Tak přátelé, je to neuvěřitelné, ale jsme tady opět. Ještě nás nezabanovali ani nic podobného. A jako každý týden i dnes máme pro vás exkluzivní hosty. Já začnu hned zleva. Publicista, grafik, programátor, spisovatel, spoluzakladatel a kurátor Alza Muzea a nejlepší lovec pohádek Michal Rybka. Ahoj Michale. Dobrý den. Vedle něj lingvista, dabingový režisér, scénárista, velkovezír a nejlepší překladatel her jako Cyberpunk, Zaklínač, Assassin's Creed nebo Skyrim, Filip Ženíšek. Ahoj, ahoj, Filipe. Díky za pozvání. A na místo činu se vrací vrchní satanáš, herní vývojář, designér, scénárista, skoro miliardář, milovník zbraní a Ondřeje Tesárka a nejlepší tvůrce mafiánských a středověkých her mezi Silicon Valley a Rychnovem nad Kněžnou Daniel Vávra. Ahoj, Dane. Dobrý večer, dobrou chuť. To bylo představení, co? Přátelé, vy se ptejte, je to hlavně o vašich dotazech. Král chatu dneska dostane tady tuto sadu amputačních nástrojů od Masoprofit, které vám uřežou naprosto vše. A k tomu ještě Diktador Platinum. Pokud nás sledujete pravidelně, tak už můžete mít sbírku Diktadorů, tak dneska do sbírky můžete dostat Diktador Platinum. Tak, ptejte se, je to o vás a já začnu asi takto. Kolik, přátelé, máte nahraných hodin v hrách? Filipe. Tisíce? Já nevím, roky asi. Jako roky reálného života? Je to možný, tak já hraju někdy od 90. roku asi. Mm-hmm. To už se asi muselo nasčítat. Michale? Já hraju od roku 1981, takže to ještě bude horší o dekádu. Vy hrajete hry, jo? Teď už ne. Od té doby, co v nich pracuju, tak už ne. A Dané, ještě jenom, aby jsme to dozpověděli, kolik ty máš, tak rámcově. Já nevím, a na Steamu možná byla nějaká statistika, ne? Protože já si myslím, že ročně, tak jako, když nepočítám to, co dělám, což to bude hodně, tak jako, teď jsem něco hrál třeba 30 hodin, dvě hry každou, to už je třeba 300-400 hodin ročně třeba, to si myslím, že je docela málo teda vlastně. Hmm. Tak Filipe, vyhráváš, ty máš několik let. Prosím, to tak proč? Jako já mám taky, že jo. Takhle, já mám vlastní počítač od roku, ty vole, až teprve třeba 88, si myslím, 87. Nebude ti vadit, když tě budu trošku korigovat. Ta otázka byla, kolik máš nahraných her, no, Michal říkal, počítač. Tak on říkal od 90, on říkal od 80, protože je Pražák, ne, není Pražák, není on je z Hradce. A už to pamatuju. Nejsem z Hradce, jsem z Ústí nad Orlicí, už jsme to řešili posledně. Jsi z Ústí, a kdo je z Hradce teda? On se vždycky tváří překvapeně. Tě, protože jsem autenticky překvapeně. Nemám paměť. No. Gratuluju. Jako, hele, Filipe, máš to máš takový to vyvážení. Pardon, to si vyřešte po podcastu. Někdo má hodně paměti a někdo dobrý procák. Já mám dobrý procák, ale věř, padnou paměť. Ty Filipe, proč už nehraješ hry od té doby, co v nich spolupracuješ? Protože na to jednak není čas a jednak mě to úplně netankuje. Rozhodně nemůžu hrát hry, co přeložím. Jo, to jako moc ne. Nejde. Pokud jsou příběhový, tak prostě já se to zkazím celý. Jako to už prostě nejde. Takový Zaklínače jsem třeba nehrál ještě ani. A to je dobrý, že jak já nemám tu paměť, já něco napíšu, za dva dny si to zahraju a vůbec nevím, o čem to bude. Koukáš. No, já koukám, tyjo, to je dobrý, tyjo. No, tak já si tu hru musím během překladu natlačit do hlavy úplně. A... Ale já si taky tak natlačím, já třeba něco čtyřikrát přepisuju, fakt jako tři dny to píšu, 20krát to po sobě čtu a za dva dny nevím, co to bylo. A říkám si, to je dobrá hláška, kdo to psal? A jako já si nedělám prdel, teda jako fakt to je smutný, je to tak. Mm-hmm. A stalo se ti někdy třeba, že jsi řekl, co to je za kravinu, kdo to psal? No a většinou to bylo od cizích lidí. Jo. Já jsem tak něco podobného čekal. Ale já teda začnu tebe, Filipe. Co dělá překladatel v dnešní době? Jako jak se ti žije, překládá v době AI? Pořád překládám, ale pořád mám práci víc než dost a ještě se necítím nahrazený. A myslím, že to nějakou chvilku ještě vydrží. A pociťuješ to nějak, protože já vím, že teď byla nějaká aféra, kdy jeden youtuber začal překládat pomocí AI spoustu jako her. Ty překlady stály za nic a spousta překladatelů si na to stěžovala. Ale já to pocítil maximálně tak, že se o tom mluví, ale že bych to moc viděl třeba u klientů, že by jako po mně chtěli dělat jenom revizi nějakého strojového překladu, to se teda nestává. Mm-hmm. Ale a používáš to ty? Ne. Ne? To bych si musel nafackovat. Proč? No, protože bych to dělal, že jo? To je tak zvyklí to práci jako poměrně, jako
Mně přijde úplně v pohodě prostě něco jako si přeložit strojově a pak to opravdu jenom opravit. Jako no někdy to záleží na tom, ale za jakým účelem ten text používáš. Ano. Jo, pokud si chceš přeložit, já nevím, návod na instantní nudle, no tak s pánem bohem, hoď si to dodeployuj. A pokud prostě to má být nějaký tvůj výstup, za který tě někdo platí, no tak proč bych to prostě dělal strojově? Hlavně umělecký překlad je pořád poměrně komplikovaný. No tak já ho tam jako, jsem takový, asi vyjde to. Ale já naprosto nespochybnuju to, že ten umělecký překlad je fakt složitý, ale takže jako překládat třeba texty hudební je prostě úplně nesmysl. To fakt jako nefunguje. Jsem teďka tady snět Poké Bowl, takže budu trošku jako tady mít různý... Děkujeme, že jsi jako o to s náma podělil. No nepodělil právě. Mám ještě rejžia tuňáka mezi zubama. Pro diváky tady kluci koukali na Dana, jak se láduje Poké Bowlem a nedal jim ani kousek rýže. A tady byl kus nějakého... Dobrý, zas do toho nezabíjejme. Dokonči prosím tě myšlenku. No ne, že, takže jako texty jsou třeba jako obtížný. Zkoušel jsem tím, když nebyly titulky k nějakému filmu, tak jsem si je s tím zkoušel vygenerovat. A jako... Dá se, ale jako ještě to není úplně cajk. Ale říká se, že strojový překlad už teďka dokáže víceméně překladat líp než špatný překladatel. Ale ještě ne líp než dobrý překladatel. A na špičkový překladatel to fakt nemá. Hele, víš co, prostě, když vezmeš jazykového kripla, jako jsem například já, tak já oceňuju možnost, že se vezmu text v nějakém jazyce, kterému nerozumím, třeba švédštinu, že? A že mi to převypráví, takže v zásadě chápu, o čem ten text byl, jako, což je obrovský bonus pro mě. Přesně, ale a to já je právě jsem... ten účel, za kterým to používáš. Že? Ale já jsem třeba mě překvapilo, že jsem si už před rokem třeba jsem dal Deeplu přeložit svůj článek, který byl jako docela samozřejmě vtipný a úžasný. A přeložil jsem ho do angličtiny a zpátky do češtiny. A fakt mě jako šokovalo, že ani po tom dvojitém jako zprasení to nebylo zprasený. Že v zásadě tam zůstaly zachovaný vtipy a vyžadalo to ode mě třeba jenom jako tři, a to bylo jako, já mám, že ty jámy mám třeba, to je pět normostran, že to je dlouhý. A fakt tam bylo jako jednotky, jako do deseti jako nějakých průserů, které byly potřeba opravit v tom obrovském norském textu. Mě to jako až překvapilo, přijde mi, že teďka se to trošku zlepšilo. Samozřejmě neumí to moc rody a takovéhle věci, že se furt plete, že jako nedokáže to udržet jako konzistenci toho textu, když se o někom mluví a tak, ale mně přijde, že to je dobrý ušetření si práce. Hele, ono to dělá pokroky, to jako jo, ale do toho překladu prostě něco do toho, když píšeš prostě třeba Kingdom Come nebo něco, nějaký ty questy tam, tak do toho dáváš něco ze sebe. Ten překlad funguje to samý. Ten překlad není jenom bezduchý překopání textu z jednoho jazyka do druhého. Do toho taky prostě něco dáš, jo. Ten překlad taky je prostě tvůrčí do určitý míry. No jako míry, jasně, to, no, to ti stroj neudělá, stroj není tvůrčí. No tak GPT-4 už se jako docela předvedla, já jsem si dělal experimenty, jsem to nechal psát pohádky a tak, pak mě to překvapilo. Určitě bych se o toho velmi rád pozastavil u jednoho tvých vytávání. Tisíc pohádek bude teďka o něco rychleji napsáno, no, ne, jako já jsem přímo jako napsal e-book, který se jmenuje Souboj vypravečů a s boží pomocí ho snad už konečně dostaneme ven, protože se ukazuje, že napsat knihu je dneska rychlejší, než vydat prostě. Ale ta pointa je v tom, že vidím limity, který to má, že umělá inteligence svázaná tak, aby se vyhejbala konfliktům, aby nepoužívala kontroverzní témata, je prostě je hodně svázaná, je to na ní strašně vidět. I ten typ psaní, že když tam máš nějaký konflikt, tak to je to, co si užiješ, že jo. Konflikt je vždycky dobrý, prostě v fantazii, prostě v pohádce vždycky. A on to jako obejde, ona se prostě těm kontroverzním tématům vyhejbá, ale přitom píše jako docela zajímavé věci, ta cenzurovaná, je konzistentní, co? To je ta cenzurovaná, já přesně nevím, jak oni to učejí, ty data, ale když do toho naleješ svý data, když tomu dáš načíst, prostě já nevím, jak se jmenuje, ten noárovej guru Chandler, Chandlera, je to ten, co psal ty detektivky noárovej. Jsi Raymond Chandler. No, to když tomu dáš podle mě načíst všechny Chandlerovky, a já nevím, jak ty data musíš jako ještě, jestli musíš nějak popisovat, co je teda co, nebo se to samo nějak chápe, ale tak si myslím, že on bude úplně bez problémů, když ho nebudeš nějak omezovat a vytrénuješ si vlastního. Musíš si to natrénovat sám, protože povalí, co budeš chtít. Jako. Protože současný model používají takzvané supervidované učení, to znamená, za prvé vybíráš dataset, tím vlastně učíš to, co vlastně má znát, a pak to supervidované učení vypadá tak, že ty prostě kontroluješ jeho výstupy a klasifikuješ je podle toho, jak odpovídá tomu, co ty chceš slyšet. Takže když chceš mít prostě nějakou neutrální inteligenci, která ti odpovídá neutrálně na dotazy, tak si naučíš jiným způsobem, ale když máš open source model, tak ho můžeš naučit sám, jak chceš.
A s tím já teda neexperimentuju, protože zase na tohle já nemám čas, jo, bych prostě. Já to jenom, my jsme AI probírali posledně, takže k tomu se pak můžeme dostat, ale já bych rád začal těma hrama, protože to si spousta lidí kvůli tomu začalo. Já začnu obecně. Jak je na tom, jaká je aktuálně situace v herním biznisu? Dobrá, špatná? Z jakého pohledu? No, ta otázka je otevřená. Chop se jí, jak uznáš, za vhodné. Ale pro mě hry pořád vycházejí a pořád ještě jsou vydavatelé, co je chtějí překládat, takže já jsem spokojený. Mm-hmm. Já si myslím, že každý si najde to, co ho baví. Já jsem docela spokojený, protože v poslední době já mám rád stavěcí věci a takové hry, divné hry. A divných her vychází zaprvé hodně a jsou docela dobrý a jsou docela velký, takže člověk užije. Mm-hmm. Teď bylo oznámených mraky věcí, že vlastně, že... Nevím, čím to je, jakože v tom, jestli to bylo nějak covidem nebo začátkem, že nebyly ty čipy, taky tak bylo málo jako konzolí, tak podle mě všichni čekali trochu, až jich bude víc s těma velkýma peckama, aby měli jako dost velkou základnu, že, kupní sílu. Teď mě přijde, že oznámili mraky her, že to je skoro jako hodně. Teda druhá věc je, že teda mně přijde většina, že je takový jako... uvědomělá komise, píše scénář, ale je tam hodně výbuchů, ale všichni jsou jinak správně vybraný, aby to bylo dostatečně jako uvědomělý celý, což mě jako vždycky strašně vytáčí, protože ty věci jsou pak strašná nuda, ale her je teďka jako fakt mraky, no, oznámených a vypadají docela dobře. Čína začala valit, že jo? Začala to válcovat už taky, jakože jednak mají podíly v kdečem, včetně tady českých firem velkých, a jednak jako opravdu začali dělat už dobrý hry, který vlastně se docela jako chytají. Takže jako to takže je... situace je dobrá. A kam si myslíte, že se to bude posouvat? Je ta jako cesta VR nebo augmentovaná realita teďka, jak vyšly brýle od Apple? Já bych si to sice přál, ale nevidím to, upřímně řečeno. Já si myslím, že AR, VR, brýle od Apple jsou takový jako poslední pokus téhleté generace VR headsetů, to chce chtít. Oni se popravdě řečeno moc nechytili. Jako čekali jsme to daleko lepší. Já jsem to nečekal daleko lepší, já jsem to čekal přesně nějak, jak to je. Od samého začátku říkám, VR je prostě malej trh pro jako malou skupinu lidí a nemá to absolutně žádnou šanci se to jako prosadit nějak. Jako sorry, jo, ty brýle stojí 80 litrů nebo kolik od Apple. A teď si jako představ, že teda máš manželku a 3 děti a oni říkají, to je bomba, koukat se na tom na filmy, to je pecka, vole. Prostě úplně máte nekonečný plátno. A já něco říkám, jasně, ty vole, tak si koupím projektor za půl míče a furt mě to vyjde levnějc, ty vole, než ty brýle. Nehledně na to, že si pak sednem na gauč a budem se u toho tlemit a povídat si a pít pití a tak. Zatímco když budem koukat na brejlích, tak budem sedět jak idioti s brejlema. Vidět na sebe teda v tom AR budem asi, ale budem vidět dementy s krabicí na hlavě, tak jim bude se drát do baterky, to je jako jasně. No tak pravda je, že ty velký zobrazovače hodně zamíchali trhem, že nikdo nečekal, že budou za prvé tak velký a za druhé tak levný. Že vlastně dneska se to vlastně může koupit prakticky každý. Já teda mám velký zobrazovač, který si prakticky, ještě jsem to nerozbal, protože dělám byt, ale já mám televizi, co bude mít 150 palců. Gratuluju. Jenom by the way, tady mají taky a dělají tam triky do filmu. Já jsem teda měl z Matiky čtverku, ale myslím si, že ten půlmilionová stěna vyjde pořád dráž, než když si to koupí celá čtyřčlená rodina. Pětičlená, já jsem říkal, to máš pravdu. Pětičlená taky, pořád jsme v toleranci. Tak jako ty nejdražší televize dneska stojí, ty nejdražší normální televize, co mají 100 palců, tak stojí prostě 200 litrů max. Takže jako plus k tomu Apple VRu budeš potřebovat určitě nějaký ještě. No, on se vlastně možná má nějaký čip, to máte nějaký čip v sobě. To je samostatný. Filipe, jak to vnímáš ty? Je to VR, je to konečná teda? Jak říkají kluci, je to poslední záchvěv pokusu, ale... nebo opravdu se to podaří jako prolomit? Nevím, jestli to je konečná, ale já tomu taky moc nevěřím. Já si pamatuju ještě v 90. nebo na přelomu tisíciletí v herních časopisech byly už tehdy reklamy na prostě VR helmy, že jo? A už tehdy se říkalo, jaká to bude bomba. Nakonec, kde to je, jo? Vůbec nic z toho se nestalo.
A... No a čím to je, ale jako, protože já si to pamatuju jako kluk, já jsem měl ještě knížku tištěnou, kde byly počítačové hry, jak jako vypadají a to. A tam už tehdy byly ty brýle a já jsem se těšil, až budu velký. Zrovna ta druhá generace, tam je úplně jasný, proč to skončilo. Největší zástupce byl Ford FX1 z roku 1995. To jsou brýle, které vyšly těsně před 3D akcelerací. Byly postaveny na takových principech, že se to nedalo civilizovaně skonvertovat na 3D akceleraci. A v okamžiku, kdy se byly 3D akcelerované hry, tak stejně si urendroval prostě jenom jeden výhled. No, ale hlavně si měl dva takovýhle displeje, vole, koukal se de facto, jak to je. To taky je taková laciná, jako laserová operace očí. Ale před pár lety taky přišla zase nějaká, myslím, nová generace. Lidi to zkoušeli a zjišťovali, že spoustě lidem je z toho vlastně docela blbě, že se jim jako motá hlava už jenom po pár minutách. Jo. Doktoři prostě, optici, ty varovali před tím, že tohle by se mělo používat víc než pár minut, ale ty hardcore hráči jsou zvyklí prostě hrát třeba pár hodin v kuse. Jo. To prostě není pro ně, tohle se nemůže hele, já mám stát doma, jako nějakým průsečíkem té herní komunity. Jo. Nevěřím tomu, že to bude mít úspěch. A takhle, jo, jako jedna věc. Já jsem do VR firmy, co dělá VR-ko, investoval, jo? Takže, ale co to dělá pro armádu, pro piloty? Takže to je jako úplně jiná, jako. Jako můžeš si to používat na hry v zásadě taky, jako je to trošku dražší, ale takže jako já neříkám, že VR jako pičuna, já jsem do toho dal jako docela dost prachu. Ale to uplatnění, mám doma brejle docela drahý, ne žádnej prostě Oculus a nic, mám Pimax, což je úchylná firma nějaká, ty jsi tajvanská nebo čínská, nevím, ale a prostě ty dělají fakt jako top brejle. Hnedka po té české firmě, co dělá pro tu armádu. A nepoužívám to. Protože prostě to má 4K displej snad, jakož má obrovský rozlišení, mnohem větší, než mají ty komerční věci prostě od Facebooku a tak. Má to obrovský prostě field of view, takže opravdu jako nemáš žádný, že dvěma dírama se koukáš. Opravdu to má parádní jako field of view, ale prostě zapnout to je oser. Jo, prostě vůbec jenom si to jako na sebe naštelovat, všechno to skalibrovat a prostě natahat si ty dráty, abys nic na stole neschodil a tak, to je prostě oser. Druhá věc je, že ty joysticky se vybíjejí, pak jako ten obraz je furt horší, i když teď mají nějakou novou verzi, kde se tváří, že to bude strašně top, ale já mám prostě super monitor, obrovský, který má perfektní barvy a dokonalou černou, ty vole. Tohle si nasadím na hlavu a je to o 50% horší. Prostě jako úplně to prostě vyblitý proti tomu. A toto má dobrý displej, to má lepší displej, než mají ty Oculusy. Jo. Takže prostě můj monitor, který stál jako míň než ta VR helma, je vlastně lepší. A vzhledem k tomu, že ho mám takhle ten panoramatický, tak vlastně se rozhlížím jako virtuální realitě taky. Jo. Zase, jako je dobře, to... takže tady panuje teda shoda, že VR to není. Tak jenom, abychom dokončili to téma, co je teda, jako jak budou ty hry vypadat za 20 let? Já bych teda ještě dodal jednu takovou drobnost, která je také docela důležitá, že vlastně v okamžiku, kdy se objevilo VR a stereoskopická televize, tak se ukázalo, že zhruba polovina populace nevidí dobře, nevidí stereoskopicky dobře. Já vůbec. Astigmatismus, asymetrickou krátkozrakost, když si nasadím brejle, tak jenom je naštelovat, abych jakž takž viděl stereo, je problém. Nemůžeš mít prostě tupozrakost, nemůžeš mít nějaký jiný problém a polovina populace ten problém má. Vojákům to funguje, protože pro ty letce vybírají jenom lidi se špičkovým zrakem, proto jim to nevadí. Proto já třeba stereoskopické vidění prostě nemám, já nevidím stereoskopicky, nula prostě. Já tak zavřu oko a vidím tě furt stejně. Já zavřu druhý, jenom jak přeblikneš a vidím tě kousek vedle, ale... A tohle panečku. Potenciálně může být problém, protože pokud polovina populace má skutečně problém se stereoskopií tohoto typu, tak to nevyřešíme nikdy, že jo? To bys musel přešít ty lidi. Ne, vyřeší to prostě mozkové implantáty, které budou do 7 let. Do 7 let, jo. Tak jo, tak si přátelé uložte tady ten dnešní podcast. Říkají to lidi, co to dělají a který se trefovali do posud. Hele, já jako budoucnost her je úplně někde jinde, teďka aktuální, v těch AIčkách. Já mám teďka na testování neveřejnou jako betu, není to ale tajný, jako oni to zveřejnili, že to mají, jsou to nějaké videa, ale mám betu, kde borci prostě doma chodíš po hře, 3D prostě v Unrealu udělaný nějaká prostě ulice. Co to je, GTA 6? Ne, a bavíš se tam s borcema, jakože tam prostě přijde týpe, chodí tam lidi a ty přijdeš a do mikrofonu řekneš, ty vole, čau, co se tady stalo? A Boris ti řekne, no já jsem šel na hru, a je to prostě komplet AIčko, jakože je to chat GPT v zásadě, ale s hlasem, že to mají rovnou mají udělaný generátor prostě hlasu, docela, jako zní to furt jak recitace počasí, ale prostě mluví se to a můžeš se zeptat, jaký jsou tvý oblíbený kapely. A ono, a je to docela dobře udělaný, že to prostě regulárně
co tě potom, vole, já tě nemůžu říkat, jaký jsou mi oblíbené kapely a když do něj chvíli prudíš. Geniální, to je geniální, protože až zakážou prostě umělou inteligenci pro dětskám, že aby to na ně neřešilo úkoly, tak se děti prostě zapojí do hry, přijdou k prvnímu týpkovi na rohu a on nechceš drogy. A ne, já tady mám takový úkol, jako Pythagorovu větu. Nechceš drogy, to je. No, 20 kámo, jako. To bude dobrý, ne, jako, nechceš drogy? Ne, ale poraď mi tady s aritmetikou. Ale tak ne, já se o tohle fakt jako intenzivně zajímám už jako delší dobu, ještě dřív, než to bylo cool. Protože prostě samozřejmě pro open world hry je to úplně geniální, protože ty tam musíš teďka psát mraky sraček, který jako jsou strašná nuda psát a vlastně stejně jich nikdy napíšeš dost, většinou to je prostě jako, že čau, to je dneska hezký, vole, jo, nazdar, to je ale paráda a tím to jako hasne, ale takových věcí musíš napsat 50 000 vět a výsledek je, že tam máš tohleto v zásadě, musíš to pak jako 8 měsíců dabovat a je to úplně příšerný, je to prostě strašný to dělat. A když to nahradíš tím majíčkem, tak to je úplně prostě pecka. A jako opravdu, já jsem z toho dema zklamaný, že on je docela blbě udělaný, takže jako to vlastně nebyla moc zábava. A plus to měl i zatím furt jako takovou jako relativně velkou chybovost, že jsem mu tomu něco řekl a ono to nevědělo, co to říkám. A samozřejmě máš tam ten problém, že hry jsou udělaný, což, to je další důvod, proč veškerý jakoby ty pohybový ovladače a různý, podle mě i to AR, že budeš to ovládat rukama, je prostě odsouzený k zániku, i když ten Apple to prima udělaný nějak trošku, že už nemusíš těma rukama hejbat tolik. Ale cokoliv, takový to jakože, někde, vole, Minority Report, musím ale takhle, že? Přesouváš, vole, nějaký kokotiny, je úplná píčovina, protože z toho budou po 10 minutách bolet ruce jako svině. Prostě tam jíš i takhle máš položenou ruku a děláš takhle, vole, centimetr doleva, centimetr doprava. Proto to ty lidi vymysleli, aby to mohli dělat celý den, zatímco prostě máchat rukama v prostoru je úplná debilita, jo? Prostě proto nefungujou, i proto ty VR hry jsou vlastně na hovno, protože nemůžeš se u toho moc dobře pohybovat ve většině hrách a zároveň, i kdybys mohl, tak to bude za hodinu a půl úplně grogy. Prostě je to, jak kdybys hrál paintball, že jo, nebo něco, a to prostě nemůže hrát každý den 8 hodin, prostě jsi to úplně vyflusanej potom. Takže proto je prostě klasický ovladač furt king, že jo. Ale to jsou realistický hry jako Gettysburg, jako že trvalo by 3 hodiny dojít na ten druhý kopec, no, úplně vyřízený. Pak někdo odpráskne a znova. Pak někdo odpráskne, jako prostě, absolutní realismus. Jako prostě, no, takže to je prostě fakt jako, to je ten hlavní důvod, proč to nefunguje, protože hry jsou udělané, aby ti zjednodušili nějaký zážitek a umožnili ti to zažít jako s nejmenším úsilím. A i to AIčko je vlastně problém, protože dneska prostě přijdeš k panákovi a tam máš se seznam věcí, na které se můžeš zeptat, je ti jasný, že to jsou ty věci, které jsou podstatné. Jenže když tam ten seznam nebudeš, někdo ti prostě řekne, běž za frantou a něco od něj zjistí, ty to samozřejmě za 10 minut zapomeneš na to, že si uložíš pozici, když druhý den, ježiš, to jsem vlastně měl potom frantou chtít. A teď to z toho franty, protože většina lidí je taky jako blbá docela, tak to z toho franty jako vydolovat, že jo, prostě jako, že vůbec jako bude jako průser. Takže ani tohle není úplně 100% cesta, ale je to paráda na to, že můžeš přijít do vesnice, říct borcovi, hele, jak se dostanu ke kostelu a on to jako bude vědět, řekne ti to a máš prostě pocit, že ten svět funguje, že jsi v reálném světě a nejsou tam jenom panáci, kteří stojí, umějí 3 věty a to je všechno. Bude to prostě živý. Ale já vím, jaký to má omezení, zatím pořád, tak kromě toho, že to borci mají furt jako online, to znamená, že to nedělá tvůj komp, ale někde se to posílá někam a tam ti to někdo spočítá a pošle ti zpátky tu odpověď, tak, což je poměrně zásadní problém, protože to jako musíš mít trafik. A dneska můžeš mít dobře natrénovaný model. Jako, jako jo, ale ono to telefon. Generování té řeči jako je docela náročný. Víš, jakože to AIčko četovací možná zase tak úplně ne, ale to generování té řeči je strašně náročný. Ale to je jedno, to prostě půjde, jo? To je otázka času jenom, ale nemá tu paměť. To znamená, ty bys v tom světě prostě řekneš, hele, Franta, o tobě, jako zeptáš se, jaký máš tak k Frantovi? A on řekne, Franta je svině, krade tady. A to je něco, co ho my naučíme, jako ty vývojáři. No, že ty pojedeš za Franto a řekneš, hele, Lojza tě pomlouvá. Ale ten Lojza to v tu chvíli, když ti to řekne, zapomněl. A ten Franta vlastně taky. A nebude z toho žádná interakce. A ty najednou zjistíš, že ten svět nefunguje zase. A to AIčko teďka ve stavu, kde ten běžný rozhovor, když ty po něm něco chceš vědět, tak je super, už vlastně docela. Ale ta komplexní jako kontext věci, které tím můžeš rozhejbat, jsou úplně na hovno.
Tak počkej, tak jak je to? Bude v ratajích AI ale, nebo ale nebude? Je to tak, že si myslím, že během roku dvou... To nebude problém. To bude. Vzhledem k tomu, že jeden diskuzní kontext má dneska zhruba 20 000 znaků a funguje docela dobře, tak 20 000 znaků na postavu jako její lokální paměť, prostě tam spíš potřebuješ vytvářet konzistenci mezi nima navzájem. No ty interakce mezi těma postavama a interakce mezi interakcema hráče, protože ty jako hráče co děláš a furt se tím mění situace, že jo? Ty prostě plníš questy a s každým splněným questem se změní nějak situace. Takže to AIčko musí být schopně to reagovat a to už je prostě vlastně skoro stejně složitý to udělat a to je přesně ono, že lidi se bojí, že to jsme lidem práci, ale teď to probíhá tak, oni mají normálně tool, ten je online dostupný, se může každý vyzkoušet zadara, kde prostě si vytvoříš postavu. A fakt tam napíšeš, ty seš prostě alkoholik, 15-letý, co prostě má rád plišáky a rád jezdíš prostě ve svým lambu do Luna Parku a nemáš rád prostě zdrzavý lidi, prostě nebo něco takového. Teď mu tam nastavíš nějaký nálady, jak jako agresivní a asertivní a nevím co. Pak mu dáš, ještě mu můžeš dát třeba nějaký referenční dialogy, jak chceš, aby jako jakým stylem mluvil. Můžeš normálně to propojit na Wikipedii, že když to je existující osoba nebo jako nějaká historická osoba, tak tomu dáš normálně prostě jako vlastně knowledge o té osobě. A ty vole, já tam zkoušel dávat postavy z KCDčka, ten jako jejich profil, co máme vytvořený pro ně, normálně jsem tam zadal a pak jsem se bavil s ptáčkem a ono to fakt dávalo jako dobrý hlášky. Jakože, a fakt jako bylo ještě úžasný, jak to umělo bullshitovat, jo? Že jsem mu prostě řekl, hej, pojedeme spolu na Kokořín a on jako pochopil z toho kontextu, že pojedeme na Hrad. Já říkal, jo, to je super Hrad, protože neměl ánunku, co to je nějaký Kokořín, ale dokázal bullshitovat jako takový ty lháři klasický, který ti říkají, jo, ty máš Lambo, já jsem měl taky Lambo, to je bezvadný, jsem jezdil, bal jsem na to báby, nikdy žádný Lambo neměl, že prostě takhle to dokáže teďka bullshit. Já jsem to koukal, říkám, ty krávo, to je fakt jako pecka. Takže uspokojícím způsobem blafovali ty postavy. To jako, napsal hele, někdo dobrý. Jako... Tak jsem se chtěl zeptat, takže chceš říct, že v Kingdom Come budou konečně dobré dialogy? To nechci říct, protože říkáme, nechceš říct, otázka, že tam budou konečně dobrý dialogy. To je otázka tak ještě podle mě dvou let. Prostě vím, v jakým je to teďka stádiu, protože to mám jako to demo těch borců, co to dělají, to mám. Vím, jakým je to stádiu, bavil jsem se s nimi, takže vím, jaký to má omezení. Ty omezení jsou fakt jako zatím docela, pro mý použití jsou fakt jako docela zásadní pořád, ale jako borci to je rok. No, takže za dva roky to bude turbo dobrý prostě. No já jsem byl z ty věci v šoku, protože když jsem s tím začal experimentovat poprvé, tak jsem čekal, že to bude použitelný v angličtině, ale to, že jsem se s tím schopný bavit česky, že mi to schopný psát jako český příběh, který vypadá jako docela dobře, obsahuje minimum chyb a má to hlavu a patu, mě vážně šokovalo. A víš, co je nejlepší, že oni nevědí, proč to umí česky. To normálně někde přiznali v Google, říkali, my jsme to učili anglicky, a najednou jsme zjistili, že to umí i jiný jazyky. No v okamžiku do toho nasypeš. A my jsme to jiný jazyky naučili a ono se to naučí. Takhle to začíná. Ale to, čemu se říká intuitivní učení, že jo? Ty máš takový to školomecký, který mi nikdy nešlo, že ti začnou vysvětlovat pravidla, jak máš sestavit větu a já jsem absolutně netušil, jak se tam sestavit větu. A nebo prostě si louskáš ten text a začneš to sestavovat přirozeně, že jo? To je vlastně učení pozorováním. Ještě mě teďka dostalo teda, což je, a to je taky jako hra. To ukazoval nějaký borec, že to testovali jako, a přitom zjistili, což já nevím, jestli se tady bavili o AIčku, nebo o čem se bavili, jestli to třeba někdo neříkal tady, ale zjistili, že to umí dělat dlouhodobý plány a tají je to před těma lidma. Takže oni jako fakt nevědí, jako jestli to nedělá, že je to hloupější, než to je. Oni to fakt nevědí. A zjistili tají, to, jako prostě on neříká úplně všechno. Že? Ne, ale prostě. Že on má, ne, ale že on má fakt jako, a to je ten příklad, co řeknu. Takže oni udělali takový bludiště, to byla hra, prostě 3D hra s panáčkama, měli animace, ty vole, prostě bludiště, tam byl nějaký pár překážek a hráli tam borci na babu, nebo na schovku. Takže prostě dva panáci hledali a dva panáci se schovávali, mohli přitom samozřejmě běhat a něco, prostě schovka. No a ty vole, borci si to vždycky byli dva, se schovávali a dva hledali. A ty borci, že jo, tam na začátku stáli, ty dva si to proběhli, aby věděli, kam se mají skovat. Pak se někam skovali. A ty tam pak běhali a hledali, a oni před nimi utíkali a fakt vždycky je našli. Pak jim tam ale dali nějaký krabice, ty vole, že se můžou jako z těch krabic vyrobit nějaký jako baráček a do něj se skovat. Tak první, co borci udělali, že proběhli to bludiště, zjistili, kde jsou dveře, nastrkali ty krabice do těch dveří a ty krabice drželi, aby ty druhý borci nemohli otlačit. To nikdo neučil. Oni ani nevěděli koncept jako
blokace dveří krabicema, pravděpodobně. Prostě, a tady bych mimochodem dodal, že to už je poměrně starý experiment. Tohle ne, je tohle tak je nový. 4 roky dozadu. Ne, tohle je nový. Tohle to teďka Boris měl, že to je novinka a že na tom právě... A teď jako no, to, ale... To, kecá, to je jenom... No počkej, ale tak třeba to je něco podobného. Ale... Dostaneš se k tomu přeskakování, se naučili přeskakovat. Jednak, no a tak jo, tak jo. Ale tak to není, to nemůžete, protože to ještě nebylo příštím rokem. Bylo, bylo. Neuronový sítě se schomuje od 60. A je to týden starý video, kde to Borec jako říkal, že... To... Nebo máš stroj času. Nemám stroj času. Ale každopádně to, že jo, následně teda, si ty krabice, oni tam měli různý překážky, co třeba nakloní a oni se skovali za zdí, zablokovali ty dveře, ale borci si natlačili krabice ke zdi a přeskákali dovnitř. A načež zjistili úplně další ultimátní věc, že tam byl glitch, regulární prostě bug ve hře, že když ten borec vyskočil na tu krabici, tak jak po ní jako chodil, tak ta krabice byla prostě blbě naprogramovaná a on vlastně chodil a ta krabice jezdila pod ním, takže on jakoby bruslil nebo skejtoval na krabici v zásadě. No a on takhle byl schopný doskejtovat kamkoliv, přičemž na závěr vyskočil z té mapy. Jako někam prostě do prostoru, ty vole. A borci říkali, no jo, ale za A jsme nic z toho neučili a za B... Oni byli schopní koordinovaně ty dva vytvářet plán na ty druhý dva. A my jsme to neučili. A on říkal, a teď jako to ajíčko. On říká autonomní klidně... učení, kde se učí sami. No. A oni říkali, teď je jako fakt možný. A obávají se toho, že to ajíčko, oni ho jako pustěj, dostane nějaký úkol a ono si vyhodnotí, že pro splnění toho úkolu bude lepší, když bude toho operátora bullshitovat. Přece, ale jak to je? Přece si Hellboy slyšel tu historii nebo... o tom, jak dělali vojenskou simulaci s raketama, který operátor mohl zastavit během letu a systém přišel na to, že pokud zabije operátora, tak bude moct zasáhnout všechny cíle. Načiž to americká armáda popřela, že by ten pokus dělala, takže ho zřejmě dělala. Ale to je jako logický, že tomu se říká maximalizace cíle a tam jako ti to může najít jako hodně neortodoxní řešení. Ale abych to jako dokončil vlastně myšlenku, tak pointa je, že takovýhle můžeš mít panáky ve hrách. Mm-hmm. Až na to, nebo Ubisoft třeba udělal, že má úplně udělal dokonalý animační systém, kdy opravdu vzali panáka, který neuměl chodit a ukázali mu jinýho panáka, který jako chodí. To byla prostě nakapčerovaná animace. A teď to ajíčko dostalo za úkol to napodobit. A samozřejmě to bylo, když učí se dítě chodit. Udělalo to krok a hodilo to kobru, že složilo se to jak pytel prostě brambor. A po 20 tisících pokusech, a což bylo asi jako 2 dny čistého času, to tam furt běželo, tak panák nejenom, že uměl chodit jako ten druhý panák, ale měl totálně udělanou inverzní kinematiku, takže prostě mohl do něj strkat a on balancoval, skákal, ty vole, zakopával, všechno dělal sám od sebe, to úplně boží, ty vole. Jediný důvod, proč to není a dlouho ještě nebude, je, že sekunda má 1000 milisekund. To je výpočetní čas, který máš k dispozici. A každý úkon, co ty jako v té hře děláš, jako programuješ, jako něco spustíš, aby se tam něco v té hře dělo, tak ti prostě žele milisekundy. No a ty potřebuješ, když tam máš 20 panáků a mají se hejbat a mít nějaký ajíčko, ty potřebuješ, aby to každý to ajíčko mělo prostě, já nevím, 6 milisekund. Jo, aby prostě dohromady těch 20 panáků mělo naštěstí, nějaký rozumný číslo a zbyl ti výpočetní čas na to další. Naštěstí jsme už v bodu, kde můžeš mít procesor se 128 jádry no, a jako staví se TPU jednotky, ty konzole to furt ještě nemají, počítat snadno matice, že to maticový akcelerátor je právě na ty výpočet, takže si myslím, že tak 2-3 roky. No, další generace konzolí nebo něco, no. No, ale každopádně tenhle ten panák jeden zabíral 200 milisekund. To znamená, že to byl už on sám byl neakceptovatelný pro normální hardware, natož, abys jich tam měl 20, což je prostě standardní množství panáků, který dneska ve většině jako her ti tam jako běhá po obrazovce. Takže to je prostě nepoužitelný, ale ta technologie už existuje a jenom o tom, že se buď to brutálně zefektivní, anebo se zrychlí hardware. A hardware se furt zrychluje exponenciálně, takže jako pár let a bude to prostě. Tady bych ještě poznamenal, že jedna z věcí, která vám to brutálně zrychlí, je něco, čemu se říká in-memory compute, kdy vlastně máš paměť, která je sama schopná provádět jednoduché matematické operace. A typicky ty lidé umělé inteligence jsou naučený, to jsou jenom hodnoty nějaký váhy uložených v paměti a na nich neustále děláš dokola a dokola výpočty. A právě tenhle ten nový typ paměti to dokáže ohromně zrychlit, protože ani ty data nemusíš nikam kopírovat. Prostě se jenom sedí v paměti a vždycky tomu řekneš prostě vynásled to tímhle a už sbíráš výsledky. Ale všechno to teda závisí na hardwareu, protože prostě tyhle ty konzole tady s námi ještě nějakou dobu budou.
A kdybych to měl, já jsem si vždycky odhadoval, jako jak budou výkonný další konzole podle ceny hardwareu. To je jednoduchý, prostě ty víš, co v té konzoli je. A víš, že prostě ty věci se furt zlevňujou samozřejmě, a, nebo takhle, respektive zvyšuje se jim výkon při zachování ceny v zásadě. A takže víš, že ta konzole nemůže stát více, jak prostě, já nevím, $500. A víš, co jsi schopný koupit za hardware za $500. To jsem jako si, když byla tady ta generace, tak já jsem fakt dopředu relativně přesně odhad, co tam bude za paměť a jaký tam bude hard disk, protože prostě jsem si vzal nejlepší věci, které dohromady jsou $500. A fakt jsem si našel teda balk ceny, jakože kupuješ 1 000 000 procesorů, tak kolik ti ten jeden vyjde, jo? Ne, že jako jsem se koukal na Alzu. Jako prostě kolik teda Microsoft musí zacálovat. A fakt jsem zjistil, ty vole, budou mít málo paměti, protože paměti kvůli nějakým těm požárům na Tajvanu prostě jsou drahý jak prase. Takže ta evoluce byla vždycky, to bylo 8 mega, 32 mega, 128 mega, a giga, jo? A takhle to jako stoupalo. A najednou mezi předchozí generací konzolí to je 4 giga, a pak bylo 8 giga a teď je 16 giga. Jo, že se to neštyřnásobilo, jenom zdvounásobilo sotva. Jo, prostě. Což je divný, protože ta paměť je vlastně teďka už skoro jako velmi důležitý jako aspekt toho, aby ta hra mohla být dobrá. Tak já vám do toku myšlenek skočím, protože přátelé, vy se ptejte, dneska Král Chatu dostane tady ty sadu amputačních nástrojů a k tomu ještě Diktador Platinum. A já to posunu tady totiž v Česku. Vznikla taková záležitost, já nevím, jestli jste si toho všimli. A Filipe, ono k této záležitosti ještě nedávno vznikl dubbing. Slyšel jsi ho? Slyšel jsem nějakou ukázku malou krátkou. Já jsem se chtěl zeptat na tvůj odborný názor, protože to dělal shodou okolností náš střihač, tento režíroval. Říkám, slyšel jsem krátkou ukázku, viděl jsem ty zprávy, když se to oznámilo. Přišlo mi jako, vím, že tam byl nějak snad ještě Přeučil a Gelnar a podobný, že tam prostě přizali pár jako profi herců. A pak tam byl nějaký pan Vávra. To jsem slyšel taky, ale nevím, jestli jsi profi herec vyloženě už. Teď už jo. Jo, tak jestli jsi za to dostal zaplaceno, tak jsi profi herec. To je pravda, že jsem za to platil teda. Tak v tom případě nejsi profi herec. On si mohl ale zadabovat. Ne. Mně přišlo mi to jako zajímavý krok dát tam ty profíky. Asi bych se toho bál, protože když to dabovali, řekněme, lidi z komunity, jasně, že nemají takovou. Ta dabovali fakt jako většinu herci, akorát třeba nějaký jako amatérský, jako divadelní amatérský herci, tak tam nebylo, jako že by to dabovali. Jako ale hráli to špičkový herci, tam jako nějaký Kubelík tam daboval, nějaký jako nějaký štěk tam měl. Já ti dám štěk. Dali nějaký bezvýznamnou roli, kterou neudělá v ostudu. Se jmenuje ten Sázavský, no, ten mních, no to je jedno, toho Koniáš. Hele, říkám, neposlouchal jsem ten dubbing vyloženě. Takže ti jako hele, je tam vidět, neřeknu vyložený názor. Lidem se to fakt jako líbí, což mě jako překvapilo, až jak moc pozitivní ty reakce jsou. Zdravíme, Artur. Je to trošku jako rozkolísaný samozřejmě z podstaty věci, jo? Že to stálo prostě úplně zlomek toho, co by to stálo profi, nebo zlomek. Jo? Jako třeba asi zlomek, no. Čtvrtinu. Jo? Jakože, to jako nebylo to zadarmo, ono to jako stálo něco. To stálo jako přes mega nebo něco takového. Ale normálně by to stálo jako, já nevím, 8 mega třeba, jo? 5 mega. Neřekl bych. Hele, to má strašně, to je fakt jako. Ale já jsem to počítal, hele. Hele, jako fakt ne. No, my jsme měli fakt odhady, já vím. Já vím, já jsem jeden ten odhad dělal. No, jako a nevyšlo mi to na 8 mega. Na kolik ti to vyšlo? No, některým, jo. To si můžu říkat, že jo. Některým vyšlo a některým, jako řekl bych, že prostě taková reálná cena jako profi, nekamarádská by byla fakt jako v řádech jako třeba 5 000 000. A hlavně to brutální množství času. Těch 4 asi, dejme tomu. No. A brutální jako často je hlavně. A aby oni to stihli, tak samozřejmě prostě jako dělali to dlouho, dělali to za prostě poměrně jako spartánských podmínek. Takže to nebylo ani tak podle mě o tom, že ty herci byl blbí, ale že prostě to jako se jelo ve zrychleném režimu. A hlavně tam je taky strašně důležitý obsadit ty lidi jako správně. Že? A tam to je největší kámen úrazu, že vlastně když máš jako nějaký půl herců, ne který bys chtěl, ale který chtějí, tak je to jako, a to je bez urážky k komukoli, jo, prostě. Zdravíme, tak prostě pana Přeučila. Někde opravdu máš, jako se někdo na tu roli nehodí, ne že špatný herec, ale se nehodí na tu roli. Třeba. Bych se vám asi nejvíc, jako, že to bude trochu nekonzistentní, no. Myslím, že to bylo asi největší úskalí, co bych tam když čekal. Když to posuneme o krok zpátky na tu hru, kdybys na to měl psát recenzi, jak bys to recenzoval? Tu hru? Mm-hmm. Proč se ptáš mě, já nepíšu recenze. No tak představme si, že bys psal recenzi. Já se tak budu ptát všech.
Ale protože se mě protože prostě, ty se tady běžně se tady nedostaneš ke stolu. Ty chceš, aby nás Hellboy odvedl za budu a tam nás zakopal. Ne, minule jsem se ptal na Mafii, teďka se ptám na Kingdom Come. Až tady budete po třetí, tak nevím, na co se budu ptát. Takže se mě vyloženě ptáš, jako recenzi. Jsi to nehrál, ne, to v pohodě. Já jsem to nehrál. Ale já to, jakhle, ne po tom, co to vyšlo. Já to hrál jenom předtím. Jo, a předtím? Předtím to byla nějaká šílená beta, to bylo pochopitelně strašně nehotový, že jo? Já to hrál před nějakým naším setkáním, co jsme měli mít v Kolíně nad Rýnem na Gamescomu, ale to bylo fakt jenom nějaká na beta na vyzkoušení. Hele, okay. A teďka je problém vůbec takovýhle hry hrát pro mě, protože myslím, že by to na mě bylo moc dlouhý. A já nikdy dopředu nevím, kolik budu mít volného času. A hrozně nerad opouštím rozehraný hry, protože pak se k tím nechci vracet. Takže proto taky hraju míň. To mám sice jako spoustu her, co bych si rád zahrál, ale ty velký prostě vynechávám. Mm-hmm. Jo, takže když už tak něco malýho nebo nezávislýho. Takže příště to, jako to má dát napsat kratší, jo? Ajíčko. Jako, tak buď to napíš rovno to ajíčko a pak už to i přeloží no, tak, to ajíčko, takže já si tak klidně budu moc zahrát, že jo? To, ne? Ajíčko to napíše a ty to schrábneš honoráře. Ale no. Tak fakt je, že v prvním Kingdom Come, jako tam si myslím, že bylo fakt hodně, hodně textu. Mm-hmm. Já nevím kolik, ale je tam prostě ani 100 hodin dabingu. Michale, ty jsi v tom už trošku zběhlejší, takže jaká by byla recenze na Kingdom Come? Já bych tomu dal asi taky 8, no, prostě podobně jako Mafie, já nevím, jestli Hellboy to hodnocení rozčilí, ale já jsem se tam užíval primárně ježdění po té krajině, já se přiznám, že hry nehraju úplně obvyklým způsobem, že prostě mě na tom jako nebaví jít po příběhu a mordovat se tam s někým kudlou. Jako. Mě opravdu jako bavilo to, že jsem viděl tu nádhernou přírodu a říkal jsem si, ty, o to opravdu vypadá tak, jak si představu středověk. Jako. To je opravdu zajímavý. Ale hele, a byli jste na těch pěkná, lokacích teda, třeba potom se podívat? Na některých. Ony totiž některé vypadají úplně jako jedna ku jedný. Jo, jako já tam byl, já jsem totiž z toho kraje, takže... Jo. OK, takže 8. Dane, kolik ty bys tomu dal, kdybys to recenzoval? Za mladých prostě let, kdy jsi byl ostrej ještě, kluk. Ti poradím, řekni, že jsi to nehrál. A já jsem to nedohrál, tyve. Víš, jak to nevíš, jak to dopadne, jo? Teď jsem se chtěl podívat nějaký dialog na konci a zjistil jsem, že jsem tak jako ve 3, no ve 4/5, tyve, a že jsem nedohrál konec, jako mimo práci. Hele, nevím, no já jako... Tohle je strašně těžký, že spousta lidí to má jakože takovou kultovní věc a neporovnává to jako nějakýma úplně objektivníma hodnotama, protože prostě to má něco, co nikdo jiný nemá. Takže pro ně je to prostě 10 z 10. A ve výsledku možná já bych to, kdybych to jako fakt nehrál, tak bych jako byl jeden z nich, protože jsem si to fakt udělal pro sebe, že jo. Takže prostě ta hra je opravdu to, co jsem já chtěl, aby bylo. Takže logicky, kdyby mě to někdo něco takového udělal, tak by mě to asi sedlo hodně a byl bych z toho taky jako hyper nadšenej. Samozřejmě já tam jako tvůrce vidím jako veškeré chyby mnohem víc, než tam vidí jako lidi zvenku. To si furt všichni myslí, že ne, ale jako je to přesně obrátně. Prostě to profesionální deformace v tomhle je úplně jako brutální, že já opravdu jedu a sehre mě tam furt něco, tam na něco koukám a normální člověk to mi je, to je krása, a já úplně, ty vole, podívej tamhle, tam to, jak to prolejzá, tamhle, co bliklo, tadyhle, vole, tohle malý rozlišení, a tamhle, vole, jsme to, jak to, že tam tohle, a teď jako ještě zjišťuju na tom, když to teďka hraju, že jak jsme jako nestíhali, nebo jak jsem měl prostě starosti s jako věcma, který jsem považoval za důležitý, tak mě strašně moc věcí bylo úplně jedno, jakože někdo nějak udělal, já jsem řekl jako dobrý. A když se na to podívám, říkám, jak jsem to nemohl schválit. Třeba, co to je? Jak to, že jsem to neřešil? Tyva, prostě, a v tom prostě byly jiné věci k řešení, takže prostě to úplně šlo mimo mě třeba. Ale, takže tam mraky věcí, které mě takhle irituje. Ale jako... Takže se zdá, že kromě toho, že existuje maximum štěstí, existuje i maximum hněvu a když ho rozkládáš mezi příliš mnoho těžkých úkolů, tak prostě se někomu ten hněv vyhne. No, takže jako hypoteticky, kdyby byl jako novinář a měl to posoudit nějak, jako, že to není nějaký můj vysněný titul, tak ho bych tomu 8 asi dal. Kdybych byl jako nadšenec do středověku, což vlastně jako jsem, tak bych tomu dal možná víc. No. Okay. Já jsem tady totiž chtěl projít vedle toho pár her, co byste k ním jako řekli za vás, jestli jste je hráli nebo ne, protože to fanoušci by jako neodpustili. Tak třeba Skyrim. Počkej. Jsi tak jako úplně to... Skyrim... Myslím, že to byl
asi ten první jako fakt největší projekt, co jsem dělal. To byl nějaký rok 2011, že jo? On už měl sám o sobě přes milion slov. Není to 2.9? To je 2.9? No. 2.11. 11.11.2011. To jsme začali dělat KCDčko. No, a tam bylo ale hodně dialogů, co? Tam bylo hodně dialogů, no. Navíc to bylo blbý, ale že... Ale blbejch. Že... Jako není autorovný překlad. Ne, já, ne, počkej, já jsem tehdy ještě nebyl překladatel. Počkej, Skyrim má český překlad. Skyrim má český překlad. Akorát, že jak potom vydali ty rozšířené edice na Steamu a podobně, tak tam ten český překlad už nedali. Ale ta původní měla český překlad. Já jsem tehdy nebyl ještě překladatel, to jsem byl v podstatě manažer testů a tak. Jo, takže mým úkolem bylo, když to přeložila jako armáda všech jiných překladatelů, protože na to fakt musel dělat tehdy úplně každý, kdo mohl, tak bylo vzít si armádu hráčů a hledat tam prostě chyby v tom překladu, protože my to překládáme naslepo, my nemáme tu hru k dispozici, když překládáme, protože ještě není hotová, není hratelná a navíc by stejně nemělo smysl posílat tam takhle velký projekt. Jo. A tam to taky bylo blbý, že člověk si mohl zvolit pohlaví hlavní postavy, akorát, že ty vývojáři tam neudělali žádnou možnost, jak to reflektovat pro jazyky, který používají rody. Jo, takže to všechno muselo být přeložené. Byl tam intersex? Onikání. Ne, onikání, muselo to být genderově neutrální prostě. Jo, čili tam tehdy ještě jsme nevymýšleli jako nějaký jako takový ten newspeak, jako jak je dneska, jo, takový ten progresivní a korektní, a co já vím. Jo. Tenky, říkám, tehdy se to tady ještě vlastně řešilo, takže my to jenom psali, my to jenom opisovali gramaticky tak, aby jsme nemuseli použít žádný slovo. A to jde. Blbě, ale jde. Blbě. Jo, proto taky... No já to vím, jako, že jsem to někde možná, ale... Hele, proto, říkám, byl to jako dlouhý proces, proto taky během toho testu, který jsme měli, tak jsem tam udělal asi 80 000 změn potom v tom překladu. Jo, a... To je 121. chyba Skyrimu, kterou jsem zapomněl napsat do svýho článku. No tak to aktualizuji, ale... A jako regulárně u tohohle projektu jsem přemýšlel, že z toho prachtí seknu, protože to jsem vyloženě chodil normálně přes den do kanclu, dělal svoji práci. Po večerech jsem zanášel opravy od testerů, ráno jim z toho udělal novou betu, že jo, posílal jsem je dál a ráno jsem sbíral zase to jejich hlášení a takhle to šlo každý den několik měsíců a to bylo fakt... To zní jako strašná zábava. Jo, pár měsíců na to jsem se odstěhoval do Bohnic. Jako fakt. Jako regulárně já tam teďka bydlím. No. Jo, pořád, jako vzpomínka na Skyrim. Až teď mi to došlo, že to asi mělo souvislost. Michale, hrál jsi Skyrim? Ale u mě je to tak, že prostě v okamžiku, když hraješ stavěcí strategie, tak nemůžeš hrát RPGčka prostě. Nežiješ dvakrát. Jako. Ok, a jenom kdybys tomu dal recenzi v počet bodů? My jsme si tady dali 8, dostal Kingdom Come. Já jsem to jako opravdu nehrál, takže vždycky, když jako vidím Hellboyovy bitvy s těmi, kteří mají rádi Skyrim, tak jenom pokrčím rameny prostě a dívám se na to na gladiátorský zápas a opravdu netuším. OK, Dane, teď to sleduje celá hráčská komunita. Kolik bys dal Skyrimu? To já jsem to psal v tom svým článku tenkrát, že bych tomu dal 7 až 8 možná, ale a to jako platí. Ale tam je právě to takový to ale, že jo. Spousta her dostane jako vlastně nízký, na základě nějakých objektivních kritérií, dostanou nějaké prostě hodnocení, ale pak se z těch her vlastně stanou legendy. A přesto, že tě ta hra sere, tak ji vlastně hraješ mnohem víc než jiný hry. Což jako podle mě pro spoustu lidí má i to KCDčko takhle, jo? Že fakt jsou lidi, kteří to hrají 500 hodin a nechápu proč, jako, ale prostě jsou takový lidi jako hodně. Ale ten Skyrim je jedna z těch her, protože vlastně žádná jiná taková hra v době, kdy to vyšlo, prostě nebyla. Prostě nebyla. Takže jako to bylo nejlepší ve svém oboru, v žánru, co existovalo. Tečka. Ale že to, v tom člověk jako já, kreativní, který jako si dovede představit, co by šlo, ne co existuje, ale co by mohlo existovat, kdyby to někdo udělal, tak prostě to mohlo být násobně jako lepší. Jo, prostě jako násobně, že ta hra mě prostě přijde vlastně jako... A ne, že jako ty chyby tam byly, to právě byla podstata mý kritiky, jo, že ty chyby tam nebyly kvůli tomu, že by to jako nešlo, nebo neměli čas, nebo něco. To bylo díky jejich jako mindsetu. Já jsem se bavil dlouho v Brně, jsem se potkal s Emilem
Paglia Rulem, což byl hlavní jako writer Skyrimu. A 4 hodiny jsme jako pili pivo a bavili jsme se. A on mu to někdo řekl, že jsem to napsal, a on si to přečet, protože to nějaký proaktivní hajzlik to přeložil do angličtiny, aby mě jako diskreditoval. Takže ten borec to znal a tlemil se, víš, a teďka děláš takový RPGčko a teď už se tak nesměješ, co? A já říkám, směju. Ale byli jsme v pohodě, že prostě jako spousta objektivních důvodů, protože tam některé věci jsme srali byli a spousta takových, kdy jsem mu říkal, hele, prostě Emila, tohle jste dělat nemuseli a zabralo by vám tam 0 minut navíc práce, stačilo, abyste prostě to chytřejc, jako nebo pečli, jako kdyby se o tom líp uvažovali, jako lepším způsobem a je to o tom jenom, jak jste nastavený. Takže tohle je jedna z těch her, kterou já jsem hrál hodně. Nemá žádnou alternativu z té doby, takže prostě kdo si chce takovou hru zahrát, tak prostě musí tuhletu. Což mě vlastně na ní sralo ještě o to víc, že prostě vlastně to má obrovský potenciál, který je nevyužitý. A proto takhle vzniklo vlastně KCD na druhou stranu. Protože jako jsem chtěl ty věci udělat jako správně, podle mě. Já to posunu přesně tady v tomhle duchu, protože tady je dotaz... Dobrý den, co si myslíte o Starfieldu a viděli jste showcase, což já tady jsem měl připravené trošku dál, ale trošku to přeskočíme. A pro diváky, to je bez zvuku, do toho se můžeme bavit. Já nevím, víte, slyšeli jste o Starfieldu? Já bych poprosil o pivo. Ne, co to je? A já o kafe. To je taková hra. Jo? Je to možná něco, co si popisoval ten Skyrim, že něco takového úplně... A já si vzhledem k tomu, že znám historii Bethesdy a všechny jejich hry jsem vlastně hrál skoro, tak jako, že to bude, že přesně teďka vidíme úplně opakování marketingu na Skyrim, na Fallout, na všechno. To bude úplně nemlich to samý. Je to prostě, až si to spustíš, tak to bude vypadat vlastně o dost jinak než ta prezentace a uvidíš tam prostě ty jako krpy a jako vlastně fetch questy a všechny ty věci, které teďka jako prostě není možný, aby ten svět zaplnili nějakým úplně smysluplným jako designem, když tam je 1000 planet, nebo já nevím, kolik oni říkají, že jo. Tak to prostě bude generovaný, což byly generovaný dungeony ve Skyrimu taky, akorát nebylo jich tisíce, bylo jich stovky. Jo, prostě všechny byly stejný v zásadě, akorát měli jiný bludiště, ale v zásadě to bylo stejný, na konci vždycky našel truhlu a v ní byla super sekerka. Jo? Prostě já, když si takhle prošel 20 těch dungeonů, tak vlastně už tě to přestalo bavit, ale z nějakého takového feťáckého důvodu si tam vlastně furt les a furt si ty sekerky sbíral. Ale to bylo to samý. Jako já nevěřím tomu, že to bylo jako, jsem si jako z toho hypu, co oni mají, prostě já si vždycky jak 30% uberu a tam bude ta realita jako v zásadě. A furt to asi bude jako, jo, prostě Star Citizen až jednou za 100 let vyjde, tak bude asi lepší, ale oni to stihli dřív, takže jim trošku jako vypálej rybník, no, i když to bude horší. Kluci, jak vy to vnímáte? Zaregistrovali jste to? Já mám osobně vesmírný simulátor rád. Mně v zásadě jako moc nevadí, že tam nemáš hlavní příběh, protože mě baví ta explorace sama. Pokud to prostředí je dostatečně zajímavý, tak já se zabavím tím, že tím prostě tak nějak autisticky procházím, podobně jako KCDčkem, že jo? Protože tam jsem se šel projít po krajině, tady bych se podíval po krajině a to mi v zásadě stačí, jako já nemám jako větší nároky. Když tam najdu něco, co mě bavilo Kojima, třeba. Teď nevím, jak se jmenovalo, Death Stranding, to je pro tebe ideálka, jo? No ne, no to je strašně divný. To je hnusná krajina, ne? To je strašně divný, jako hele, nosit na zádech mrtvoly prostě, které můžou vybuchnout a mít nějaký embryo, to je prostě téma pro japonský horor prostě, nikoli pro. Hele, pamatujete si někdo, co byl vlastně úkol ve Skyrimu? Hlavní, jako abys to teda vyhrál? No musel se stát Dragonbornem, tuším. No ale to znamenalo, že si musel pozabíjet nějaký ty draky. Přátelé, napište nám, co byl hlavní úkol. No nějaký ty draky jsi musel všechny najít a zabít, nebo něco takového, ne? No tak v Oblivionu si musel zavřít 9 pekelných bran. Jo, prostě to je úplně... A co máš dělat tady? Pozbírat nějaký kusy nějakého... Už tam je, už to ukázali. Tyjo, ty jsi našel první dílek prstence. To tak ještě 7 a zachráníme vesmír. Ty vole... Mně se strašně líbily kosmický simulátor, kde jsi mohl obchodovat, protože to bylo čistě na tobě, co tam budeš dělat. Jestli budeš pirát, jestli budeš krás, nebo budeš obchodovat s otrokama, se zbraněma, jestli dáš na tu stranu, na tamtu stranu. Mně se na tom líbila ta volnost, že si vlastně můžeš jako vyzkoušet, kterou stranu chceš. Mm-hmm. Tohle to je podle mě, mně to stačí, to je podle mě jako Minecraft, tam si prostě najdeš svůj vlastní smysl a bavíš se. Filipe, jak to vnímáš ty? Na mě to bude extrémně dlouhá hra, takže jako to asi nebudu mít úplně zájem. Sci-fi taky není úplně můj jako nejoblíbenější žánr.
a vím, že překladáci to nebude, takže... Jo, takže tahle ta hra takže mi neúplně jako... Jenom kdyby jsi měl zahrát nějakou hru, která by pro tebe byla jako ideální, jaká by to byla pro tebe? Candy Crush Saga. To hraju já. Ne. Hele, nejradši mám stealth, protože to je fakt můj oblíbený žánr. Mm-hmm. Takový věc jako Thief třeba. No jasně, Ježiš. Akorát jako ten poslední díl to dost zabil teda, ale ty předchozí to, jako, to jsem měl moc rád. Tak, a třeba to... teď třeba taky dělám na jedný takový budovatelský zvláštní Against the Storm, jestli jsi na to nedíval. Koukni na to, je to něco mezi Settlerama a Frostpunkem, akorát místo lidí tam máš bobry a lišky a podobný, ale to, hele, hraje se to fakt a dobře. A co k tomu musíš mít za substance, když to hraješ? Zabij hobičky, bobra, nebo... zachráníš les? Hele, hry jsou mnohem divnější než tohleto. Jo, ano. To je jako úplně v pohodě. Tak přátelé, já půjdu k vašim dotazům, už se nám jich tady hromadí poměrně hodně. Sumikuky, zdravíme. To mě připomíná klasický film na toto téma Trávníkář. Hmm. To je trošku zpátky. Mm-hmm. Znáš film Trávníkář? Znám. Já ne, já jsem asi jediný. Jsem strašně odporný herec, takový jako, že z C-čkovýho, ten herec vypadal, že jako z C-čkovýho porna. Víš, má takový... Celý ten film vypadal jako C-čkový porno, ono, ale to je hrozně starý. Trávníkář je celkově postavený, myslím, na původní si povíce Růže pro Algernon se to jmenuje, jak dělali pokusy. A to měl zase Aleš Brichta písničku. Že zvyšoval inteligenci myší a to je právě o tom. Ale vážně. Jako, prosím, jako mentálně, tvoje synopse ty bych chtěl mít. Mentálně zaostalýho trávníkáře, kterému dávají drogy a strkají ho do virtuální reality a tím jako nabůstou toho inteligenci za hranici snesitelného. Jo. Jakub Černý se ptá, za 200 korun děkujeme. Dobrý večer, pánové, jsem moc rád, že jste tady pro nás. Chtěl bych vyzdvihnout Michalovu propagaci pohádek. Koupil jsem si 1001 noc z roku 1958 s akademickým překladem a musím říct, že je to skvělé. Proč je to skvělé? Překládal to Tauer, ale to je to vědecký překlad, to znamená, že to je exaktní a vzhledem k tomu, že to je vědecký překlad, tak to šlo kompletně celý bez cenzury, s těma všema šílenostma, které tam jsou, a to tam opravdu jako jsou šílenosti. A navíc, když to čtete, tak obrovský výhoda toho vědeckého překladu je, že tam je obrovský poznámkový aparát, takže pokud vás zajímá, proč v islámu některé věci fungují tak divně, jak tam fungují, tak tam máte aparát, který vám to celý vysvětluje. Mimochodem od Tauera vyšly i dějiny islámu, ty vřele doporučuju každému, koho to zajímá, že tam to je opravdu zmapovaný jako historicky, co se stalo, ale právě tím, jak on vysvětluje ty detaily, tak konečně najednou začínáš chápat, jak ta pointa funguje, jak fungují ty zákony, proč se tam ty postavy chovají tak divně a pro nás nesrozumitelně. Jako, ta 1001 se musela masivně proškrat, aby u nás vyšla tak, aby se dala číst normálně. Ten vědecký překlad to vysvětluje, včetně těch příběhů, které jsou pro nás hodně neobvyklý. A já když tady jenom odskočím, jaká je vaše oblíbená knížka, jako top, jako ke které se vracíte vždycky, jako když nevíte kam, tak si vez, tak po tomhle šáhnu. Bible ne. Který překlad? A rychle, nepřemýšlej. Od Big Bosse z Brna. Takže Bible Hantec verze, jo? Satanistická. Za mě to je pravděpodobně Vatek od Beckforda. To je takové jako malý vyprávění. Beckford byl naprosto šílenec, jako o něm bych taky někdy rád mluvil. A ten toho v životě moc nenapsal, vlastně celý svůj život jenom promrhával majetek svých rodičů. Začínal jako nejbohatší nešlechtický člověk v Evropě a nakonec se stal pouze jako normálně bohatým člověkem, nebo jako zmařil gigantický majetek. A napsal tady toto vyprávění, které je absolutně boží. Mm-hmm. OK, to je typ, to si přečtu, Filipe. Takhle na první dobrou a Pratchett Gaiman, dobrá znamení. Mm-hmm. Hezky. Hele, já si odpovím teda humorně. Už jsem, Bacha, nepouštěj se na tenký led. Ne, já jsem teďka mám v databázi knih, jsem si udělal profil, zanesem si do něj všechny knihy, co si chci koupit, těch asi 91 teďka, všechny knihy, co jsem si nakoupil a nemám je přečtený, těch asi 60, takže já vlastně se můžu přestat zajímat o další literaturu, protože vím, že to nikdy nepřečtu. Jako prostě, že to, co tam teďka mám a chci to přečíst, tak prostě utopí, abych to přečet tím, tou rychlostí, jakou čtu. Nicméně, teď jsem si koupil, já to možná někde mám u rodičů pořád zastrčený, ale jako nejoblíbenější sci-fi parodie moje je Nic pro hrdiny od Sama J. Lundvela, Švéda. To naprosto neskutečná, on taková novela, jenom to má asi 120 stránek, jenom má to neskutečná prdel a je to úplně geniální. A já jsem jako dítě jsem podle toho kreslil komiks.
To je starý, to je za Komáru, to už někdy v 80. letech, on to napsal někdy v roce 70, je starší než já, tak. A je to o tom, jak imperiální armáda, nebo po nějaký galaktický válce, 100 000 let, jsou prostě rozpadlý imperiální planety a nějaký jako menší lokální impéria se snaží ty planety zpátky dobít, tam obsadit. Takže přiletí nějaká kvapes, dementní imperiální pseudoarmáda a vyšle průzkumníka na planetu, kterou 200 000 let ovládá nudící se centrální mozek, který má kádě s protoplazmou. To napsal tedy Gilliam? Ne, čte si knížky a podle nich vyrábí příšery. Takže tam je Drákula, sestřičky z ordinace v Růžový zahradě, všechno prostě, jo. Je tam kovboj Isaac Amisov ze společnosti Smrt člověku, jeho robotická armáda, která chce zničit lidstvo. Jsou tam vikingové, bohové, který mají božské vlastnosti, jako vikingský bohové. Prostě Thor tam jezdí na tom divočákama taženým hořícím voze prostě. A tam bude všechno, je tam myslím Fénix, tam je pták. A ten průzkumník tam chodí, má robota robodruha, takový pavouk, který mu neustále zvedá morálku a prodává mu Crowbullyho křupavé keksy. A když, střílí zbytečně, tak mu to vyúčtuje jako ušlý zisk za prodělanou munici. Je to úplně myslím, geniální že máte, knížka. Přátelé, na dnešek literaturu doporučenou. Historický dobrodruh. Zdravím všechny, zajímalo by mě, co přítomní říkají o hře Last Train Home o československých legiích, kterou konečně odhalili Ashborn Studios z Brna. Já nevím, jestli tady nepadl posledně tady tenhle dotaz, nebo si to pletu, to je jedno. Ne, to Filipe, známe teďka. Co říkáš o hře Last Train Home? Budeš jí překládat? Je česká, tak možná ne. Víš ty co, já si to nechám bez komentáře, možná ji budu překládat, ale možná už jí má přeloženou. A není to tak jako neobvyklý, že by si český studio nechalo přeložit hru do češtiny, že některý si to napíšu v angličtině a pak už se to stalo, jo, že mě pak oslovili, že prostě hele, udělej nám to do češtiny. Teď tady ten týden mě oslovilo jedno, napsali jsme si to v češtině, potřebujeme to do angličtiny. Takže dá se to dělat jako všelijak. Viděl jsem tu hru, vypadá zajímavě. Já osobně nemám úplně rád jako váleční témata, ale myslím si, že tohle se může hodně povíst. Mm-hmm. Michale? Já o tom projektu vím jeho existenci a to je zhruba všechno, co o něm vím. Takže nemohu říkat žádné detaily. Okay. Ale oni jsou pod stejnýma vydavatelem jako my. Ale vlastně jsem o tom nevěděl. Někdo mi vždycky říkal, Ashborn, ty dělají pro vás. A já říkám, žádný Ashborn neznám, ty vole. Ale byla to pravda, že neznám. A možná pro nás něco dělali, nevím. Ale vypadá to docela dobře. Jako vypadá to docela dost dobře, jako řekněme. Je teda s legionářskou tematikou mě otravovalo za poslední roky strašně moc lidí, jakože by chtěli udělat hru a blablabla. Jaký to má komerční potenciál, to je druhá věc, jo, teda musím říct. Jakože je to prostě top-down jako strategie, který jako mají svý publikum, ale ne zase tak nějak zázračný. Jakože my jsme třeba, nebo stejný náš vydavatel vydával, jak se to jmenuje, ten takovej steampunkovej první světová válka s mechama. Vím, co myslíš a nevím, jak se to jmenuje. Je to z deskovka, úplně boží, vlastně, strašně hezký ilustrace to má. Nějaký Polák, jako vlastně celý to vzniklo na základě obrazu takového Poláka, který prostě dělal jakože obrazy z Polska z první světové války a tam najednou jdou ty německý meši s těma křížema, jejich tam prostě tak jdou tou krajinou a tam ty sedláci tam sekají těma kosama tu trávu bez bot a najednou tam jde prostě takový parní mechvarior, což je jako boží. A oni udělali hru a je to vlastně podobná hra, jo. Hra není špatná a myslím si, že se to má jako prodalo se toho jakože prostě 100-200 000 třeba, to je jako limit u toho. Ta hra, jako a ta hra zase nebyla tak dobrá teda, jako jak bych, jako kdyby to bylo lepší, jako já si dobře představit, kdybych zrovna tohle dělal, že bych to udělal jako líp samozřejmě. Vezme si to, že prostě máš skromnej. Celý odvětví, třeba Warhammer 40 000, ten jako taky nemá moc dobrých her a přitom je to extrémně populárně jako deskovka, to je kultovní věc. Ale tady věc. Je problém, že to je vlastně, ta tematika je dobrá, ale
jako je to neznámý vlastně a ještě je to taky jako niše žánr relativně, takže to vidím jako trošku možná jako problém. I když to zpracování vypadá úplně luxusně, to zase ne, že ne. Takže je to nezávislý studio, ta hra bude docela malá, že ty náklady nebudou tak obrovský. Ono jako jestli, že jo, jestli stačí se prodá 100 litrů a zaplatí se to, tak je to, tak si myslím, že jsou v pohodě. Jo, teda ale jako... v tom případě myslím, že dobře, že taková ta hra vznikne, jako, protože jo. To téma je jako, myslím důležitý. A... Ale já jim fandím, myslím, že bude fajn. Okay. Krištof Kalina, dobrý večer přeji. Dobrý večer, Krištofe. Ondřej Jíra, dobrý večer týmu Voxu a pány, co sedí u stolu. Děkujeme a tady navazuje, jaká je u vás nejlepší hra nebo hry vydané v ČR? Tak to máte jednoduchý kluci, ne? Já to nehrál. Tak děkujeme lidem z Hellboyova týmu, že mu právě přihráli na smeč. Jako, protože já myslel, že nevím, ty se nás tady snažíš to. Rozhádat celou dobu, jako, mám takový jako, pocity a ono to vypadá, že to bude dělat komunita za tebe. Ale... Nejlepší hra nebo hry vydané včera? To mě žádné dobré hry moc nenapadají. Ne? Factorio určitě bychom... Factorio, že jo, Factorio. To jsem si říkal. Pak to, ježíš, tam je super muzika, to dělal Floex. Myslíš něco od Amanety, ne? No, to byla super hra, co mi líbilo, a pak nevím, Jako ty věci od Amanety jsou krásné, jsou takové jako snový, mě se mě prostě připadá, že to je napůl na cestě k umění, ale já je tak už jako nevnímám skoro jako hry. Na půl, jako. A jako pro mě jsou taky sympatický, protože většinou neobsahují žádný slova, takže pro překladatele to je jako ideální. Eurotrack Simulator, to je taky český. Eurotrack Simulator je český. Jo, Arma, tu bych Arma je si, no, na Bohemka, no. A pak ještě nevím. Nic mě jak... Nevím, co ještě v Česku vznikalo za hry. To budou asi možná ten nejlepší, nebo napadá vás ještě nějaká? My se tady krajeme a čekáme, až to vyšlo, až hlavu začne. Oni předno, když byl takový Someday You'll Return, ne, to bylo takový hezký. Jo, ano, máš pravdu. A ještě něco, myslím, dělali ta Arma, ještě krom toho... Flashpoint, operace Flashpoint, ne? Mm. Jo, to bylo super. Hrál jsi? Jo. Tak co, ještě nějaké tipy na nějaké hry české, dobré? Tak začni, prostě čekáme na to. Co já, ty vole? Až se pochválíš. Proč já? No tak jako, kdo jiný? Ty vole, Brány z Keldalu, ty vole. A Tajemství Oslího ostrova, ale to nebylo české, ne? To je český, jako, ale to je prostě jako historie a tam si myslím, že to je tak hodně svérázný, no. A předtím samozřejmě byla spousta jako nezávislých titulů. Já vím, že nedávno se mě někdo ptal na takovou to robotickým městem, jak se za socialismu, z posledních záhajů socialismu. Městem robotů se to jmenovalo. A to fakt sponzoroval SSM, prostě tu hru. A na konci bylo heslo, že si mohl něco jako vyhrát. A někdo to jako hacknul a už hnedka první den přišel na tu správnou odpověď. To bylo městem robotů, to jsem měl člověče něco, to bylo ještě něco jiného taky. To byla jedna z posledních her, která oficiálně vyšla za socialismu patronáží. Na Spektru něco bylo taky, že jsi to mohl vyhrát, ale no. Tohle, a bylo to jako hypertextový, že jsi jako textovka, kde jsi dělal hypertextový odkazy, ale nějak jsem teda nepochopil, jak bych to měl vyhrát. Tyhle. A hrozné teďka vyšlo, o tom se kdo jo. Taky česká věc. Mm-hmm. Dane, nějaké nejlepší hry, co by tě napadly v Česku, které podle tebe vyšly? Nic jsem říkal teďka, ne? Brány z Keldalu. Jo, Brány z Keldalu, to je tvoje top jako Daniel Vávnoč. Jsem to nehrál, ale prý to bylo dobrý. Takže nejlepší česká hra podle Daniela Vávry jsou Brány z Keldalu. Jo? Dobře, děkujeme za dotaz. Anna E. se ptá za 200 korun, děkujeme. Zdravím všetkých. Nejlepší podcast sa ku mně dostal před 2 dňami. Mám to překládat, nebo to mám prečítat vo slovenčině? To rozumím, ne. Jo? A jsem rada, že je častým hostem pan Vávra. Jeho myšlienky má baví a počúvať. A KCD som sa pokúšala hrať. Na Slovensko ti vyhlásí válku. Ale bojová mechanika je na mňa asi moc. Co ta bojová mechanika? Tam nemusíš nikoho zabíjet. Počkej, tam máš jako cestu pacifisty, jo. Fakt. Musíš zabít jednoho člověka. Jako opravdu, že to nejde se tomu vyhnout, si myslím. Mm-hmm. Sumy kuky, ale nejkrásnější byl první díl The Elder Scrolls Arena na tu dobu. To jste hráli? Pamatujete to? Já to pamatuju a neměl jsem písičko, že jsem to nehrál, jsem měl Amigu. Taky jsem měl Amigu v té době. Mm-hmm. Jakub Černý, Skyrim měl obrovskou výhodu, že pro něj bylo vytvořeno spousta modů.
Jak je na tom KCDčko? Modaří se? Máš, sleduješ to nějak jako, jestli je nějaký ultra mod, který tě zaujal? Hele, ani ne, jako, ale tak dělali prostě spoustu jako takových modifikací, jestli něco zlehčovali, stěžovali, prostě jako takový prostě tweaky dělali hodně, nějaký grafický věci tam byly asi taky. Ale jako v zásadě žádné jako enhance třeba takový, jako že vezmeš Skyrim, který nevypadá moc dobře a totálně to uděláš jinou hru, což teďka jako je, tak to jako není, protože ta hra je krásná sama o sobě, že jo, samozřejmě. A, takže jako zase takovýhle hardcore úplně věci nebyly. Do Mafie tam je mraky, že jo. Teďka jako někdo celou Mafii předělal do jako lepší grafiky fakt relativně. Takže jsem to hrál na širokou uhlí monitoru s lepším, detailnějším UIčkem předělaným, s lepšíma texturama, fakt ta hra jako vypadá o 100% líp, než vypadala, což samozřejmě nevypadá jak nová, ale jako dost to pomůže. Mm-hmm. Tady ještě jeden, Tomáš Valách za 129 korun, děkujeme. Skyrim, když si ho člověk těžce zmoduje ku svým představám, je úžasná hra. Moderská komunita dokázala zázrak, Vanilla je otřesná. Miluju KCD a taky ho moduju. Řekl si fanouškům, že tady budeš, jo, aby psali. A tady Vyacheslav. Čus, byla by reálná městská akce zasazená v Praze? A já se odsud odpíchnu k mojemu dotazu, který mám na tebe. A počkej, tak to je Hobot of Life, to vyšlo před rokem nebo kdy. Počkej, ale mě zajímalo, jestli máte nějaký, jako, nějaký nápad, jestli jste měli třeba někdy nějaký nápad na originální hru, to zatím přemýšlejte, a k tobě to chci, protože ty jsi to mi jsem říkal, někdy měl, no. Že ty jsi měl, a to já bych si strašně rád zahrál, a teď si to správně řeknu, že by to byla upírská hra, nechystáš se to realizovat, můžu to vypálit, jo? A to jsem neříkal veřejně? No říkal jsi mi to v hospodě, když jsme měli hodně promile, tak nevím. Upírská hra, která by se odehrávala ve staré Praze a byla by něco jako Assassin's Creed, měla by ty prvky a tuším, by tam byla magie, něco takového? Paradoxně to bylo dávno před Assassin's Creedem a paradoxně Patrice Desilets, což je, myslím, můj kamarád, nebo neviděli jsme se nějaký pátek, ale vypili jsme to spolu hodně, tak měl podobný osud, že se nasral na Ubisoft, že mu zrušili dost podobnou hru, jako on chtěl v Amsterdamu, tuším, z morové epidemie dělat hru a taky, už to bylo rozdělaný, už to měl rozdělaný a Ubisoft mu to zrušil, on se nasral, šel pryč. Ještě mu Ubisoft jako na to sebral autorský práva a nechtěli mu je dát, aby on to mohl dodělat. To bylo jako, fakt na schvál, jako mu udělali. On pak ty autorský práva vysoudil z nich, ale myslím si, že zase tak jako taky. No ale tak jako byla to vlastně dost podobná hra, bylo jako vtipný, jsme s tím Patrisem jako seděli spolu a měli jsme dost jako podobný osud kariérní. Tohle byla tvoje jenom idea, nebo už to nějak jako začalo realizovat? Dělalo se na tom. Jo? Ale jako v zásadě nějaký trailery a jako taký teasery a tak se to nějak rozpracovalo. Proč to skončil? Protože já bych si tuhle hru chtěl strašně zahrát. Do toho nikdo nechtěl investovat prachy, jako žádný vydavatel tenkrát. Jo, a nějaký důvod uvedli, nebo? Já na to mám práva, si myslím, v zkušenosti. Jako, takže přátelé, mám dneska práva spuštíme na to, crowdfunding na Assassin's Creed upířího ve staré Praze. Nevím, jestli mám práva na hru, ale mám rozhodně práva na komiks a knížku a film. A z jakého století by to mělo být? Ta stará Praha? Široký z renesance. Renesanční Praha, upír, Assassin's Creed. Pojďme rozjet crowdfunding na Voxu. A co zbyde, to si necháme my. A mělo to teda dost jako, to nebudu tady prozrazovat, mělo to fakt jako dost jako reálný základ v historických událostech, které byly fakt jako bizár. Jakože jsem našel takový zvláštní jako opravdu kontexty k tomu z dějin. Je to fakt jako hustý vlastně docela. Mm-hmm. Kluci, přispějete na tu na crowdfunding? Že tohle zní jako něco, co bych si docela rád zahrál. Že jo? Hele, pojďme to rozjet jako ještě. A vlastně je vtipný, že ten celý koncept byl opravdu strašně podobný. Já jsem skrýdu, že ta hra pak šla dělat jako, že by to bylo v různých stoletích, což přesně já jsem skrýd, že ten upír je vlastně nesmrtelný, že jo? Mm-hmm. A takže klidně to mohlo být, že bude upír v 68. roce v Praze, jo? Prostě za invaze a tak, jako tam pak sleda. Teď to tady někdo udělal. Ale jako klidně, no. Když to někdo budete chtít čornout, tak mi aspoň dejte nějaký podíly. Ale ne, jako
Já to stejně udělám líp, než by to někdo co očoroval. Tak přátelé, pište, jestli byste to chtěli, a když tak rovnou rozjíždíme crowdfunding. Kluci, měli jste někdy nějakou jako ideu na hru, která by se měla realizovat? Já, originální. My jsme jich měli víc, že jo, protože jsme kdysi jako vytvářeli jako takový koncept nápadů, prostě ještě pro Illusion. A já nebudu mluvit o všech, prostě, abych zmínil jenom jeden, který o teda letu, že jsme ho neudělali, nedodělali. My jsme nápad, že jsme udělali Stalingrad jako vyloženě, prostě jako bitvu o Stalingrad, kde jsme měli kampaně za Němce, za Rusy, každá byla jiná, byla by jako historická. A ten rozdíl oproti těm klasickým střílečkám, který máš dneska, byl v tom, že jsme počítali s tím, že by tam byly jako masový scén, že kdy opravdu se dostaneš, že to jsou jako události, odehrávají se v určitou dobu, a jestli jako dostaneš jako na blbý místo, tak to budeš mít prostě blbý, protože v té válce to je prostě blbý, že jo, když se dostaneš na dobré místo. Takže musíš jako přijít na to, jak konkrétně ty mise vyřešit, prostě, jak je obejít, kudy se dostat, prostě něco na způsob jako volně operujícího střelce, který má prostě něco splnit. No. Filipe? Hele, nevím, asi bych si vymyslel nějaký úplně vlastní fantasy svět a udělal něco ve kombinaci RPGčka, stealth, a aby to třeba působilo trochu jako stalker. Mm-hmm. OK. Nějakýho lupiče prostě něco. Více vtipný, Michale, ale že ty masové scény, po kterých vlastně vždycky každej touží, protože nešli udělat, tak jsou vlastně strašně nudný. Jakože, že vlastně i jako když jdeš hrát jako paintball, tak do určitý míry je to dobrý, jo? Jakože prostě když hraješ akci, kde je prostě 200 lidí na velkém prostoru a máš pocit, že se děje něco důležitého, tak je to cool. A když tam je 1000 lidí, tak je to vlastně na piču. Je to na piču, no. Jsou všichni kokoti. A pletou se ti tam a je to prostě strašně jako, to byla ta myšlenka, že tam prostě budou situace, ze kterých se musíš dostat, protože třeba, já to klidně řeknu, že jo, poslední mise za Němce byla dostat se na letiště na Pitomníku a nějak se dostat do toho posledního letadla, co odlítá. V těch situacích je všichni ostatní chtějí, jak v zombie landu prostě odhodit pryč, nepustit se tam, že jo, zabít tě, protože tam už je každý za svýho. No. Ale vlastně jako v reálu to není, jako ta fronta, kde běží hodně lidí, urá, vlastně je strašný. Jako shit, jo. Mm-hmm. A kámoši byli někde v Polsku na nějaký akci, kde bylo 1000 lidí, jsou tam s tankama. A vlastně z toho byli nasraný, říkali, ty vole, já jsem musel stát na frontě frontu. Abych si jako vystřelil, jo. Že přede mnou bylo tolik lidí, že si tam nebylo kam skovat, tam nebylo dost stromů, za který bychom si mohli lehnout. Takže jsme normálně stáli za frontovou linii a čekali jsme, až někdo chcípne, aby jsme si mohli lehnout za jeho strom. Protože v reálu by ti prostě řekli, jako nemáš stromy, nevadí prostě, jako v period, že jo, už bys jako makal. To by řekli Rusáci, ale... No to oni to takhle dělali běžně, že jo? No jako Rusáci, jo, no, ale... Jsou i lepší strategie. Jsou? Já to posunu zpátky k těm hrám. Tady máme taky další sérii celou, Assassin's Creed. Dá se to používat, Assassin's Creed, jako třeba výukově do škol? To byla jedna z teorií, že by se tam jako učili hele, dějepis. No. Takhle, ty první díly si ještě snažili vycházet z nějakých jeho historických reálií. Těch posledních pár dílů z toho udělalo podle mýho názoru trochu pitomý fantazii. Je to strašná. Jo, je asi tak. Jsou jako dva, jsou dobrý. Mně se ten egyptský je úplně božský. Jo, a navíc k tomu egyptskému a pak ještě k tomu dalšímu antickému. A ten antický byl podle mě hrozný. Jako ten už... Dokonce tak oni k ním udělali takovou, tomu říkali nějak, jestli Discovery Tour nebo mod, tak něco. No, ale... Je to v podstatě jako, že si zapneš tu hru, nemáš tam ten obsah, nemáš tam ty nepřátele, jo, a jenom tam jako procházíš a máš tam různý komentáře od těch historiků a všeho, že se můžeš opravdu dozvědět něco o tom světě. Což ale vyšlo to jenom ke dvěma dílům teda. Jo. Protože já tam jsem chodil a čuměl, že? No. Ale to děláš ve všech hrách, jak no, jsem si všiml určitý pattern. Někam dostal, tak tam mohl takhle běhat i jako v týře, a se to nepotřeboval žádný. Já jsem to třeba s dětma hrál, jako ta hra fakt vypadá nádherně, příběh už byl o dost horší teda, ale jako vlastně tam byly ty klíčové místa tak. A dobrý Assassin's Creed byl ještě z Paříže. Hmm. Ten byl fakt jako povedený. A zase, tam byla krásně udělaná ta Paříž, to bylo fakt jako super. A to mně přijde, že tím to jako hasne, no, že všechny ty ostatní byly jako, včetně toho prvního, na který jsem se strašně těšil, a i když je Patrice, který ho dělal můj kamarád, ne, vlastně ne, ještě super byl ten renesanční, jako říká, Benátky, by Benátky díl, no. Řím, jo, to bylo dobrý. To byla dvojka. To bylo dobrý, no. To mám taky nejradši teda. A tam jsem skončil, já jsem vlastně dál už nehrál tu sérii
A pak teprve ten antický, egyptský a řecký jsem překládal. A třeba ta Valhalla, to mě úplně nic, jako drásá, to prostě úplně fakt jako psychicky nedávám, to je prostě tak strašný. Jako podle mě tam, a já jsem to teda nehrál, já se na to těším, protože tam jsou Vikingové. Podle mě oni udělali naprosto příšerný. Jako fakt, jo? No kokoti s rohama tam prostě chodějí, jo, fakt hrozná píčovina. Oni podle mě udělali chybu v tom, že podle mě Assassin's Creed funguje, že jsi vrah v nějaký civilizované společnosti. Ne, že jsi prostě bojovník v nějaký jako primitivnější společnosti. Takže Mirage by teoreticky fungovat mohla. Ta se odehrává v Kurhově městě, že v Bagdádu v Kurhově městě, což je jako podle mě opět zase něco, kde by to fungovat mohlo. Taky říkali, že to je velký návrat ke kořenům, že jo, protože těch posledních pár dílů už vlastně ani nebyl Assassin's Creed. Oni vyházeli ty lidi, kteří byli dobrý, jako to bylo fascinující, že tu Paříž dělal nějaký týpek, který nevím, jestli tam ještě je, ale ten egyptský to dělal nějaký ten, to dělal fakt Arab, nebo jako Egypťan, nevím, jako člověk z toho jako prostředí. A toho vyhodili, protože ho nějaká jeho milenka obvinila, že je jeho milenka. A za toho vyhodili, jako že prostě, jako bylo asi 30 a vyhodili ho, že vlastně o němu bylo 45, že byl moc starý a že ji zneužíval, protože on je moc mladý. Něco jako prostě fakt jako dva dospělí lidi spolu měli vztah. Jeden v půlce řekl, že to vlastně je diskriminace a týpek prostě nejlepšího dílu tvůrce prostě konec. Takže. No a já to jenom vezmu na tu původní myšlenku. Není tohle třeba cesta, protože dneska se vede AI vůči mladým jako dětem, třeba minimálně co se týče toho dějepisu. Udělat prostě hry nebo minimálně tak vizualizace z toho období. Naše hra má taky výukový mod. Jsi dělal nějakou hru? Mm-hmm. Jo? Máme tam v zásadě knihu uvnitř té hry, kde se o všech reálích té hry můžeš dočíst. To má mafie, fakt, jo. Ne. Brány z Kildalu. Jo. Jsem netušil, že jsi dělal. Ne, ale je to jako ambice třeba? Hele, ale prostě... Já jsem měl takovou ambici, že bychom rekonstruovali, jako, že bychom udělali nějakou jako takovou jako věc, že bychom rekonstruovali památky. Že by prostě se udělali... Že jo, jak, co jsme do té hry prostě udělali, jsme tam nějaký prostě, že jo, neexistující stavby vlastně znova udělali a přišlo mi jako cool vzít prostě, já nevím, velký český hrady, já nevím, Rábí a udělat ho jako model, kdyby jako jak v nejlepší kráse. Což je doable, ale ono ten hrad udělat by stálo prostě jako mega dva, prostě, jo, prostě nějaký člověk by se s tím rok prostě patlal a ten člověk prostě bere 100 litrů měsíčně, jo, jako když je dobrý. Takže jako by to nějaký prachy stálo a nějak jsem nepřišel na ten business model, jak to jako vlastně potom zpeněžit. Jo? Jakože vlastně na Rábí by si mohli udělat nějakou jako projekci. Možná, kdybych někde vychcaně prostě na někom dindal nějaký dotace, tak bychom udělali strašný edukativní projekt a já nevím co. Ale jako já mám jiný business, co mě živí. Že jo? Takže jako těžko říct. Ale to by se mi jako líbilo. Ale třeba Maďarsko něco takového dělají. Tam jsou nějaký borci, kteří dělají jako vizualizace hradů, tak jako jak existovali, že je to super, mají to krásný. Někdo udělal takhle vizualizaci, ty vole, někdo mi ukázal knížku, ale nějakého města celého, ale úplně masakr, jako ty vole, čeho to, jo, Polska, v Polsku, Krakova možná, nebo Varšavy, nebo čeho. A to bylo, ty vole, prostě z toho jsem, prostá knížka, mají ve 3Dčku celé to město. Jako v nějaký, a ještě možná udělal nějaký verze. A ty tam mají každou čtvrť a baráčky, ty vole, jsem se to úplně uchcával. Takovéhle věci se mě líbí, to bylo fajn. To mi přijde jako dobrá edukace, no. Okay. Já bych se docela bál, aby to bylo jako nějak, co pro pár fanoušků možná, ale dětská mládež, jakmile zjistí, že to má jako nějaký edukativní charakter, tak si myslím, že půjdou rychle od toho. No, ale můžeš prostě udělat augmentovanou realitu. Já si vzpomínám. To musíš propašovat, ten edukativní charakter. Ale ty děcka se vychytrali, jakmile mají pocit, že se učí, tak radši toho nechají, ale... Bart Simpson ničil všechny hlavní města amerických států a říká, tyjo, já se učím, ne, to no, ne. No a to je něco přesně, to se ale jako já myslel. Já byl třeba v Jeruzalémě, speciálně si mě tam za tím účelem pozvali, jako ve skutečnosti, jako na státní návštěvu vlastně. Jsem byl přednášet na nějaké vysoké škole a prostě tak, když jsme tam byli, tak si nás tam jako IT experti zvali, někdy bychom se, že by nás na něco tam mohli zneužít. A tam je v Jeruzalémě nějaký hrad, starý, opravdu jako ruina. Nevím, jak se to jmenuje, Čeče, ale je z toho výhled takhle na tu chrámovou horu. Je to asi nějaký fakt významný místo a je to fakt jako asi antická památka ještě, ale jako teď jsem fakt, mám mezeru teda, musím říct, a byl jsem tam přitom.
ale tam přesně měli augmentovanou realitu, že vlastně někdo vymodeloval, jak ten hrad jako vypadal, když stál a ty jsi tam chodil s mobilem, a to je prostě, já nevím, 6 let, 8, a už prostě s tím mobilem tam mohl chodit a koukat se, jak to tam jako vypadalo. A bylo to jako dost hnusný tenkrát, jo, ještě prostě bylo to za A na ten mobil a za B to byla nějaká státní zakázka, takže jako tam se ty nejlepší lidi nehrnou a za to to stojí nejvíc. Ale jako bylo to cool. A tohle je business model, jak to můžeš udělat, jo, přijdeš na Rábí, zaplatíš prostě 20 korun do apky, nebo dostaneš QR kód na lístku, že si to můžeš stáhnout a pak si tam můžeš chodit a na tohle se koukat. Jo? Tohle zní fajno, jako ale v těch hrale, víš co, když je má někdo, když je někdo zvídavej, tak se z těch her může učit i teď. Jo? A nebo je prostě použít jako nějaký odrazový můstek, narazí tam ve hře na něco a říká si, tohle mě zajímá, o tom si jdu něco přečíst. Ale ten tohle edukativní, teď, ten edukativní ale jako výsledek schola Ludus, dělat z toho nějaký model vyloženě, schola Ludus, jo, škola hrou, to fungovalo na posi tak za Komenskýho. A tak jako ta naše hra je vlastně tak zamýšlená, že budeme popularizovat no, naši historii prostě a funguje to, ty lidi opravdu, je to nakoplo, jo. Určitě vznikli nějaký mladí šermíři, na Sázavě mi řekli, že mají prostě o 5000 návštěvníků za rok víc, než měli předtím, jo, prostě jakože opravdu to nějaký efekt má, jakože že prostě to funguje, jo, ale a no, těm lidem jako došlo, že vlastně, takhle, jako. Těm lidem došlo, že jak to vypadalo, což do té doby měli brutálně zkreslený, debilníma sračkama od filmařů, jo, prostě hroznýma, jo, prostě včetně veřejnoprávních projektů typu jako Jan Hus a podobně, který jsou hrozný v 90%. Jo, prostě když jsem se jenom bavil prostě s historikama, včetně Petra Čorneje, tak jako říkal, no já jsem nedávno spolupracoval tady na tady tom nějakým veřejnoprávním seriálu a to jste úplně jiná liga. Vy to jako znáte, máte to dobře udělaný, vypadá to tak, jak to má vypadat. No, to je neskutečný, těm filmařům to bylo úplně uprdele. Já ne, neblázni, ještě si lidi budou myslet, že se chválíš. No jo, no. To bys nikdy neudělal. To jsem ještě nikdy nestalo. Ale tady tahle hra by mě zajímala a zajímalo by mě, Filipe, jestli bys nám mohl třeba dostat nějaké další slova jako kumba, hemr nebo kábr. Tyhle ty tři byly asi takový nejvýraznější jako z těch novotvarů. Oni tam, některý jsme nové přejali, že jo, mají tam ještě něco, tam je Nova, Deltovat, a tak, někteří se museli jenom tak jako přeložit, jako že já vím, železo, chrom, vypnout. Hele, a počkej, překládali jste to z polštiny nebo z angličtiny? Já jsem obojí, ale musím říct, že to jsou skoro dvě různé hry. Oni se to tak strašně liší, ty dva jazyky. Já hraju CD projekťácky věci zásadně v polštině, umím polsky, teda, no, jako umím polsky, no dobře. Takže to jako hraju prostě v polštině. A Witcher je teda jako mnohonásobně lepší, třeba v polštině, trojka. Hmm. No, ale říkám, měli jsme obojí, i u Zaklínače jsme měli obojí a fakt oni to napíšou v polštině a pak neudělají překlad do angličtiny, udělají adaptaci do angličtiny. A kolikrát vidím ty dvě věty vedle sebe v angličtině a v polštině a jsou prostě úplně jiný. Jo. Že prostě je to fakt, že ti to úplně změní jako ten zážitek z té hry? Ale takhle, já si pak jako vyberu, co se mi z toho líbí víc a jako podle toho dělám ten překlad. Jo. Mm-hmm. Takže další, a tak ten hrubej děj asi je stejný, ne? Jako hrubej děj je pochopitelně stejný, nejde dobře, z toho ale jako počkej, tak jaký zážitek by si vybral, jako nebo doporučil divákům, anglický nebo polský? Počkej, takhle, ono to nemění, jako, nemění to vyložení obsah samozřejmě, jo, ale občas to mění jako věznění, že prostě tam si píšeš SMSky s postavama a v jednom jazyce ji napíšeš jednu větu té postavy a v druhém jazyce prostě to jsou 4 věty. Jo. A nevím úplně, proč to tak dělají, ale ho to tak dělají. No. A mně teda všeobecně přijde, že v Polsku, jako ty, oni opravdu si dali s tím polským, což mě samozřejmě sere, abych to taky tak rád udělal, ale prostě Polsko je, má teda o dost víc obyvatel a tak, ale oni si dali fakt práci s tím. A třeba Zaklínač opravdu měl špičkový polský herce, myslím, že i ten Cyberpunk, a že to jako opravdu bylo kvalitní, že to nebylo prostě jako, že to někde, jako taky jsme to udělali, a teď to jako dáme někomu nadabovat, ale že opravdu jako dělali polskou verzi, oni, jo, jakože jsem pochopil a je to jako znát a já fakt jako, já jsem si zkoušel přepínat mezi těma jazykama a polština byla jednoznačně podle mě líp zahraná třeba. Jo, oni si to hrozně hýčkají tady to. Mhm. A ještě musím tady tuhle, jak byste zhodnotili tady tuhle hru? Michale, chtěl ses projít po Los Angeles? Samozřejmě, prostě. Jak jinak. Jako. A dělal jsi i něco jiného, nebo jsi jenom jako prostě chodil? Mě nejvíc baví ty píčoviny, víš co? Prostě zmocníš se letadla, zmocníš se tanku, prostě děláš tam různě jako kraviny, to mě baví prostě nejvíc. No. Jako tahat mě do nějakých bitev, abych se s někým vyrážel zuby, mi to mě vážně jako moc netankuje. Jako. Ne? Spíš ne, spíš je opravdu jako proskoumat, podívat se na to a tak. Uh-huh. Jak to vypadá prostě?
Kluci, co vy? Jak byste zhodnotili tady? To nesmíme vynechat, když jsme projeli tady. Ta hra ve své době a vlastně do dneška je jako zase technologický zázrak. Jakože prostě je to fakt, jako, když to jako vyšlo, tak jsme na to jako, jsem nechápal, jak to je možný. Bylo to fakt nádherně. Je to obrovský, vůbec vlastně nechápeš prostě, jako, cože, kudy. Ale vlastně ty questy mě přišly jako jako mě nebaví v těch GTAčkách moc. Že jsem to dohrál, já nevím, do čtvrtky prostě a pak přesně, pak jsem si tam začal tak jako drandit, ale pak je přesně ten problém toho světa, je úplně mrtvej. Jo, to znamená, jasně, můžeš tam prostě krást a žrát a slousnout a zubnout a chodit na rande a nevím co, ale jako přijdeš do nějakého městečka, který je úplně boží, úplně prostě tam vidíš, jako jsou tam, jo, prostě má to i nějaký, jako vlastně opticky máš pocit, že tam nějaký příběh, jo, víš, co to je za místo, víš, jaký tam asi žijou lidi, víš, jako prostě, a žádný lidi tam nejsou, nebo tam jsou lidi a sedějí a ahoj, jo, prostě ani si nedělají. A to je přesně ten, jak to ti to zboří tu prostě iluzi, a s tím ajíčkem by to přesně bylo, jako vlastně, jak jsme na začátku říkali, by to bylo vlastně jako lepší. A strašně to sralo, já jsem někam dojel, to mi se bylo nádherný. A tam prostě nic nebylo. Možná tam pak je někdy nějaký jako quest, takže se tam pak něco děje, ale to prozkoumávání bylo tím pádem strašná nuda, což mě na tom jako vlastně docela štvalo, no, že jezdíš po mrtvém městě, když tě nebavily ty mise, co tam jsou, tak jako to bylo. A měl jsi tam ty momenty, když jsi to hrál, když jsi říkal, jak to sakra udělali? To cel, jako technicky celý, jako to prostě, ta hra je fakt jako totální jako psycho technologicky, to prostě nechápu. Jako pak, když vydali PC verzi, tak to vydali, já nevím, 2 roky, 3 roky potom, co vyšla ta konzolová a vlastně to furt vypadalo jako naprosto kulervocně, že prostě nechápeš prostě, jak je to možný. Filipe, tohle jsi nepřekládal? Ne, to nemělo překlad vůbec. A jenom tvůj pohled na tady tohle, hrál jsi to? Nehrál, moc dlouhý. Já hrál naposledy GTA ta jedničku, dvojku maximálně a to ještě nebylo ani 3D, že jo. A tohle tam na mě čeká s dalším tím tisícem her, jako až budu mít čas, pochopitelně. Jo, to má jak to si sami, všichni já to říkáme, to... jasně. No. A jen tak mimochodem, jo, teda, všechny dobrý hry od Rockstaru udělali Hauserovi, Dan a Sam Hauser, a už jsou pryč, v tom nejsou, takže já bych do dalších věcí od Rockstaru už tak jako naděje nevkládal, protože opravdu jako tyhle dva lidi byli jako zodpovědní za to, že tyhle ty hry, co oni dělali, byly super. Další hry od Rockstaru, které tyhle dva lidi nedělali, nebyly super. Jen tak mimochodem. Takže GTA 6 tě netankuje, jo? Že bys na to čekal. No, jako jsem fakt zvědavý, jak se s tím poperou, protože že ještě GTAčko bylo extrémně vždycky nekorektní, brutál. A teď prostě v té korektní době oni už jako dokonce říkali, jako, že to udělají nějak prostě, aby to bylo jako... Jak kurva chceš udělat takovouhle hru, aby byla korektní, že? To prostě nejde. Prostě, to je jedna věc, to samý Assassin's Creed, to tam prostě vlastně ty lidi, co dělali ty dobrý Assassin's Creedy, tam prostě vlastně už nejsou. Jo. To ještě nějaká hra, jo, a vlastně Witcher 3 a Cyberpunk dělal Tomáš Kivič a toho taky vyhodili, nebo respektive on se sebral a odešel, přesně ho tam někdo tak nějak pseudo obvinil, začali o něm nějak špekulovat, že tam byl někoho moc přísnej a měl blbý keci na někoho. A tak on se sebral, šel do hajzlu, takže vlastně v CD Projektu ten hlavní mozek těch věcí už taky není. Takže jako... Takže nás čekají samé pecky. Já jsem jako přesvědčený, že prostě za většinou těch jako ultra dobrých věcí stojí nějaký, vždycky nějaký jako jednotlivec, který je ten hrací motor ty věci. Sám to jako sleduju a když vidím, jako, že ten jednotlivec tam už není, tak jako můj zájem značně opadá většinou a většinou to tak jako i dopadne, teda, že to takový zázrak pak už není. No. No a tohle byla nějaká minulost a přátelé, vy se ptejte, já za chvilku přejdu k vašim dotazům. A tady máme, to jste pravděpodobně viděli, a tady máme nějakou možná budoucnost. A mě by zajímalo, je tohle, pro diváky, já myslím, že to asi možná znáte, ale tohle je opravdu gameplay z hry připravované. Je tohle nějaká jako budoucnost podle vás, když to není teda to VR, je to fotorealismus, kdy vlastně to už jako ale opravdu to není ani jako... žádný velký, jako vlastně tam jediný, co tam jako vlastně je hlavní. To znamená ty ruce. Ta grafika je úplně v obič v zásadě, jo? Je to, ono to jako nepůsobí, ale v zásadě v obič grafika, to je prostě fotogrametrii udělaná grafika, která je úplně běžná, prostě tohle to si prostě nakoupíš na Unreal Store za pár, jako za pár šupů, jo? Je to dobře nasvícený, ale to prostě ten Unreal umí. Já mám třeba vizualizaci svého bytu v Unrealu udělanou taky od vizoškáře a vypadá to vlastně taky jako dost jako fotky, jo? Prostě
To není problém dneska. Co tam je halus je, že oni do toho hodili ještě prostě pár jako nějakých postproces efektů, který z toho dělají, že to fakt vypadá jak z nějaký GoPro kamery, takže to vypadá o to víc real. Ale největší halus je prostě animace těch rukou. A vlastně je to vtipný, že nikdo to do teďka neudělal a vsadím se, že to teďka bude mít každej. Jako je to vlastně jenom, že to nikdo nepovažoval za důležitý a je to trošičku problém a to se ještě uvidí, jak to bude zábavný. Jo? Ale to znamená, on tam třeba pokaždý, když nabíjí, tak to dělá trošku jinak. To znamená, že musíš udělat místo prostě jedné animace nabíjení, kterou mají všichni a vypadá dobře, ale prostě pak to vypadá, pokud když nabíjíš, tak prostě vidíš, že to je stejný. A on tady to nabíjí pokaždý jinak. Ty ruce se mu jako různě klepou, je to nějak předělaný, že ještě podle toho, kam se kouká, tak se ty ruce různě kvedlají, což takhle vypadá strašně cool. Když to budeš hrát, tak to možná už zase taková pecka nebude, to je otázka. Ale pak jako docela cool jsou teda ty animace těch borců, co tam běhají a je vlastně docela zvláštní, že to dělá nějaký jeden člověk, že to je jako fakt halus, což na druhou stranu je důvod, proč je to v takovýmhle rozmrdaném skladišti, protože to je přesně grafika, která je strašně snadná jako si ji nakoupit a udělat ji. Takže já jsem jako strašně zdravý, ale je pravda, že to vlastně ty animace jsou božský, jako že to fakt je halus. Mm-hmm. Kluci, vy jste to zaregistrovali nějak? Nebo? Jo. Mně upřímně řečeno, tohle to přijde možná zajímavější jako technologie, jak dělat filmy. Protože takhle si vlastně můžeš udělat, já nevím, nějaký technologický pokročilý horor nebo sci-fi nebo něco takového, něco, co se prostě jako nedá normálně zahrát. Tak bys dělal filmy, když můžeš dělat hry, že na druhou stranu. Tak no, třeba ten Kojima prostě, ten mi přišel by mi lepší jako film. Hele, víš co je zajímavý, jako to s tím Ajíčkem ještě taky, já že samozřejmě přemýšlím, jako že není vlastně jednodušší dělat film, jo? Že prostě kdybych chtěl natočit nějaký příběh, jestli je jako lepší udělat to hru nebo jako film. A tam je strašně, vlastně si pak řekneš ty vole, proč já bych to dělal jako film, ta hra je fakt jako lepší po všech stránkách. Jo, prostě dneska už, ale strašná nevýhoda je za A. Trvá to strašně dlouho, ale to AIčko by to mohlo brutálně zrychlit a zjednodušit, což je dobrý. Takže vlastně radši máš chuť udělat film, protože u toho méně sedíš u počítače jako kokot doma, vole, vlastně, jakože ten výsledek je epický, když děláš hru, ale ten proces je strašný. Prostě sedíš furt na kompu a hádáš se s nějakýma lidma, co taky sedí na kompu a vlastně nepotkáváš se s žádnýma jinýma lidma, to je vlastně strašná nuda, jako monotónní sračka prostě. Zatímco když děláš film, tak se furt něco děje, někde jezdíte ty vole, furt jsou nějaký lidi noví kolem tebe a pak seš na tom place a tam to všechno řešíš ty vole, je to fakt super, jo, já jsem se toho účastnil docela dostkrát a je to vlastně mnohem zábavnější práce, ale ten výsledek jako je vlastně horší, je kratší, je to prostě omezenější výsledek. A teď jako vlastně s těma AIčkama je možný, že se to jako zjednoduší tak, doufám někdy, že to umožní s mnohem menšíma penězma, s mnohem menším týmem, mnohem rychlejc udělat jako mnohem zajímavější věc, což doufám, že nastane a tohle dilema bude jako minulosti. I když samozřejmě to jako natáčení na place a tak, se je něco jiného, mělo prostě být v takovýhle místnosti, jako jsme mi teďka tam prostě mít borce v homokombinézách s tečkama, ty vole, který prostě poskakují po nějakých lešeních, anebo prostě být jako na Karlštejně a tam mít prostě borce v armoru, který se opravdu sekají kovovýma mečema a vypadá to cool, už jak to točíš, a ne, a teprve až to jako nějaký Franta prostě po roce celý dokliká na počítači, že jo, to je... Přátelé, já přejdu k vašim dotazům. Chlupatej dědek se ptá, to je můj soused by the way, dobrý večer, zapomněli jste na agenta Mlíčňáka, pamatuje někdo? Ale to nebyla česká hra, myslím. Byla polská. Byla polská. To Vlchovská koupil a přeložil. Ano. A ten překlad byl jako fakt dobrý a kvůli tomu, že byl jako ty tak dobrý, tak si lidi možná mysleli, že je česká. No. A taky, že vyšla s českým názvem, že jo, to taky lidi vždycky zmate, ale ta hra byla polská. Aha, tak já jsem myslel, že je česká. Polsky se to dokonce jmenoval Teen Agent, jakože to vlastně byl anglický. To by dneska mohlo mít úplně jiné výsledky, když to zadáš do vyhledávače. Možná se spousta věcí jmenuje Teen Agent. Ale... a taky jsou z Polska třeba. Třeba. Ana E, ještě můj přítel to hrál na panica a milosrdného, mně to nešlo. Ráda zabíjám NPC. To je ta tvoje faninka. Na panica znamená, že tam nikdy nebude šuka v té hře naší. Mm-hmm. A milosrdný je právě asi, že teda nezabíš. No. Já jsem teda vraždil, co mi síly stačily, to mě bavilo. Vraždění jste udělali dobrý. My tam máme právě ty perky, že pak ti to napíše, co seš, no, takže tam je
A za to jsme byli taky obviňovaný. Ale jako mě to napsali, jsem různých... svině, ale hned jak jsem zapnul hru, nevíš, čím to může být. A ne, my se tam měli, že právě, my tam máme třeba perk, my tam máme třeba perk, že když se jako máš sex, tak se ti zvedne jako charisma. Jakože máš ten prostě macho efekt, mm-hmm. Že máš zase ve dobrý pocit, tak si připadáš jak king. Ty vole, to byla strašná rychta, co jsme dostali od těch jako progresivců, jako že to je sexismus, že jako po sexu máš prostě lepší staty. Tak kdyby to zažili, možná by s tím souhlasili. Ale je to realismus. Ale oni jako o tom jenom četli, že oni to vlastně. Já nevím, no. Ale... Tak tohle boj znáš to, že jo, prostě nenávistný křik tvých nepřátel hudbou nejlibější. Čekej, to bylo v Conanovi jinak. V Conanovi to, bylo to trochu pak... jinak, ano. To pak na to... Jako to černý čeho, to, co říkáš? Posílá 100 korun na upíry v Praze. Tak už máme první příspěvek na crowdfunding. Crowdfunding oficiálně začal. Denis za 100 korun potřebuje radu, jak získat investici na vývoj malé indie hry s nikdy neviděným konceptem. Nemám kamarády a už vůbec ne ty, co jim v kapse plandá volných to má pár problém, milionů. Denis. A neříkejte mi, že jsem v pr. Jo, jo. Nemít prachy nevadí, nemít kamarády vadí. Ne, říkaj... ale tak jako v dnešní době, a to je jako na všechny, na vás. Jak jako může člověk s malou indie hrou prorazit? Může, dneska může dělat to abstraktní jemu, koncepty třeba, může dělat tu hru ale abstraktně, prostě udělat, dělá jako minimální grafiku. Prostě to jsou takový... Shapes třeba. Hele, každý, kdo má díru do prdele, má nějaký geniální nápad, nebo si to myslí, ty vole, a prostě rozdíl mezi borcema s dírou do prdele a borcema, který udělají geniální věc, je ten, že ty co jako to udělají, se takhle blbě neptají. Sorry teda, že to říkám, jo, ale je to vlastně dobrá rada. Jo, prostě jako jediná dobrá rada, prostě jako jestli nemáš žádný lidi, se kterýma jsi schopný něco dělat, nedokážeš si je sehnat a prostě nic vlastně nevíš, ale jenom máš geniální nápad, no tak to máš blbý, no. Potřebuješ mít lidi, potřebuješ se vyznat v oboru, potřebuješ prostě jako něco dělat, abys jako mohl něco dělat. Jako prostě není tak, že sedíš doma na posteli, máš geniální nápad a někdo ti dá na to dá peníze, tak to fakt nefunguje. Jo, no, a bez marketingu taky neprorazíš a ty ne taky drahej a posledních pár letech prorazíš bez marketingu. Jako, a tak dejme tomu, ale hele, v posledních pár letech byli nějaký ty nezávislí český vývojáři a skoro každý z nich potom řekl, no tak jsem tu hru teda vydal, ale stalo mi to veškerý životní úspory a asi už další hru dělat nebudu. Hele, ale já jsem teda takhle, jo, to teda další dobrá rada zdarma, jo, teda. Já jsem byl 2 roky po sobě v porotce český hry roku. To znamená, že jsem dostal všechny hry, co vyšly, já nevím, 2019, 2020, nějaký tyhle roky prostě. No a tak jsem je všechny hrál, jako opravdu, že jsem si zahrál každý ten rok 30 českých her, že jsem jako fakt k tomu přistupoval relativně zodpovědně. No a to je prostě, tam je vidět ten, jak to říká Poplár, problém českého podnikatele, že jo, takový jako prostě, a sorry, jo, jako klidně se uražte vlastně, to je jedno, ale prostě když jako děláte nějakou hyper složitou věc a přistupujete k tomu stylem, udělám si všechno sám, všichni ostatní jsou kokoti a chci dělat open worldový obří RPGčko, tak jste prostě debil, jo, jako sorry, prostě jako, prostě buď to budete dělat s někým, nebo se na to vyserte, jo, prostě a jako takovýhle, to, že jako dokážete za 10 let vypotit sami hru, kde si všechno uděláte, to je jako bomba, ale máte to 10 let promrdaného času, kdybyste nebyli asociálové, sežlali si 6 kámošů, se kterýma to budete dělat, tak těch her za těch 10 let uděláte 10. A garantuju vám, že všechny budou lepší než ta jedna, co uděláte sami. Tak jaká je pointa? Jako co si jako dokazujete? Jo? Prostě, jako prostě, jestli chceš něco dělat sám, tak si dělej takovou věc, kterou jsi sám schopný udělat jako relativně v rozumném čase. Prostě, jestli ne, tak prostě musíte to dělat s někým dalším, jo, prostě já tady tohleto jako, a teď všechny ty české hry byly přesně, buď to byly jako takovýhle megaprojekty, které ale stály za hovno, protože bylo vidět, že ten člověk to sám nezvládá, jo, a vůbec nechápu, proč to někdo dělá, jo? Tam byl, a teď jako nechci se ho dotknout, někdo tam prostě sám udělal simulátor, ty vole, motorek nebo čeho, realistický simulátor motorek. A dělal to celý sám. A jako jasně, na to, že to dělal celý sám, to byl zázrak. Jako neúplně neuvěřitelný. No ale ve srovnání s jakoukoliv hrou, kterou dělalo 15 lidí, na tož to, o takový simulátory motorek, který dělá 100 lidí, jako existují, jsou fakt dobrý. Elastomania. Tak to,
tak to byla úplná mrtka. A teď jako, jaká je pointa, že já, jako dobře, jestli to má někdo jako koníček, vlastně mu je úplně všechno jedno, jestli to koupí 5 lidí, nebo 5 000 lidí, nebo 500 000 lidí, tak jako dobrý, no, tak to jak sbírání známek, ale ty vole, prostě je to k ničemu to takhle dělat. Jo? A těch her byly mraky, tak tam byla hra, která byla něco jako Myst, taková ta logická, kde plníš, fakt jako vlastně dobrá hra, jo, až na to, že nebyla dodělaná a oni jako vydali. A teď si jako říkáš, ty vole, o co jim jde? Prostě ta hra je dobrá a kdyby tomu věnovali ještě chvilku času, tak to fakt můžou dotáhnout do konce a bude to super. Ale oni to vydali nedomrdaný, neudělali tomu žádný marketing. Vlastně prostě to tak nějak splácali a když už to přestalo bavit, tak to dali na Steam. Výsledek je prostě, já nevím kolik, ale prostě 300 prodaných kusů. Jo? Prostě, ale to není jako chyba toho, že prostě nemají peníze a marketing a já nevím co. To je prostě chyba, že to nedodělali, neudělali prostě ten marketing se dělat i bez peněz, že prostě to někde propaguješ, prostě všelijak, kdelijak. A prostě ty lidi jsou prostě neschopní jako marketingově a nedotahují ty věci do konce. To byl 80% těch věcí měl přesně tenhle problém. Prostě to bylo dobrý potenciál, ale někdo si sám honil triko, že to udělá sám a nepotřebuje k tomu někoho dalšího. A nebo prostě to teda tak nějak splácali, aby se neřeklo a pak to už vydali. A to jako, ty vole, sorry, polovičatá práce, žádná práce. Jako. Denisi, děkujeme za váš dotaz a vy ostatní se nebojte položit. Dan k vám bude určitě velice... Dostanete dobré rady. Jo. Dobré rady. Plný optimismus teďka. Jerry G za 130 korun, děkujeme. Ahoj, ohledně té hry. Já si už dlouho přeju, aby někdo sfilmoval nebo udělal hru podle Jiřího Kulhánka Noční klub nebo Vyhlídka na věčnosti. Znáte top? Jasně. Znáte? Noční klub je jediná knižka od Kulhánka, jsem četl v zkušenosti. A teda zase, měl bych jeli mlčet, co? Ne, ty neznáš? Já ji znám, jo, ale moc nadšenej z toho nejsem. Prostě. Já tomu říkám gun porn prostě. Takového. Ale v Nočním klubu, ale v Nočním klubu, jak tam jede tou tramvají, ne, nějak vybuchující ty vole v Popraze, ty vole, a někam se řídí ta tramvaj a on tam zabíjí ty upíry, ty vole, to jako vlastně... Gun porn, no. Okay. Mě trošku sere na tom, že to je takový C-čko, jakože vlastně zase šlo by to udělat jako gunporn a trošičku víc to dotáhnout, aby to nebylo tak absurdní. Jako problém s gunpornem je v tom, že jeho uživatelé to chtějí mít absurdní. A nevíte náhodou, proč on přestal psát? On přestal psát, on už 15 let nic nevydal, nebo jak dlouho? Asi mu nešlo gunporn pořádně napsat. Se to snažil a to... Já to posunu, Palo, za 1000 korun. Palo, takže teď jste král chatu a tady diktador a sada nožů od Masoprofit možná bude vaše. Zdravím všechny, mám dotaz na pana Vávru i ostatní. Zajímal by mě jejich názor na Souls hry, Elden Ring a tak dále. Pokud jste již na toto odpovídali, tak se omlouvám. Neodpovídali, Filipe. Ale... Je to moc dlouhý. Tohle ani není zas tak moc dlouhý, ale je to moc těžký, je to moc jako trizna a já už s těma hrama jako mám dost trápení, takže ještě nepotřebuju vyložně se jako masírovat někde v takovýhle hře, jo, masochisticky. Mm-hmm. Takže když už se k něčemu dostanu, tak si u té hry radši odpočinu a ne, abych Hello Kitty hrajíš, že jo? Tyjo, to teď fakt mě to ne, došlo. Jako, to je tak, jo, to je. Opravdu ne, hele, to se pozná podle toho stylu, nebo... Ne, podle toho, že to je takové easy, odpočíneš si u toho, není to drastické, není to moc dlouhé. Věřím, že jsi znalec, očividně, jako, ale... Já spím v Hello Kitty. Já vím akorát ten název, že to existuje a ty vyloženě všechno, co o tom vím. Já hraju takhle Candy Crush, tyhle. A teď jsem, jako vlastně, když bych měl odpovědět na tu otázku, kolik jsem nejvíc nahrál, tak Candy Crush. Candy. To hraju tak 10 let, půl hodiny před spaním každý den, takže to bude 2000 hodin, nebo kolik, ne, 3000 hodin, 4000 hodin. Prostě nechceš přijít o denní achievement. Prostě. Ne, já to je takový uspávač tyjo, pro mě. Souls hry Elden Ring. Tyjo, my jsme kdysi dávno měli takovou jako debatu, kdo je měkýš prostě a nehraje na hard, tak nemá hrát vůbec. A já jsem se dopracoval k závěru, že hraní jako ve většině případů jako není práce. A že člověk se tím jako nemusí probíjet jako skalním masivem. To není jako prostě těžba metra na trase D. A ty lidi, kteří prostě hrajou do kolečka, dostávají nakládačku od nějakého velkého panáka prostě, jenom proto, aby ho nakonec porazili a pak měli nějaký pocit vnitřního ukojení, já tomu nerozumím. Fakt ne. Já taky ne. Já to úplně nesnáším. Všichni mě, Viktor obzvlášť, ten mě vždycky jako opěvoval prostě Dark Souls, tak si vzal Dark Souls za A. Má to úplně odpudivý ujíčko, nepochopitelný, chaotický, debilní prostě.
a pak tam přijde nějaký panák, dvakrát tě mrdne sekerou a jsi mrtvej. A teď jako důvod, proč ho nejsi schopný zabít, je, že to má dementní ovládání v zásadě, což jako ale ty hráči, jako ty borci, co to baví, tak jako to je právě to je ono, challenge. Jako prostě, jo, že prostě uděláš krok dopředu a ono to popoběhne místo o ten úsek, co chceš, o 4 metry a ani míň, ani já nevím, co to dělá. Je to jako fakt úplně bizár. Všechno vším prolej, prostě úplně jako se na to koukal, říkám, co to jako je? Když to vypadá to blbě, nechápu menu a to teda nemyslím si, že bych měl IQ 10, abych jako nepochopil inventář a tady jsem ho nepochopil. A prostě vůbec jako nechápu, co mám dělat. A přijde týpek a udělá mrt, mrt a hraju to znova. Říkám, co? Proč? Tak se to chvíli zkoušel, říkám si, ty vole, no, jako počkej, fakt to se musíš ale naučit, že? Tam je to, že to není chybou. A jsou jiné hry, kde se nic učit nemusí. Já jako mám rád třeba Dark Souls a je to přesně proto, že on tě ten boss jako drtí. Ty fakt chceš skočit z balkonu už prostě a pak na něj přijdeš a porazíš ho. Hele, a to je jako orgazmus. Kdysi dávno, charisma ti vystřelí hned. Kdysi dávno jsme tady měli hru, která se jmenovala Descent, která mimochodem byla i pro VR. Jo. A to byla unikátní hra v tom, že vzhledem k tomu, že se odehrávala kompletně ve 3D, a to by se vždycky automaticky levelovalo letadlo podle nejbližší stěny, tak to byla jediná hra, ve které se mi podařilo zabloudit v jedné místnosti. V jedné členité místnosti. A vždycky se jako prostřelil se k nějakému reaktoru, blafnul si to a on řekl, odpočítáme 60, 59, 58 a ty panika, že jo? A teďka koukáš prostě, kde je východ, co je to za místnost, tady jsem nikdy v životě nebyl. A to je strop vlastně prostě. A ty v absolutní panice prostě hledáš cestu ven, jako úplný magor, jako. Jen proto, aby se dostal ven a pak to absolvoval znova a znova a znova. Prostě jako proč si to jako děláš? Ale hry jsou prostě prostředek, no, buď to u nich chceš relaxovat nebo trpět, ale vyber si podle sebe. Já mám rád stavěcí hry, kde prostě se koukám na, sami třeba něco zoptimalizovat, nebo něco jako navrhnout tak, aby to bylo jako fakt dobrý. Prostě. Tak a tady máš přímo dotaz od Ondřeje. Že to je na ty hry nejvíc se snášej na magistrátu. Od Ondřeje Jíry, ten se ptá, jakou strategii máte nejraději? Teďka momentálně hraju Traffic Fever, ale podle mě asi věc, u které jsem ujítával nejvíc, byla SimCity 2000 a první civilizace. Ta se hrála regulárně na Matfizu, já jsem u toho byl a Matfizáci byli jako úplný, ale jako úplný magoři, takže tam hráli třeba na jedno město, že tam si nechali vygenerovat prostě stejný safe. Každý měl povolený jenom jedno město a ten, kdo to první dohrál, jako to byl z nich jako největší borec a oni byli fakt úplně šílený. Protože nevím, jestli jste někdo viděl, jak matfizáci hrajou hry, ale to je takhle jako normální lidi nehrajou hry. Opravdu ne, prostě. Bylo to opravdu zvláštní. No. Protože tady jsem jako pochopil, že prostě nad námi je vyšší inteligence, kterou nám hry pomáhají ovládat, protože zaměstnáme tím, že hrajou nějakou absolutně bizarní, super těžkou verzi té hry a díky tomu nás nějak nevyhubí. Tím myslím ty matfizáky. Filipe? Jo, z těch klasik, ale fakt jsem měl rád stahovek série Heroes of Might and Magic, dokud to nezabili teda tím posledním dílem. No, pak jasně, že jo, prostě Warcraft, Starcraft, dokud teda Warcrafta nezabili tím příšerným remasterem trojky teda, protože to bylo fakt smutný. Starcraft 2 do dneška považuji jakože absolutně úžasnou strategii a teď bude to divný, ale fakt jsem ulítával na to Against the Storm, což prostě je jako nezávislá malá strategie, jak říkal něco mezi Frostpunkem a Settlerama. To jsem překládal, poslali mi to například, že jsem to mohl vyzkoušet a bylo to hrozně fajn, si to mohl moc vyzkoušet, abych věděl, o čem to vůbec je. Pak jsem radši říkal, tohle je dost komplexní, tak to radši jdu překládat, abych z těch textů zjistil, jak se to má hrát. A pak jsem to jako střídavě jel a nakonec jsem tomu vlastně docela propadnul. No, a ještě to není úplně venku, je to nějak v Early Accessu, ani snad neřekli, kdy to vyjde, ale furt se ta hra jako vyvíjí, mění a každý 14 dní do toho překládám nový a nový texty, takže jsem zvědavý, co z toho nakonec bude. Jo. Ty vole. Chtěl jsem se na Steam aplikaci podívat, jak se jmenuje hra, kterou strategická, kterou jsem hrál teď. No. To svině chce po mně heslo, ty vole. Tak to jsme rádi, že nás znám to takovým filmovým napětím sdělil. Který za A tady před kamerou nechci zadávat jako, ani náznakem, za B si ho nepamatuju. My a za C to po mně bude chtít dvojfázové ověření na iPadu nebo něco takového. My víme, jak si na tom z pamětí a víme, že to je tvůj kryptonit, prostě tak, to udělají na schvál. Jačeslav se ptá ještě jednou, a co městská akce z 90. Pád opony Vexláci Mafie? Hobo Tough Life, vyšlo to před loni nebo kdy. Mám k tomu krásnou zmijovku. Hobo to dělal speciální edice. Ne. Ne, to dělají kluci, takový mladý. Teďka oznámili nějakou hru, tyjo, Menhill, Kromlech, něco tak, nevím, něco takového.
mají hranej trailer, jako docela dobrý od týpku, se kterýma my taky jsme co dělali v Šermířu a udělali prostě, oni to mají jako, že to je Praslav, to není Praha, ale je to Praslav, což bezděják prostě v Praslavi, mají tam udělaný jako takový jako cool lokality, prostě v Praze vybíráš popelnice a vracíš vratný láhve a bojuješ jinýma bezdějákama a tak, je to docela cool. Okay. Bylo to hodně zvláštní, to jsem věděl, no, nehrál jsem to, věděl jsem to a přišlo mi to. Je to dost jako underground, ale jako vlastně vypadá to, jako na to, že to dělali 4 lidi nebo kolik, to vypadá fakt jako cool, plus mi dali placetici, Alpu Francovku a Zmijovku a basu piv Praslav, nebo jak se jmenali, něco takového. Gratuluji. A dal jsem za to nějakou sejvovici? Ty piva jsem si nechal projít samozřejmě zárukou a pak jsme je vypili, jako správný močky bez dňácky. Sumy kuky a 7 dní a 7 nocí. Ještě k něčemu dodává. Jo, to je taky česká stará, no, adventura. Jo, to bylo ještě k té naší debatě. Jo, to bylo těm českým, no. Lamodlak, poslouchám, bavím se, nic nechci. Děkujeme. Takový lidi jsou nejlepší. Hitler, 150 korun, děkujeme, zdravím. Existuje šance, že se dočkáme nejlepšího podcastu dvou Danů, tedy Vávry a Landy? Jo? Až mě vyhodí z práce, aby mě za to nemohli vyhodit z práce. Dobře, takže je dobře, až tě vyhodí, což se dřív nebo později stane, tak pak tady vás dva pozvu. Na to navazuje Zdeněk Hruška. Dané, oznámíte KCD dřív, než zavřou Babiše? Babiše nezavřou, ne, jako... Říkaj, tak tou analogií by to znamenalo, že neoznámíte KCD. Kdyby ho šlo zavřít, tak už ho dávno zavřeli, si myslím. Dobře, chápeme, že se to nemůže. Teď budu za Babišovce, tyhle. Richard Drzda, tak už víme od Vávry, že všichni dobří vývojáři byli vyraženi ze studií kvůli korektnosti. Kdo tyhle AAA odpadlíky sbírá a co vaří? Tak Tomáš Kěvič, ten teda si sehnal práci instantně, protože se mu vlastně nic neprokázalo a je fakt jako dobrý. Jmenuje se Tomáš Kěvič, ten direktor Vyčra. A já jsem se s tím o tom psal dokonce, já jsem s některýma lidma z Vyčera znám a tak. A, takže ten je asi v pohodě, ten si myslím, že jako neměl problém získat práci. Co ty chudáci ostatní, to jako fakt nevím. Jako ten, obzvlášť ten chlapík z toho Assassin's Creedu, tam je to fakt jako bizár, protože vlastně to byla jako fakt jako divná kauza, že vlastně jsem nepochopil. No a teď to tak, vypadá jako... to, že to byl kill, že to je prostě takový ten klasický korporátní kill, jako, že prostě někdo si na tebe najde jakoukoliv munici. No jakože vlastně vyhodili ho za to, že měl milenku, nic jí neprovedl, jo, prostě jenom jí prostě měl, jo, to je prostě jako divný. To je extrémní. No takže jako, a je to jako těžký, já si myslím, že tyhle lidi fakt mají cech, jakože tam je teďka zase byla kauza Chris Avellón, a to je můj, jako, no asi kdybyste se zeptali, kdo jsem, tak si to možná nebude pamatovat, protože většinou, když jsme spolu byli, tak byl na šrot, ale jako je to člověk, co dělal Fallout 2, že jo, dělal prostě na Falloutu New Vegas, fakt jako super týpek, fakt jako dělal dobrý věci. No a před pár lety ho dvě ženský obvinili, že vlastně jako znásilnil, nebo tak, a opil a něčím jako obloudil a pak je znásilnil a tak. Instantní kill, jako prostě okamžitě jeho kariéra skončila, nula prostě. Dokonce ho vyhodili jako i jako Poláci, jo, že prostě který bys řekl, že třeba můžou tak tyhle západní more situovat, tak jo, prostě mezinárodní firma, čau, prostě konec. No a on se teda soudil a vyhrál to. Takže jako, a ukázalo se, že ty ženský si to fakt jako vymysleli. Byli tak hloupí, ještě vymysleli tak blbě, že on jim to byl schopný dokázat, protože tohle jako nejde často ani prokázat, že jo. Ale on opravdu měl prostě SMSky, kde vlastně po tom, co se to jako údajně stalo, tak oni ho vlastně zvali na rande a taky prostě věci, prostě, že vlastně to bylo jako zhrzený, jako, že s ním chtěli jako bejt a on nechtěl, tak se mu pomstili jako v zásadě. Něco si vymysleli a mysleli se tak blbě, že vlastně on to dokázal u soudu, že to není pravda. No ale jako otázka je, že co s tím, no? Jako jestli teďka jako furt jako ten škraloup jako už trochu jako má, že jo? A... Dneska prostě platí presumpce viny, no. Že prostě automaticky. A jako opravdu ho na 5 let, já nevím jak dlouho, na několik let ho prostě odstavili totálně prostě likvidace, jako konec prostě. Mm-hmm. To jako pochybuju, že by ho někdo na tom západě i nechal psát po pseudonymem, jo? Prostě
A opravdu jako v jeho případě, já jsem si říkal, tyhle, jako znám, tak jako jasně, on teda trošku jako pije, jo, třeba, jakože prostě na různých konferencích s ním byla jako fakt zábava. Já jsem s ním jenom měl panelovou diskuzi, kam nepřišel, protože se mnou večer tak ožral, že jako nebyl schopný dorazit. Když všechno řekli večer, tak už by tam chodil. A to jsme jako měli i strach, že se utopil, protože to bylo u moře, a tak jsme jako fakt po něm bylo pátrání a nemohli jsme ho najít. Pak se někde objevil, najednou čau. Ale jako, je to fakt jako sympatický, strašně milý člověk. Vůbec jako to nedávalo smysl, když jsem to jako se dozvěděl. Říkám, to mi fakt jako nesedí. Jako, dobře, může mít nějaký mimikry, jo, to jako stává se to samozřejmě, ale jako fakt to bylo divný a ukázalo se, že to jako byl nesmysl. Je naprosto neuvěřitelný, že se automaticky tohleto děje dneska. Považuje se to za moderní a hrdinský, přičemž prostě třeba jedna z nejstarších pohádek Anup a Báta je přesně o tomhletom. Manželka jednoho bratra chce souložit s druhým bratrem, tak mu to nabídne, on řekne ne a ona v obavě, aby to jí neudal, to ho udá sama. Ona ho obviní a jeho bratr se ho pokusí zabít. Takže to je prostě jeden z nejstarších příběhů, prostě zhrzená ženská, prostě, která nedostala, prostě se tě rozhodne zabít nebo zničit. A dneska nám to popisují, jako že to je něco strašně heroického, moderního. Ne, není. Prostě jeden z nejstarších příběhů. No tak jako takhle, jo, na druhou stranu, my jsme byli vyvážený, tak jako já vidím zase, jako že ta opačná stránka věci, že to ty chlapi fakt jako dělají, to jako rozhodně taky existuje. A je to fakt kedr, jo, zase na druhou stranu. A já prostě takový týpky prostě znám, takový ty opravdu jako pseudomača, jo, že prostě no pseudomača, oni si jako asi myslí, že jsou mača, možná jako z nějakého divného to. Víš, jako, že prostě přesně přijdeš za ženskou, plásneš jí pozadku, máš fakt jako dementní, slizký keci, prostě ještě jako třeba seš jako šéf, takže jako zneužíváš to, jako to existuje. Já jenom nechápu, že si, jako v dnešní době mě jako fakt nechápu, jak to někdo může dělat, kdokoliv příčetnej, v době, kdy to je totální bruser, když ty ještě jako přitom dostane, prostě no nikdy nedělal, jako teda, a prostě vlastně říkám, který jako magor tohle udělá, když to je úplně likvidační a vlastně stačí to jako říct, nebo jo, ještě třeba ve školách, jako, že, jako z toho obvinují některý lidi na vysokých školách, že jo, prostě ten člověk je blázen, když, to, jako, když se takhle chová, což je, a takový lidi fakt jako ale existují, což je jako naprosto pro mě neskutečný a ty lidi musí být fakt jako úplně totálně asociální hovada, jednak protože se to prostě nedělá a jednak prostě nemají úplně žádný půd sebezáchovy, ani to si úplně jako nechápu to. Jako... Ale to se asi děje v Praze, protože tohle, kdyby jsi udělal na Valašsku, tak dostane židlí do oka, ale jako hned. Jako to je další věc teda, no přesně, že jako vlastně je divný, že jako se to, když už, tak se to jako vlastně řeší vždycky příliš pozdě. Ne, ale já to prostě jako fakt to nechápu, ale na těch vysokých školách mi to přijde fakt jako uchylný, že ty profesoři některý se chovají fakt jako divně a mají fakt jako divný keci. Mně se to stalo dokonce jednou, že jsme byli na nějaký prostě akci, ty vole, to snad dělá jako Forbes nebo něco, a tam měl někdo přednášku a měl v ní fakt jako, a teď tam všichni byli vlastně tak jako trochu woke, jak to dělá ten, já vlastně to byl Forbes. A prostě nějaká taková jako značka, že jo, jako velká. A prostě tam měl někdo přednášku vlastně o filantropii, ale přitom měl celou dobu sexistický keci. A já jsem to prostě koukal a říkám, ty vole, co to je? A jak to, že ty lidi, kteří všichni tady jako dávají nějaký charity a tak, se tomu jako smějou. Jako v Americe by okamžitě ho odvedli prostě v poutech pomalu. Prostě. A Boris to tam jako sázel a já jsem pak za ním šel a říkám, ty jo, jste to jako odvážnej, to jako... jsem fakt nepochopil. A co ti na to řekl? Jako já jsem to nějak nehrotil, byl jenom tak, jako, že jsem tak jako haha, tak jsem to udělal jako narážku a fakt to přišlo, jako, ani i mně to přišlo jako přes čáru, jo, teda, to říct. Prostě, říkal, tohle prostě dneska přece nemůžeš jako tady takhle hlásit, takovýhle věci. Já teď jsem někde čet, že v tady tom ohledu jsme asi tak 5 let jako za Západem. Takže jako ještě to u nás není takový, no. A tohle je třeba 5 let zpátky ještě, jo, teda, ale... No tak, ale tak teď třeba, už jsme třeba tam. Dneska už by mu to neprošlo. Přátelé, já bych jenom rád upozornil, že dneska tady nebudem klasických 5 hodin, jako kdykoliv, když je tu Dan, takže jestli máte ještě nějaké dotazy, ptejte se. Přátelé, já mám tady, odskočíme od her k aktuálním událostem. Jo? To je vždycky riskantní. Tak, já tady mám pár aktuálních událostí, pardon...
zásadní. Musk a Zuckerberg si domluvili souboj, poperou se v kleci v Las Vegas. Koupíte si lístky a bude to nejsledovanější. Proč to udělali jako vlastně? Pokud já vím, tak to vzniklo tak, že Musk napsal na Twitter, že je ready na zápas se Zuckerbergem, ten mu napsal, ať napíše místo, on napsal Octagon Las Vegas a decid. Takže to bude a jako souboj Facebooku a Twitteru. Zuckerberg sám zabíjí svoje vlastní zvířata. Ví to, jo? Že a dělá nějak, on dělá jiu-jitsu. Jiu-jitsu dělá, jo. Takže jenom koupíte ale si lístky. Ale Musk je tak vody hlavy větší, nemám takový pocit, že Zuckerberg je malý a Musk je velký. Že Musk bude možná dělat jako strategie vémolice, jako rozběhnout se, zalehnout ty vole a hodně mlátit loktama, nebo co takového. A to ty malý skrčci zase jiu-jitsový, ty ho tam někde potom chytne za palec. Jestli se to stane, komu byste fandili? Ty vole, já skoro... Hele, Musk je ty vole velký, tlustej. Jako on je, on má, jako měl docela půpek, jako prostě mně přijde, že jako to není sportovní typ, jako. A nechápu, jak kde by on s tou svojí hyperaktivitou nespaním a prostě řízením 20 firem najednou, kdy jako vezme čas na to, aby trénoval jako nějaký bojový sport, jo. Prostě ten Zuckerberg to fakt jako dělá. Ten jako teďka byl na nějakým turnaji a někoho tam zmidlil, že jo, jako má nějaký černý pásek nebo něco takového, prostě já nevím, jak tam ty pásky jsou teda, ale jakože to fakt jako asi trošku umí, ty vole. Tak Musk si udělá elektrokimono a bude jako... Snapnu střelím okno. Nebo jestli už má nějaký ty moďáky a doďáky, když jsme se bavili o tom Ježmarek, no, paměť moje, výpadek. Noční klub, ten spisovatel český, ty vole, o který jsme se kurva bavili. Myslíš Kulhánka. Kulhánek, tak měl moďáky doďáky přece, ne, v těch svých, že jsi si strčil do, jako nějaký moďák a naučil tě to karate, že instantně a tak. Mm-hmm. Tak třeba už Musk to vyvíjí, že jo, tak třeba už to má, tak teďka je největší jako MMA zápasník. Problém je, že teda ještě by si měl nějaký augmentovaný svaly, protože ono, jak nemáš tu svalovou paměť, tak jako sice umíš mrdnout, ale zlomíš si při tom ruku, když ji nemáš natrénovanou, že jo, to znám. Mluvíš z vlastní zkušenosti. Mě by zajímal váš názor na tady tuhle dvojici, jestli jste ji zaregistrovali. Aktuálně je tam kauza, že paní Meghan Marklová si nafejkovala svoje podcasty, že to bylo tak, že vlastně tam se nafejkovaly rozhovory a to nedělala vůbec ona, pak se tam jenom namluvila svůj hlas post, jakože pokládá ty dotazy. A mě jenom fascinuje tady ta dvojice, těch dvou. Já je nesnáším. Co to je, jako ty vole? Prosím tě, pamatuješ si ten fascinující díl South Parku Worldwide Privacy Tour? Ano. Na jejíž konci Harry otevře hlavu Meghan a zavolá hello a zvíš se ozve na hello. Jako. A tomu se smál úplně každý. Já si myslím, že to je absolutně precizní charakteristika toho, o co tady jde. Počkej, jak je starý ten díl toho South Parku? Asi rok. Jo, takhle. Meghan z toho údajně měla trauma, přemýšlela, že zažalou South Park a jsem si říkal, jo, běžte do toho. Jako. Tak South Parku se snažila žalovat spousta lidí. Vejděte do ději. No, ale ta ženská mě fascinuje, protože jako nechci, a vašte slova, nechci jo, říct Clarkson jako nějak... za to málem vyhodili ty vole i z jeho druhého pořadu. Nechci jako říct nějaký tady sexistický generalismus, ale jako spousta... holek tehdy, kdy si prostě chtěla jako svýho prince, no a tahle si našla skutečního prince a prostě ho odprincovala, jo. To je fascinující. Harry je prostě totální delťák, ty vole. To není beťák, ty vole, to je delťák, ty vole, co ještě pod delta. Jo, já se v těch Sigma věcech nevyznám, takže... Sigma, já bych tady jenom poznám, já jsem citoval South Park, to říká South Park, jako... Kritiku směřujte na South Park. Jo, ale tak jako, ty se preventivně jako distancuješ. Nechtěl bych říkat, že mám na ně podobný názor jako Clarkson, ale mám na ně podobný názor jako Clarkson teda. A Clarkson se to teda málem vyhodili z jeho pořadu. Tak to jsme nevím rádi, proč, to protože jsme na to má stejný to názor. Rádi, že jsi to neřek, já to přeskočím tady k panu Bidenovi, který teďka pro změnu řekl God save the Queen, nevím, jestli si to všim. A teď mě zajímá, jak ho vnímáte vlastně? Já myslím, že ještě tak 2-3 volební období dá, jako v pohodě. Jo, jakože úplně ready. Tady to v novinách, že to jako zvládá dobře, tak já myslím, že... Já se osobně myslím, že je pěkné, že předseda zbouřenecké kolonie konečně složí vlajku prostě k nohám královny, nebo to o to, o čem si myslí, že je královna. Já si teda myslím, že chtěl říct God bless America, malinko mu tam
No to nevíš, to jako nevíš. Ta synapse synapse trošku zahaprovali, ty vole. Začíná to stejně, navíc ale jako to řekl v okamžiku, kdy královna už jako byla mrtvá, že no. Jako už je to trochu... Ale podle mě chtěl to říct, asi nestihne úplně. No. God bless America chtěl podle mě říct, jako, to jediný dává smysl. Jako. Tak jako nějaký teda... věk už taky má a my jsme jako tady viděli v našich končinách, co to vypadá, když jako... Já teda mám špatnou paměť, jo, ale ty vole... Já se jenom vzpomínám na poslední fáze Sovětského svazu, kde se říkal klasický vtip, kolik lidí vládne Sovětskému svazu. 1,5 člověka, věčně živý Lenin a napůl mrtvý Andropov. No počkej, a... Za to bychom tehdy jako šli pravděpodobně se popovídat s soudruhy z STB. No a jak tohle vnímáte jako? Vzhledem k tomu, že je v čele. Ten člověk je totální tragédie pro svět jako. Strašný. Já naprosto nechápu, že takhle velká země s takhle velkýma stranama si prostě není schopná najít nějakého kandidáta, který by je reprezentoval a nepůsobil jako žhavý výstřely. No. Mě to prostě připomíná. Ne, tohle, ale to ne, že to připomíná, že víste, to už jako je horší než žhavý výstřely ve skutečnosti. Jako ty jeho excesy, tohle je prostě jenom špička ledovce, že jo? On má jako úplně legendární hláška, že jo? Chtěl bych říct jenom jedno slovo. To fakt jako řek? Cituješ doslova. Jo? To bych prostě nechtěl překládat, tohle to tady. Jako prostě ty vole, to je, to vole kurva nebylo ani v těch žavých výstřelech prostě. A to jako někdo bere vážně. No tak zvolili si ho, tak ho mají, no. Někdo jako říkal, že to záleží podle denní doby, že když je ta tiskovka moc jako ráno, a ještě nezaberou všechny ty léky, co do něj musí nasypat, aby ho jako nastartovali, takže jako právě se mu dějou tyhle ty věci. A když je to odpoledne a už to mají jako, ty kapačky jsou už jako prostě zabrali, tak mají takový okno, že teda funguje a jako teď to zní jako úplně příšerně a ono to fakt jako tak vypadá, že prostě to jako, když kdekoliv je, tak se tam ztratí. Bloudí po tom pódiu. Tady bych jenom poznamenal, že prostě my se vysímáme třeba byzantským císařům, ale i v Byzance bylo běžné, že císař prostě se v určitém věku vzdal svého postu, předal tu kontrolu země svému synovi a věnoval se prostě nízkým povinnostem. A podle mého názoru to je v pořádku. Jako... Počkej, já nejsem si jistý, jestli by bylo dobrý předávat úřad svému synovi tady v tomhle případě. Teda. V tomhle případě asi ne. Toho tenhle týden odsoudili. To by koukali, protože to já tady mám. Tady asi ne. No, já jsem to uváděl jako příklad v Byzanci, jak to fungovalo v Byzanci. Protože syn právě, ten tam taky figuruje a ten se shodou okolností dohod, že za činy, co dělal, si nepůjde sednout. Každý jiný člověk by za to dostal 20 let, že jo? Prostě jako nelegální držení zbraně, úplatky tyho v hodnotě asi 5 milionů dolarů. A Wesley Snipes za to dostal 3 roky třeba. No. Já se přiznám, že jsem viděl ten klip, než ho stáhli z YouTube, jak udělali ten rapovej klip jo. S jeho videem. Jo. To mi teda přišlo jako opravdu dobrý rapovej klip. Ale já jsem dneska vlastně si napsal takovou úvahu jenom pro sebe. Říkám, jako, jak je to možný? Že prostě, jak je do prdele možný, že všichni to vidí. Prostě to je opravdu ta situace, král je nahý, ale všichni se tváří, že má oblečení. A prostě je to tím, že absolutně selhávají média, který prostě jsou vlastně spolupachatele, prostě se dobrovolně se při, nebo já nevím, jestli dobro, prostě jsou na straně těch, to je jedno, jestli to je Biden, nebo jestli to je někde jinde. Je to fenomén celého západního světa v zásadě. Že prostě jsou na straně toho jednoho člověka, absolutně ignorují jakýkoliv jeho průsery. A teď ty lidi v obyčejný sedějí, koukají na to, dá se říct, že nadpoloviční většina, jako, když budu generalizovat hodně, tak prostě jako je nasraná, jak je to do prdele možný. A jak to, že to nikdo nevidí? Ale prostě ty politici nemají naprosto žádnou jako motivaci cokoliv měnit na svém chování, protože vodníkuť, kde by to bylo slyšet, nepřichází žádná kritika. A je zajímavý, že ty lidi jako nedemonstrujou. Jo, že prostě v té Francii, ale i v té Francii vlastně byly ty žlutý vesty. Tu zemi prostě, já nevím, jak měsíce, že prostě tam protestovali a nestalo se absolutně nic. Vůbec nic se nestalo prostě, jo. Jakože tam opravdu byl jako mrtví v ulicích, ty vole. Rioty jak prase a nestalo se nic. A média o nich referovali, jako jsou to nějaký prostě extremisti blázni, že jo. To samé je v té Americe, prostě tam jako velká část té země je strašně nespokojená a ty média se tváří, že to prostě ty lidi neexistují. A nebo že, a jenom jsou nějaký zoufalci, protože vážně, všechno je skvělý. Jako,
A tvář, regulárně se tváří, že tyhle, tyhle ty dva lidi jako, jako budou prostě mít příští volební období, že to bude další 4 roky prezident. Prostě, to prostě není možný, ten člověk jako ne, te, už teďka je to prostě jako týrání, to, co mu jako vlastně dělají. Že? A jako to bez nadsázky, bez humoru, prostě jako je ti ho vlastně líto, teď ho tam vodějí jak prostě loutku, neví, kde je, neví, co říká, prostě bez čtečky je úplně mimo. Prostě... Já jsem tam měl ten moment, kdy mě ho fakt jako lidsky bylo líto, jestli jste to zaregistrovali, když tam přijel Obama, tehdy do Bílého domu, a všichni zdravili Obamu nadšení a za ním šel ten Biden, jako já jsem tady taky prezident, a všichni ho ignorovali. Tak to mě bylo fakt líto, to byl takový senilní děda, co tam jde a je tam tak jako na obtíž. Co říká Dan, s tím souhlasíte nebo nesouhlasíte? Klidně pojďte do mě, ať nemáte pruser. Já říkám, mě to prostě připadá nepochopitelný, že takhle velká země s takovým počtem politiků, že se prostě nedokáže vybrat někoho jiného. Na mě to skoro působí dojem, že se ho vybrali specificky, protože je líp kontrolovatelný. Že opravdu prostě ten někdo, kdo mu jako dává instrukce, prostě chce. Mě teda skoro přijde, že se ho vybrali, protože aby napáchal co nejvíc škody. Že jako to je nějaký business plán, jako že on jako to všechno rozesere a pak se tam bude líp dělat korupce, nebo já nevím prostě. Už zase se pouštíš do konspiračních teorií. No, ale tak jako prostě, jestliže si prostě jako nějaká organizace, strana, jako nějaký prostě jako systém vybere do svého čela takhle extrémně neschopného člověka, tak jako buď to ten systém je teda úplně jako strašný, ale jako vzhledem k tomu, jak oni ho vlastně furt jako chráně, jo, že prostě nechtějí, aby místo něj byl někdo jiný. Oni teďka by v těch primárkách mohli jako navrhnout někoho lepšího, ale oni to neudělají. Furt jako vlastně všichni říkají, bude to on. Tak jako to fakt jako zavání tím, že to není jako chyba, že to je jako vlastnost, jako že to chtějí prostě. A teď jako prostě, jak by tohle někdo mohl jako příčet nechtít, to prostě to nedává prostě smysl. Prostě to nedává. Ať má kdokoliv, jakýkoliv, prostě, jestli jste demokrati jak poleno, tak tohle je prostě přece tragédie. Když se podíváš do americké historie, tak vidíš, že dost často si právě ty velké strany vybírali kandidáty, který jednoznačně absolutně akceptovali jenom tu jejich linii, že to bylo úplně běžný, že prostě nebyli se moc imaginativní a tak dále. Tam šlo vyloženě o to udržet tu linii prostě. Ale jako připadá mi, že nikdy to nebylo tak extrémní a nebylo takhle vidět. No. Mm-hmm. Že prostě tady to je jako fakt jako hodně nápadný, že prostě přece jenom jako by se jako očekával, že prostě ta postava, která zastupuje vlastně největší mocnost světa, prostě bude sama nějak jako impozantní, prostě bude mít nějakou váhu, když něco říká. Ale jako tady je fakt ten ale level, že ten člověk je jako fakt nemocnej a už teďka to jako vlastně nezvládá a oni se tvářejí, že to bude ještě zvládat dalších 5 let. Jo, to prostě úplně to je nesmysl prostě. No tak třeba tam už to má jako rozdělený, aby to zvládali ostatní, jo. Ale ještě tady mám náš Evergreen, když to vrátím do Česka, který nemůžeme bohužel minout ani dnes, kdy naši milovaní ekologičtí extrémisté v noci řádili po celé Evropě přes 600 vypuštěných SUV i v Brně. Jak si to vysvětlujete, že tady jsou pořád a vlastně se nic úplně proti nim neděje? A to je přesně ono, jo. Jako poškozují přece soukromí prostě, majetek. Ale už jenom to, že oni chodí, po těch blokují tu Prahu a tu blokují už jako 3/4 roku, nebo jak dlouho, jo. A magistrát jim to povoluje. Takhle, máme tam ODS, který řekl, že s tímhle zatočej a dají tu dopravu do pořádku. Pak řekli, že mají vlastně průnik s Pirátama, objevili v sobě Karla Marxe najednou a prostě, a jo, vlastně my jsme komunisti, tak jo. A prostě, Piráti udělali průnik do nich a něco na ně ví. No, to jako ano. A teď jako ale, tam prostě skupina 10 lidí, doslova 10 lidí, se postaví na magistrálu a několik hodin blokuje tisíce aut, čímž vzniká samozřejmě znečištění, obrovský hmotný škody jenom na tom benzínu, který tam ty auta prostojí. Prostě, když tam stojí prostě 5 000 aut v zácpě, každý prostě spotřebuje litr benzínu za tu dobu, tak to prostě je hodně peněz. Samozřejmě vznikají škody tím, že ty auta, jako ty lidi nedojedou tam, kam potřebují, zásobování je zablokované. Prostě vzniká tím naprosto reální ekonomický škody. Je to šikana prostě obyvatel, který tam bydlají, prostě nemůžou se dostat jako do práce. Je to naprosto proti zájmu obyvatel Prahy. Je to skupinka 10 lidí. Když si přečtete zákon o shromažďování. Takhle. A magistrát
tiskový mluvčí magistrátu řekl, že s tím nemůžou nic dělat. Zákon jim to neumožňuje, protože aby to bylo jako významné omezení jako práv ostatních, muselo by to trvat několik dní a lidi by se nemohli dostat ku příkladu k sobě do domu. Říkal, cože? V zákonu o shromažďování je paragraf 8 a 10, tuším, kde se prostě píše, pokud se daná akce může konat na místě, kde nebude omezovat jako nějakou veřejnou, něco tak v tom duchu, kde nebude tolik jako omezovat ostatní, tak magistrát může navrhnout, aby se přesunula tam. Schůzka 10 lidí s transparentem se může konat v parku, takže magistrát to samozřejmě měl navrhnout. A pokud to ta skupina neakceptuje, tak jim to můžou zakázat. A samozřejmě můžou to zakázat také v případě, že to prostě významně omezuje prostě všechny ty věci, co jsem vyjmenoval, což prostě významně omezuje. Nikde v žádném zákoně není napsaný, co to je významné omezování, takže prostě ta interpretace od magistrátu je naprostá píčovina. Takže prostě celá ta věc, celý ty borci jsou placený od někud, dělají to po celé Evropě, v Německu jim dokonce 156 tisíc euro nebo nějakou takovouhle sumu dostali jako od státu. Oni teda tvrdí, že nejsou jako tady spojení s tím německým tím, ale zároveň ten jejich šéf jezdí do Německa demonstrovat a sebrali ho tam, tuším, pokud se nepletu. Takže prostě jsou jako s těma Němcema spojení, ne, že a shodou okolností se jmenují stejně a hlásej se k tomu, že jsou jako ta stejná jako to, ale někde se o nich píše dokonce jako pobočka Last Generation v Čechách, že jo, tak. Ale oni nejsou s tím spojení. A v Německu se někde jako říkalo, že za to dostávají zaplaceno taky, že prostě za tu účast na těch akcích dostávají zaplaceno. A každopádně magistrát kraje regulárně podporuje, v zásadě tím porušuje zákon, podle mě teda ještě navíc, skupinku jako 30 extremistů, který terorizují milionové město. Zdeněk Hřib to dělá a primátor Svoboda mu to toleruje. Jestli na něj něco ten Hřib má, to mě jako nechápu, proč by to jinak dělal, prostě má máslo na hlavě, něco na něj mají nebo něco takového. To je prostě neskutečný, aby pravicová strana něco takového tady umožnila. Neskutečný, neuvěřitelný. Jak to vnímáte vy? Jak je možné, že prostě opravdu skupinka malých lidí terorizuje v podstatě celou Evropu? Nebo malá skupinka lidí? No tak jako zelená levice nás terorizuje dlouhý léta. To se ví, že vlastně už od 70. let, že KGB sponzorovala takzvané protiatomové hnutí, že v západním Německu už úkolem bylo dostat nejdřív americké jaderné zbraně z západního Německa, pak to rozšířili na ty elektrárny a tak dále. To, co dneska vidím jako zelený, jsou prostě normální prostě levičáci, kteří byli regulérně placený prostě Ruskem. Jsou to opravdu naši nepřátelé, kteří aktivně prostě bojují proti tomu, aby Evropa byla silná, aby jsme byli se schopni někomu postavit a tak dále. To, že je tolerujeme, je neuvěřitelné. Z mého hlediska absolutně neuvěřitelný. To by se prostě dít nemělo a tohle to je jejich pobočka, která je ještě o něco vyšinutější. Protože jak víme, když levice něco projde, tak se v nich najde skupina, která je o něco vyšinutější, než byla ta původní. A ta slouží prostě k zájmům někoho, kdo je ovládá, do té doby, dokud jsou užiteční. Okamžiku, když se přestanou být užiteční, tak je nakonec prostě zavřou, protože řeknou, zachránili jsme vás, no, spasili jsme pravou. Já na to hned ti dám slovo, ale já na to navážu, protože jedna pozitivní věc tam je, kterou já jsem objevil, že oni ve skutečnosti mají stroj času, protože jejich zástupkyně byla u Standy, ve Standa Show, a následně na to byla diskuze a na Twitteru napsal tady Radek Chaloupka, nezlobte se, ale tohle už nemyslíte vážně. Takže vám jde o třídní boj, nejsem bohatý, ale letadlem občas potřebuju, to jsem se nasral. A na to odpověděli, kam tak nutně potřebujete letadlem, jestli se můžeme zeptat. A mě to úplně vrátilo do dob, kdy se ptali, a soudruhu, kam bys jezdil? Tvoje jméno už cestuje dost. Máchova jezera je to krásné. Máchova jezera. Takhle to bylo prostě s levicí vždycky. Vždycky měli nějaký jurdivý a jurdivější a nejurdivější, kterým zaměstnávali ty normální lidi a potom v okamžiku, kdy se dostali konečně k moci, tak ten nejhorší spláchli vždycky. Já říkám prostě vždycky, že vidím nějaký extremisty, prostě poslední generace superleví anarchisty, tak se na ně dívám a vidím tu nejnešťastnější skupinu lidí v dějinách. Protože vím, že buď to prostě smete pravice, anebo jich levicoví soudruzy. Nikdy nevyhrajou, nikdy. Vždycky je někdo spláchne do záchoda. Já vidím prostě chudáky. A jen tak mimochodem, jo. V Německu na ně udělali razy, že jo, asi 15 jako bytů tam udělali jako fakt zátah. Obvinili je z toho, že chystají nějaký teroristický útok na ropovod, plus jako teda začali řešit jejich financování, pozatýkali jich pár.
V Anglii tuším taky, myslím, jako označili za teroristy. U nás se s nima pan primátor Svoboda sešel z ODS a řekl, nějakým jsem slíbil, že udělá koordinátora pro sklidnění dopravy v Praze, nebo co takového. Kvůli těm 30 kokotům. Ne, to není kvůli ním, oni je využívají. Protože pokaždé, když jako vlastně si udělal vlastně takovouhle jako hnědokošiláče, co za něj dělají špinavou práci a on vlastně se tváří, že to je nějaký lidový hnutí a tady Pražani toužejí potom, aby byla v Praze 30, že jo. Přitom to je 30 lidí. To 30 pro Prahu, to je jejich množství maximální. Takže prostě. Filipe, ještě ty se s tomu nevyjádřil. A já tohle řekne, že se mu to strašně líbí a že ne, vlastně tam včera... Teď roztrhne to a tam bude ta třicítka. Hele ne, je tady, já nevím, nějaká liška. Já se na to dívám dost podobně, je to nepromyšlený, bezohledný a tady tím, co dělají, těch svých cílů rozhodně nedosáhnou. Dosáhnou, to je na tom tady hodně. Dosáhnou nějakých jiných cílů. Protože mají podporu z hora i z těch médií. To pak ale není tím, co dělají, ale jako, tím, řekněte mi český jo. Novináře, který by to nějak kritizovali. Nula. Tady, my nejsme novináři. No, my jsme jako taky. Prostě nula. Prostě, když se o tom referuje, tak maximálně, že se to děje a vlastně jako se tam vysvětlou ty jejich požadavky, nebo se jim dává prostor, aby dělali rozvody. 30 prostě radikálních magorů, všichni se tváří, že je to naprosto normální, že to jako je něco, o čem se dá diskutovat. Je prostě, ty vole. Prostě, viděl jsi, co dělali se svatou Gretou? Jestli ti cokoliv dalšího, co přišlo po ní, přijde divný. Nepodně tam přijde divný vůbec nic. Prostě udělali se prostě Johanku s Arkou, která nás tady všechny poučí. Hele, vybudovali teďka... si tuhle tu postavičku a všichni jim to sežrali. To mám teďka bezvadnou story taky, jako, když ho Greta předpovídala na 21. června, že dojde, dosáhneme toho bodu, kdy už nejde nic dělat a prostě zničíme svět. A tak já jsem to nějak k tomu výročí jsem jako napsal, takže teď je to datum, kdy prostě jsme dosáhli toho momentu, kdy už nejde zachránit svět, užijte si jako konec světa. A teď samozřejmě všichni tyhle ty levičáci v čele s nějakým Wagnerem z Pirátů, jakože jak jsem debil, že neumím anglicky, že ona přece neříkala, že konec světa bude 21.6. To bude až pak někdy. A já říkám, a kde v tom mým tweetu jako vidíte, že říkám, že 21. Jako, to je debil, ten Vávron umí anglicky. Říkám, no já anglicky umím, no napsal jsem to úplně správně, není tam špatně nic. Ne, je to úplně jednoduché, oni se prostě vytvořili komiksovou postavečku, prostě oni zneužili prostě holku, ze který udělali komiksovou postavečku, udělali z ní svatou a za ní se schromažďou, protože to říká ona, ne my, že jo, my tady jenom podporujeme. A to je to nejhorší, prostě, že dělají zástupnou oběť. Ale ať to teda nějak uzavřem tady to pozitivně, jako co vy byste navrhovali proti tomu jako dělat? Vyvíjet technologie, které dávají smysl a zásobovat jima globálních, protože nejvíc růstu emisí máme na jihu. Kdyby Evropská unie dosáhla nulových emisí, ne zero balance, ale jako nula emisí, tak nedokážeme kompenzovat Indii. Jenom indický nárůsty. A je by to mělo zajímat. Oni jsou v tom pásmu, kde tím budou trpět nejvíc. Takže to, co by se měli dělat, je vyvíjet technologie, aby oni mohli dělat energii čistým způsobem a nezatěžovat i dál. Aby nemuseli projít s tím, co děláme my. Já jsem přesvědčený o tom, že jako nebudu se tady bavit o tom, jestli se to děje nebo neděje. Prostě teda vtipná je ten seznam těch predikcí za posledních 50 let, že, který nevyšlo nic, nikdy nic, co ty lidi tvrdějí, a jsou to furt ty stejný lidi dokola, tak nikdy nic se nenaplnilo. Bajde v tom proroctví, co ta Greta prostě má nevím, 5 lety řekla, tak ten vědec, který ho citoval a tvrdil, že v Antarktidě nebude žádný led dneska. Teď tam nemá být žádný led. Vždycky ty šmejdi zapomenou dodat, že Antarktida pořád v létě ztrácí polovinu hmoty ledu. Jo? To je prostě normální. Oceán se tím nezvedá, když celá Antarktida roztaje, tak jako neříkáme, že nic nestane, ale rozhodně nestoupnou oceány jako nějak významně. No, pojita je v tom, že já jsem osobně přesvědčený, že ano, prostě to, že děláme emise, je problém prostě, ale my musíme zastavit ten růst tam, kde to fakt intenzivně roste, a to je rozvojový svět. Indie má obrovskou výhodu, tam je stále stavět toriový elektrárny, protože má strašný zásoby toria a prostě. Austrálie má obrovský zásoby toria, mohli se přejít na podstatě jako poměrně bezpečnou jadernou energetiku. Něco můžeme prostě dát Afričanům, protože taky budou chtít prostě jezdit, že jo, taky budou chtít si vidět a tak dále prostě. Ale, a musíme to vyřešit tak, aby to bylo akceptovatelné pro ně. To, že se to neděje, je důkaz toho, že o to nejde. Prostě jestliže někdo chce spasit svět tím, že v jedné části světa sníží
z celkový hodnoty 100% toho, co chce odstranit, 2%. A vlastně jako víceméně ignoruje mnohem horší problémy někde jinde, tak to prostě znamená, že mu nejde o to, co říká. Tečka, tak to prostě je. Jestliže prostě někdo říká, že tady bude 100% elektromobility do, já nevím, do 20-30 let a nestaví žádný elektrárny, aby to jako utáhl, tak je jasný, že mu buď to nejde o to, aby tady bylo 100% elektromobility, že prostě ví, že se to nepovede, nebo že mu jde o něco jiného, aby teda nebyly auta, což jako vlastně oni tak jako trošku přiznávají dost často, některý ty lidi, ale rozhodně mu nejde o to, aby se jako snížily emise z aut, který představují prostě úplně asi, já nevím, kolik to je, 0,2%. Jsou v podstatě marginální, jako a navíc ty normy jsou jako dneska tak přísný. Směšný číslo, jo. Hlavně, kdyby přišli s nějakým realistickým cílem, kdyby řekli prostě dobře, budeme mít přechodový období, kde budeme používat hybridy, hybridy nám dovolují rekuperaci, to znamená, že to je ekonomičtější ten provoz a tak dále, prostě, kdyby řekli OK, snížíme prostě rychlost dopravy pro to, aby se neplejtvalo tolik při akceleraci, deceleraci, prostě zavedeme inteligentní řízení aut, takže budou takzvaně vláčkovat, že budou dodržovat ty rychlosti, takže vlastně nezrychluješ, nespomaluješ, šetříš energii a tak dále, tak to všechno by mi dávalo smysl. Tohle všechno by mi dávalo smysl. Kdyby řekli, dobře, na cestování do dálky si nechte benzíňáky, které budou splnit takové a takové normy, budeme mít elektromobily, které budete používat ve městě, budeme chtít, abyste do centra města vyjížděli jenom v elektromobilech, nikoli prostě třeba s nafťákama a podobně, tak to by mi dávalo smysl. Ale to, že prostě tady prostě se objevují akce, které vypadá jako mauf, velký skok, to mi nedává smysl. To mi vážně nedává smysl. A to je přesně to, co říkáš. To byl nějaký skokan do výšky? Nebo? Mauf, velký skok byl, že si málo řekl, prostě máme málo oceli, tak prostě každý bude doma na záhomenku dělat ocel. To je něco takového jako... Ne, nejlepší bylo, jak zakázal vrabce, tyjo. To bylo jako... To se málo ví, jako v Číně zakázal málo vrabce. To myslím, říkal jako pět škůdců, prostě, že se ukázalo, že teda vrabce jako je chránili před hmyzem. Já to rád opakuji, možná už jsem to tady i někdy říkal v minulosti, ale Mao jednoho nebyla malá úroda, Mao jako dospěl k názoru, že za to můžou vrabci. Hmm. Tak nařídil, že potřeba vybít všechny vrabce, což Číňani teda vzali, jako se to chopili tyho, s velkým fortelem. A vypadalo to tak, že třeba normálně třeba stáli ženský na střechách s prostěradlama a mávali, aby si vrabci jako báli sednout a vrabci umírali ve vzduchu vyčerpáním a opravdu se podařilo vyhubit vrabce. Bohužel se ukázalo, že vrabci pojídají hmyz, který pojídá úrodu. Takže nesežrali úrodu vrabci, ale hmyz. A byl hladomor a myslím, že umřelo několik milionů lidí. Takže Čína potom importovala vrabce ze zahraničí, aby Mauův geniální plán jako napravila. Naprosto... Jako já si myslím, že tady si nepochopil genialitu dnešního hnutí, protože dneska bys ten hemis požíral ty, místo normálního hovězího, že jo? Tak konečně to snad chápeš. Ne? Což tam je další, jako taky, jako, jak tlačí ty broučky tyhle. Já kupuju broučky potkanům, co máme doma. Je to dražší než 96% šunka a je toho míň. Takže jako, když mi někdo bude tvrdit, a přitom jako těm jako hlodavcům se to dává zcela běžně, takže to prostě jako je regulární biznis a myslím si, a vzhledem k tomu, že to je pro krysy, které jsou jako v zásadě jako finančně bezcenný zvířata, jo, tak jako to krmení je vlastně dražší než ty krysy. Jo, tak je to prostě úplně jako bizár vlastně, že někdo bude tvrdit, že má levnější náhražku za maso, která ve formě propotkany, to znamená, myslím, že mnohem méně hygieničtější a jako opečovávanější, je dražší než libový luxusní maso. Tak jako čau, prostě blbost. No a tím, že toho je míň, tak to je vlastně lék na tu obezitu, kterou tady trošku trpíme. Tak přátelé, já teď přejdu k vašim dotazům. A pak už pomalu budeme do finiše. Palo se ptá za 200 korun, děkujeme. Otázka naprosto do větru, ale jsem zvědav, zná někdo z vás zúčastněných Malaskou knihu padlých? Pokud ne, tak opravdu doporučuju. Četl jsem z toho kousky a nevím, mě to prostě přišlo jako běžný fantasy. Já nevím, já literaturu dost poslední nebo zanedbávám, protože když celý den pracuji s písmenkama, tak už je pak po práci nechci úplně vidět. A je ještě dlouhá často. Dlouhá knížka není takový problém, jako dlouhá hra. Padlých, ne mrtvých. Ano. Malaska. On to říkal padlých. Kniha padlých. Aha, dobře.
Neznám. Ne. OK, tak doporučuje. Zdeněk Hruška, odhaleno, KCD nebude. Jinak s tím dubbingem je to boží, ať se daří. Tak jsi to odhalil, Dane. Rudolf Herstek, za 10 euro děkujeme. Zdravím pana Vávru, poradili byste, ako nájsť investora na build strategy z antického Egypta, v závorce SimCity. Máme ju nadizajnovou a zprototypovanou, povědomě má, ale došel nám budget. Bol by záujem od vás? Ne. Já si dělám byt a došel mi taky budget. To vznikla, ne? Kleopatra, Faraon. Ano, Faraon, to si pamatuju. Já nevím, prostě já jako angel investor nejsem. Údajně dneska chodí mraky lidí, jako, nebo takhle, teď možná ani ne, protože ta doba je zlá, ale opravdu jako si myslím, že spousta lidí jako významně schudlo díky inflaci, díky propadu akcí, díky propadu krypta, díky propadu jako všeho možného, což je vlastně i můj případ, jako mě ta situace stávající jako fakt docela zabolala, teda musím říct. A to si myslím, že teda máme vlastně nainvestováno v dobrých akcích a vlastně i na tom kryptu furt jsem jako v plusu, ale ty všechny jako mý předešlý výdělky s tím investováním jsou najednou pryč. Takže já jsem jako vlastně třeba na nule, kde jsem byl před 3 rokama, jako všechny ty vlastně zisky investovaný, prostě šly dolů. A to vlastně odpovídá na něco úplně jiného. Ale prostě jako před časem se říkalo, že po Praze chodí spousta bohatých lidí, kteří chtějí do něčeho investovat a nemají do čeho. Já takový lidi moc jako zase na druhou stranu neznám, nevyhledávám a jako pro mě to je teďka jako není aktuální téma. Takže jako neumím poradit a nevím, no. Jako nevím, fakt jako nevím. Filipe, nechci zainvestovat vynikající hru. Investovat co? No peníze. Já jsem překladatel, já nemám žádný peníze. Těšíš se na status umělce? Já nevím, jestli překladatelé jsou umělci nebo ne. Jsou. Já jo. Jsem měl teďka diskuzi s Viktorem Janíšem, překladatelem. Ten se moc těší, až bude dostávat něco od státu. Nevím, jestli jako tohle půjde zrovna ke mně, ale... Musíš, ono taky záleží na to. Chytr, kdo má nataženou ruku? Takhle, hele, a správně se angažuje. Teď tady sedíš s náma, to už máš Karlou, takže nic. Tak. Ono zase záleží na to, co překládáš, no. A taky, jestli jsou hry umění a takhle. Ale to ta Evropská unie, mně přijde, že jako, to je od Evropské unie vlastně jako výzva, to není ani ještě požadavek a nýbrž výzva, ale do roku 2025 se to musí přijmout, ale nikdo neví co, to je tak bizarní. Ale ve většině států k tomu přistupují samozřejmě, že umělcům budou dávat peníze a pochopil jsem, že to je možná proto, aby si ta Evropská unie další část populace ukrojila jako závislí na sobě. Jako opravdu mně přijde, že to je celý záměr, že ty umělci, kteří jako jsou vždycky jako ty rebelové, co bouřej ty lidi a to, tak když budou tím státem živený, tak vás podporovaný, tak jako si rozmyslej, jestli budou mít nějaký blbý keci. Co kluci, budete mít blbý keci jako skoro umělci a umělci živený státem? Tady rád poznamenal, že je dobré, aby každý, kdo přemýšlí o tom, že to je super nápad, se seznámil s římským konceptem patronáže, kde vy chodíte za patronem, on vám dává chleba a peníze a očekává to, že mu budete sloužit. A pokud se někdy přemýšlím nad tím, proč zrovna v Itálii byla tak silná mafie, tak je to prostě proto, že se to přirozeně vyvinulo z patronáže. Vy prostě jste přítelem rodiny, která vás krmí a ona očekává, že vy budete plnit služby. Být podřízený v vztahu patronáže znamená být v podstatě vazal. No, je to tak. Na nějaké konkrétní politiky? Ne, já tím prostě, já tím chci říct jenom to, že v okamžiku, kdy tohleto vítáte a žádáte, tak se přestáváte být svobodný a stáváte se vazaly. Tam nehledě na to, že tam je ten zásadní rozdíl, že v případě té mafiánské rodiny tam většinou na vrcholu byl ten nejschopnější, nejvšehoschopnější. To znamená, dalo se očekávat, že bude prosperovat a když budete mu sloužit, tak vám z toho taky něco kápne. Zatímco v případě států a politiky neplatí tak docela, teď jsme si tady o tom před chvíli bavili, že jsou v čele ty nejschopnější, takže když jste vazalem neschopných, tak se taky může stát, že to celý půjde do hajzlu a vy půjdete do hajzlu s tím, samozřejmě. Plus teda za mě, když se dotujou
neschopní v zásadě, a ono to je pravda, tak se dotuje v zásadě něco, co nikdo nechce. A vzniká tím prostě jednak nadprodukce sraček, neboli odpadu, abych byl korektní. A druhá věc, jakože oni samozřejmě řeknou, ale to kvalitní umění, prostě to si na sebe nevydělá. Tak možná ho je moc třeba taky. Jo? Prostě, a ona je otázka to, že někteří lidé, kteří dělají divné věci, které nikdo nechce, o tom tvrdí, že je to kvalitní a oni jsou něco výjimečného a vlastně my to nechápeme, ale měli bychom jim to platit. Ten koncept se mi taky vlastně nelíbí. Já nechci jako prostě nějakému jako turbo intelektuálovi prostě platit to, že on bude psát knížku, kterou já nikdy nebudu chtít číst. Prostě proč bych to měl dělat? Jako. Ať si to zaplatí ty, kteří to chtějí číst. A jestli někdo mi řekne, že prostě nemůže tato země existovat bez toho, aniž by tady vyšla knížka, kterou si je koupí v reálu 300 lidí, tak jako může. Jako úplně v pohodě. Normálně se fakt se bez toho úplně, klidně tady, se bez toho obejdeme. Tady je zajímavý, že zrovna u toho starého Říma bylo běžný, že jsi jako bohatý běžně kupoval umění, že tam bylo jako opravdu spousta donorů, ale ta patronáž je specifická tím, že se od tebe očeká, že jsi vazal. To je veliký rozdíl. Je velký rozdíl poptat si umělce, který prostě pro tebe něco udělá, udělá ti mozaiku, udělá ti nějakou suchou předku a tak dále a jde jinam. A je v zásadě svobodný v tom svým konáním a je rozdíl mezi tím vazalem, který prostě si přijde pro ten chleba a ty mu řekneš, no máme tady problém se sousední rodinou, třeba oni hořovala pod okny, jako, tak běž a řvi. To je zajímavé, že my jsme měli s tím Viktorem Janišem, já jsem v debatě v Echu o tom a měli jsme tam o tom debatu, on jako argument jeho byl první, že Vincent van Gogh namaloval v životě prostě 900 obrazů a prodal jenom jeden. A jak je to nespravedlivý, jako, že prostě žil z nějaký podpory od svého bratra, nebo co, já říkám. A to je běžný. A jako umělec. Kdyby dostal Vincent van Gogh dotace, tak jako namaloval 900 obrazů, nebo možná by nedělal nic, protože by nemusel, nebo jak já nevím, prostě on maloval, ale musel. Hlavně, že? Prostě, hlavně jako, co to je za argument, protože když se podíváš speciálně na vzestup moderního umění, tak víš, že tehdejší stát by tehdejším progresivním umělcům nic nedal. Nic by jim nedal, protože to, co dělali, bylo tak revoluční, že by je rozhodně nepodpořil. No a druhá věc je, že potom další argument byl, že když já říkám, že dřív dotace nebyly, že byly, že to byla ta církev a ta dotovala, a říkám, to byly za A mecenáši a za B oni po těch umělcích vlastně chtěli kšefty na zakázku a většinou to byly strašný kýče. Jo, prostě furt ty panenky Márie prostě s těma infantama a chtěli, aby to ty stupidní vesničany, že jo, pochopili a měli z toho ty exaltovaný stavy o tom úžasným Ježíšovi, tak to prostě byly komerční kýče na zakázku. A dneska nad tím všichni uslintávají, jaký je to velký umění, přičemž kdyby to jako tak nebylo, kdyby ta církev jako nenařizovala, co se může a co se nesmí malovat, tak by ty lidi 100% malovali něco úplně jiného a jako možná nahatý ženský, možná prostě jako nějaký fantasy výjevy, jo, prostě vraždy. Jo. I ty významnější umělci té doby, jako byl třeba Caravaggio, měli permanentní potíže prostě. Já nevím, znáte Caravaggio v život, prostě to je fakt jako absolutně jako šílenec na útěku v zásadě, že jo, který se jako permanentně hádal jako se svýma mecenášema, protože vždycky maloval něco jiného, co chtěli prostě, on jim namaloval krásný obraz a oni na to koukali a říkali, tam nahoře je to jako temný, tam bychom jako chtěli ještě nějakého andělíčka. On říká, ne, prostě tam je tma prostě, tak to má tam být tma, no my tam chceme toho anděla, že jo, prostě a to je přesně ono. To je přesně ono, ale prostě ne, ten systém prostě jako nepodporuje. Ale prostě není pravda, že umění zanikne, když se nebude dotovat, to je prostě lež. A je to naopak, umění se bude degradovat a zhorší se a zvýší se produkce sraček, když se to takhle bude fungovat. Konec konců jako to odtržení umění od reality dneska je úplně prostě naprostý, že jo. Prostě máme tady skupinu lidí, který považuje za umění, když se prostě na zeď přilepí banán. A pak jako lidi, kteří hrajou hry, koukají se na filmy, sledují totální kýče prostě a vlastně neexistuje tady žádný, nebo jako existuje, jo, ale vlastně je to úplně paralelní svět, který od toho akademického umění jako je úplně odtržený. Tady jsou prostě mraky lidí, kteří krásně malujou, ale prostě nepohybují se v tom dotovaném galerijním prostředí a vysokých školách. Dělají si prostě vlastní věci, skvěle se tím uživej, dělají obálky na komiksy, prostě filmy do her dělají, prostě koncept art dělají. To jsou prostě lidi, kteří vydělávají
prachy, ty věci jsou super, co dělají, něco jsou samozřejmě kýče prostě, ale to je úplně paralelní svět s tím, a to je ta reálná poptávka. A prostě na borce, co si přilepujou jako banán a takovýhle věci. Ale na druhou stranu, když to někomu všichni prodá bez dotací, prostě no, ale udá ono to, většinou, to umění samozřejmě. A ono to většinou bez dotací není, že jo. Ale banán museli vyměňovat, to taky něco stojí, že jo, vždycky každý 2-3 dny ho vyměnili. No, no. A ono to, no to jako většinou bez dotací možná není, že jo, většinou prostě většinu těch akcí prostě jsou v obrovských drahých barákách, který prostě platí města, že jo, staví se za úplně příšerný prachy, že jo, samozřejmě ty miliardy, prostě ty galerie, což je další prostě jako vlastně svým způsobem taková jako narcistní jako onanie, protože rozumíš, stavíš galerii a naschvál a prostě zase naschvál postavíš jako nějaký hyper ultra barák, který má problematickou údržbu, je strašně drahý, chodí do něj jako zlomek populace, je to prostě opravdu jako pro pár lidí postavený barák za neuvěřitelný prachy, jehož údržba je pak extrémně drahá a náročná. A v tom se vystavuje umění, který často jako nikoho moc jako nezajímá. Že? A přitom by šel postavit normální barák a šlo by to třeba i jako výst jako nějak jako ekonomicky rentabilně a nebo rentabilně. Jako ty fakt úplně odtržený od reality díky tomu. To ten svět umělecký. Mm-hmm. Tak ho zase vrátíme do reality. Ondřej Jíra se ptá, hned dva dotazy tady přečtu. Co říkáte na sérii Total War a na Company of Heroes od Segy a Stronghold? Age of Empires a jaká je pro vás top střílečka? Ježiši, to je otázek. Jako... Hmm. No. Který Total War, kluci, nejlepší? Hele, ze všech těch sérií, co jsi říkal, tak jsem rozhodně víc her jako překládal nebo lokalizoval, než hrál. Ty jsi fakt udal tolik těch her, jo? Tak jako kolik jsi teda přeložil tak her? Hele, to tady převezmu, já to dělám 15 let teďka letos. Kolem 600 to je, ne? Říkám, nebyl jsem vždycky překladatel, ale pracoval jsem prostě v lokalizacích a to jsem mohl udělat jako dohromady kolem 500-600 asi her. No. A když potom vezmu, když jsem začal překládat, tak hry, které jsem přeložil vyloženě já, tak to už bude asi přes stovku. To je fakt brutál. To je brutálno. A takže který Total War? No, v podstatě jsem žádně nehrál. Ale... Hele, já jsem to hrál a opravdě řečeno si myslím, že ty animace, které z toho vznikají, jsou prostě lepší než ty hry samotné, protože to strašně blbě kontroluje. Já jsem s tím měl vždycky problém, protože to je prostě hra, která vypadá hrozně hezky na těch záběrech, zvlášť když jsou záběry zblízka, ale ty bys jako, když to hraješ, měl kontrolovat taktickou situaci, což jde dost složitě, protože buď to znamená, koukáš z dálky a pak nevidíš stav těch jednotek, v jakém jsou, prostě a naprosto jsi blízko a proto nekontroluješ bojiště. Takže já jsem z toho nikdy nadšený. Ale já jsem byl nadšený z Medievalu 2, tuším. No, Medieval 2, to myslím byl jako ten, byly dva, myslím, jo, myslím, že dvojky. To jsem byl úplně z toho, prostě od dva, to jsem hrál jak protrženej. A pak jsem, myslím, hrál, člověče, ještě nějakého toho Napoleona nebo něco takového, nějaký tyhle tyto. A tím to pro mě zaslo, protože oni pak změnili úplně ten systém stavby těch měst, je úplně dementní. Jsem dokonce to řekl řediteli jejich studia. Říkám, hele kluci, proč jste to jako změnili? Mně se nejvíc líbila ta dvojka a on... Nejseš první, kdo mi to říká. A strašně mě na té hře teda sere, že jako vlastně strašně zamrzla, že jsou furt stejný ty hry, že to jako ne, ani jako vizuálně tam není žádný jako pokrok, jo? Že mi to jako fakt jako dobejvání města je furt příšerný, furt se ty jednotky blbě ovládají, že vlastně, a ještě zhoršili ten management toho světa, jsem říkal, ty vole, jak to nehrajou, a teď vyšli Crusader Kings 2 nebo 3 nebo něco takového, nebo nějak, a to myslím nějaký Ukrajinci nebo Rusové, Bulhaři možná, nevím, a to je vlastně, Total War je to lepší, mně to tak přijde jako. Za mě Total War Rome 2, tuším, to bylo. Rome, jo, tak Rome možná, jsem ten Napoleon, to jsem zkoušel, Rome možná, ještě jsem trošku. Ten byl, já jsem tam strávil hodiny. Ondřej Jíra ještě pokračuje, chci se zeptat na názor na hru Vietcong. Filipe, nepřekládal jsi? Ne, tohle úplně ne. Já jsem byl akorát u toho, když to vzniklo, jakože byl jsem v tom baru v LA, kde ten americký producent v košili s palmama řekl, kluci, budete dělat Ramba. A Jarek říká, jasně. Pak najednou se ukázalo, že teda tu licenci nesehnal, tak to byl Vietcong. A to byl takový mafiánský bar opravdu. A tam jsem se naučil pít víno, za mě je strašně dobrý víno, já jsem víno tím vůbec nepil. A byly tam takový ty drahý prostitutky pro ty mafiány. A já jsem jednu praštil dveřma.
jako, že si vysadil dveře, ona nějak venku, ona nějak venku kouřila, ty vole, já jsem vyšel ven a ona chtěla jít dovnitř, tak se jí fakt natáhnu dveřma, ty vole. Počkej, a bylo to nehoda, nebo to jako bylo? Ne, já jsem nevěděl, to nebyly průhledné dveře, to bylo jako to. Přiznám se, že toto vyústění historiky bych neočekával. A to byla fakt taková úspora, tam bylo jenom to klepátko, malinká cedulka na dveřích a opravdu, když nevěděl, že tam je, tak tam jako vůbec to. A vevnitř fakt měli podepsaný prostě plakáty od Schwarzeneggera, od Stalloneho, od všech prostě. A teď ty ženský, ty prostitutky si teda ještě mysleli, že my jsme taky, jako, že když tam jako jsme, tak sice vypadáme jak socky. Ale to jsme možná, to jako možná je image. Možná jste ty ruský socky, my jsme takový ty přesně, no, takže oni se hello boys. Já jsem pak jednu prostě jebnul těma dveřma. Gratuluju. Aspoň můžeš říkat, že si jebnul. A neudělal jsem to na svá teda, no, jo, nesuďte mě. Lidové milice. Aleš Mokrý, za 129 korun děkujeme, zdarec. Chtěl bych se zeptat borce od pohádek. Borče od pohádek, jaký má názor na přetvořené pohádky a knihy, jejich nesprávné formy se potom budou učit na maturitu? Zvládneš to rozvést, já se akutně nutně potřebuju už 15 minut vymočit. No já to dokážu rozvést, jako běž a moč. Jako, já už tady 3 hodiny chci sníst ten chlebíček. Dobře, no tak se do toho pust, jako, kdo ti brání, máš čas, jako, asi, jo. Máš čas, jako. No, se to brání, že s ním tak... Originální formy, změněné formy, já jsem vždycky zastával názor, že jsou důležité ty originální formy, bohužel hodně často se předělávaly. Já bych se rozhodně chtěl rád podívat na Bubeníc a jednu versus Františka Hrubína, který ho nesnáším za to, co Tisíc a jedný udělal. Na modifikovaný verze, rozhodně bych se chtěl podívat na modifikovaný verze, například Popelek, jak se měnili v čase. O tom jsme se bavili už s Helbem před lety, ale fakt je to hrozně zajímavý, protože existuje strašně moc verzí, takže dneska už nekupuju tu knihu jednou, když ji scháním, ale mám ji v několika verzích, takže mám třeba Oscara Wilda, jeho pohádky, v tom prvním překladu asi z roku 1906 a potom dva nějaký následující a opravdu se bavím tím, že v tom hledám rozdíly, což mi začíná připadat trochu choromyslný, taky trochu autistický a choromyslný, ale podle mě bychom se měli podívat na to, co se to obrovským příběhem ty změny dělají. No a tohle to je jako docela zásadní problém. Ale on to tak jako přicházel ve vlnách a připadá mi, že asi takový dvě nejhorší vlny modifikace pohádek, nebo tři jsou. První je přelom 19. a 20. století, kdy pohádku začal psát doslova každej. Prostě každý si řekl, že si nějakou napíše. Některý jsou hodně zvláštní. Já jsem třeba teďka našel jednoho autora a to, ten by se Helbovi hrozně líbil, protože prostě jak nám vždycky teďka říkají, jak jsme s těma Němcema žili v pohodě, že jo? Prostě než jsme se zvlčili prostě po konci druhé světové války a vyhnali jsme sudeťáky. Tak ne, je tam krásná pohádka o dvou zbrojnoštích, jeden Čech a druhý Němec prostě a tam ta národnostní otázka je rozebraná opravdu výživně. Z kterého je to roku? Tohle je rok 1925, to je prostě jeden z... Já jsem čet na Žižkově, nebo na Žižkově válečném poli, myslím, že František Karas. To je v 19. století ještě tuším, nějak prostě jako, to je takový druhý Jirásek, ten byl taky, napsal toho mnohem víc ještě. To je jeden dlouhý hejt na Němce, ale úplně prostě naprosto nic dobrýho nikdy o nich nenapíše. Jako, takže, ale jinak ta knížka vlastně historicky strašně překvapuje dobře, jako na tu dobu je to vlastně, že ten hejt je, že si ty postavy o tom povídají vlastně, jo, a vedou s nima teda válku, kterou ale jako fakt jako reálně jsme vedli, že jo. Ale to je neskutečný, jak je to jako, ta nenávist, to je úplně brutální. No. Prostě. Je to překvapující, že opravdu se to tam jako objevuje, tohleto. Pak ten druhý problém byl nástup komunismu a komunistický přeorávání pohádky, což je ta téma samo o sobě. A potom je to současný, jako kurvení pohádkových témat, tím se přepisují po modernu. To je by the way, napadá mě, nečet si někdy, jak Nev převyprávěl ty Verneovky? Ne. Měl to Verneovky nikdy... nejsou pohádky. Ne, jako vlastně, že mě Verneovky jako vlastně nikdy moc nebavily. Jediná Verneovka, víš, víš proč? Protože Verne nebyl ve skutečnosti jako moc imaginativní autor. Ještě třeba Velse, tak furt ty Velsovy příběhy jsou platné i dneska, že jo, stroj času, nebo prostě jak tam vymyslí ten stroj, který tě zrychlí vůči realitě, takže se pohybuješ mnohem rychle, jako Flash, protože on tam rozebírá fyzikální důsledky toho, co se s tebou děje, že jo, když se ti to stane, to naprosto funguje, když to Verne prostě bral, to je prostě jako kdyby týpek procházel 100+1, podíval se, jaký budou vynálezy za dalších 20 let a začal kolem ním psát dobrodružný příběhy.
To je Wernfa prostě dobrodružný. Já jsem si o tom měl, já jsem měl v protivětru Ondřeje Nefa, který teda Wernovky jako má rád, ale přesně jak říkal, tam některé ty Wernovky vůbec nemají žádný děj. Ano, ano. Prostě to je úplně o ničem, jako když se to jako zamyslí, o čem to je, tak to je o ničem prostě. Byl jsem se konkrétně o Ocelovém městě. Mhm. Je to prostě vlastně jenom popis, že teda nějaký město a tam prostě udělali nějaký vynález kázy prostě a to je prostě všechno. Jo, a pak to bouchlo. A jako tam není žádný postavení. Jako povídka by ten to film, co asi líp teda. No. Ten film, co tam jako vlastně natočil, říkal, to je úplně zázrak, že ten scénárista to dokázal vykřesat jako nějaký příběh, který si vlastně vymyslel nad tím. Ale ono kolem měsíce je to samý, že jo, to je prostě jako suchý popis jako toho obletu měsíce, to je celý, to je všechno, tam se jako vlastně nic. Já nechápu, jako, že to tolik kluků, tak strašně četlo, mě jediná, co se mi z toho líbilo, byl tak úplný ostrov. A ani ten jsem nedočet, protože to prostě, že člověk přišli do nové místnosti, na čtyři stránky popis, co tam jako, nevím, a tam byl hřebík, byl rezetý, měl takovou malou hlavičku, byl asi 2,5 metru vysoko, na něm visel ručník, ten byl modrý, měl na sobě jaký proužky a roh byl utržený. U strobu takhle prostě jedeš, protože říkáš, ty vole, prostě. Já doufám, že jsi slyšet, protože to říkáš mimo mikrofon. Tak tamhle nějaký někdo, kdo nás poslouchá. Já nevím, jestli znáš Flammariona, Kamil Flammarion, to byl jako velice populární autor z sci-fi, byl to vlastně hvězdář 19. století, který psal věci, jako napsal první vyprávění o konci světa, prostě psal jako filozofické povídky a tak je neuvěřitelně čtivý, neuvěřitelně dobrý, ale bohužel... Za 2-3 roky uvidíme, jak to jsi to napsal správně. No, ne, on to napsal úplně jinak, že jo, tam prostě jako se nevyskytuje svatá Gretka a rychlý konec země, on to popisuje úplně jinak a v té době se samozřejmě předpokládalo, že smrt země bude termodynamická, to znamená, že zmrzneme. Zmrzneme, poslední člověk na světě je Omegar, to je prostě jméno pro poslední člověka, Omegar, poslední člověk na světě prostě bude umírat sám a v zimě, jako. To byla prostě jeho představa, která je založena na ty fyzice té doby, kterou měla. No, takovýhle keci by ho měli zavřít, všichni přece víme, že se uvaříme. No, oni ho zlikvidovali k něčemu jinému, protože na starý kolena se začal zabývat okultismem. Napsal 3 knihy o smrti, kde jako sbíral jako dopisy z celého světa, včetně Česka. Tam má opravdu jako dopisy i z Čech, prostě, který jako popisují okultní jevy. A on je začal jako vědecky zpracovávat a tomu nikdy neodpustili věci. Je začal jako klasifikovat prostě do jejich kategorií, prostě začal jako měřit míru jejich věrohodnosti a tak dále. To prostě nesmíte udělat. Jako. Takže ještě jako za první republiky ty jeho knihy vycházely, protože byl jako oblíbený, že v té době jako po první světové válce ten okultismus byl u nás hodně živej a pak přišli komunisti a úplně ho spláchli. No. Já teďka scháním ty knihy, které psal a je fakt jako dobrý, čtivý a hrozně zajímavý. Já vím, že o něm psal Ondřej Nef, myslím v tom všechno jinak, v té své encyklopedii nebo sci-fi. Znáš Dům o tisíci patrech ještě? Tak ano, to je Weiss, tuším, to ano, napsal. Ano. To je úplně geniální, taky jako vlastně noční to mura. To je geniální, prostě jako ten závěr toho příběhu je prostě, jak to říkám, nejtrapnější možný, že jo, prostě, zdálo se ti to, no. Jako, prostě dostaneš se do nějaký situace a pak řekneš, hepčí, prostě, a pak jsem se probudil, že jo, a tím jako příběh končí, jako, děkujeme, prostě. To je jako, nevím, jako k čemu jako budeš plot, jako prostě. Připomněl Dallas, když se Pamela probudila. Jaroslav Šikula, zdravíme Jaroslave, za 60 euro nám chce sdělit, zdravím z Hesenska, teď jsem přišel z práce, dokoukám zpětně, přeji pěkný večer. Myslím, že to je nejlíp investovaných 60 euro v historii 60 eurovek. Jestli by nebylo lepší za to zainvestovat do nějaký tahový strategie. No, ne, nezbytně, protože Jaroslav Šikula tím je teďka králem chatu. Má flašku. A tedy možná to půjde k vám. Denis píše tady, to je ten, co si ho tak zhejtil, teda ty řeči od DV, jeden z tisíce uspěje, tak to je štěstí. Ale já budu zkoušet dál, krev mi už teče. Jako kdyby KC nebyla utopická myšlenka před 10 lety nebo před prodejem studia. To je jiná. No ale... No, byla to. Já si myslím, že KC byla úspěšná i už ještě před prodejem studia, ne? No to rozhodně, no, proto to studio někdo koupil, že jo? No. A taky jako... Ta řetěc kauzelety je opačný, a taky se, jako než se to zase domnívá. Vzniklo to po 20-letý kariéře, jako, nebo 15-letý zkušenostech a tak, jako, že to nebylo, že jsem jako seděl na posteli a říkal jsem... Na straně Denise, mafie byla taky utopická myšlenka, když si začínal. No já nevím, ale já jsem nikde neseděl a po nikom jsem nic nechtěl, já jsem prostě šel někde pracovat, tam jsem pracoval, tam jsem něco prosadil. A to jsme udělali, jako, takže schéma nebylo, já jsem tady sám, nikoho neznám, dejte mi někdo peníze.
To bylo jako, že neumím, jdu někam pracovat, tam se to naučím. Nějakým způsobem prosadit, musí se naučit aspoň dělat ty prototypy, že jo. A obcházet se prostě mně se líbí, jak si všichni myslí, že na ně někdo někde čeká, jo. Prostě jako já jsem prostě chodil do práce mezi lidma, kteří už něco udělali a od nich jsem se to jako učil, nebo s nima jsem se to společně učil a neměl jsem prostě v 18 nebo ve 20 letech, no já jsem možná začal pracovat, že jo, chodil jsem tenkrát, ještě jsme museli mít základní vojenskou a mám 1,5 školy vystudovanou a tak šeljak, takže jsem začal prostě, já nevím, ve 23, 21, nevím, ale jako prostě jsem někam šel a tam jsem jako šel pracovat a neměl jsem pocit, že na mě někde někdo čeká na mý geniální nápady a přičemž vlastně ty jako nápady některý, který jsem už tenkrát měl, pořád bych vlastně dneska chtěl třeba udělat, jo? Jako ty nápady jsem jako reálně měl, ale neměl jsem pocit, že jsem tak geniální, že teda budu dělat sám a že to všechno umím a že někdo mi dá prachy, já to prostě udělám. Prostě začal jsem od píky a teprve po, kolik to je, začal jsem třeba v roce 98 a prostě firmu jsme vlastní založili v roce 2011. Jo, takže 11 let jsem pracoval pro někoho jiného, než jsem si teda řekl, kašlu na to, jdu to dělat podle sebe sám. A 2 roky mě trvalo, poté, co jsem jako vytvořil tady vlastně nejkomerčně nejúspěšnější hru pomalu v zemi v té době, tak jako i s tím jsem měl problém ty prachy sehnat. Tak jako když mi teďka někdo prostě napíše, já jsem nikdy nic neudělal, nikoho neznám, dejte mi na to peníze, tak jako... Jako fakt ne, to, takhle to nefunguje prostě. Mm-hmm. A tohle ta naivita jako vlastně mně přijde taková trošku zvláštní. Jo, teda prostě buď to seš teda genius a nějak si poraď, anebo teda nejseš a musíš se ptát, tak běž někam pracovat. Já bych řekl, že to je spíš jako neskušenost, to, že prostě tam člověk musí zkoušet aspoň ty prototypy dělat. Ale jako já jsem teda... Mě furt všichni říkají, jak jsem jako arrogantní a jak mám přehnanou sebedůvěru a já nevím co. A já jsem teda nikdy takovouhle přehnanou sebedůvěru neměl. Abych jako si prostě ve 20 řekl, teď to tady všechno jako zbořím a udělám to sám. To možná nebude to sebedůvěru, ale jak říká Michal, jako spíš to nějaká naivita, neskušenost, jako že lidi nevidí, že to takhle nefunguje. Máš no, ale... pravdu v tom, že spousta lidí si myslí, že má jako úžasný protože nápad. Protože jedna ze strašně důležitých, a bude to zajímat, ale... Jedna ze strašně důležitých lidí, věcí, na které se ty lidi musí zvyknout, je ta, že prostě budete vyrábět spoustu prototypů a budete s nima znova a znova selhávat. A je vysoce pravděpodobný, že budete vyrábět třeba 5 prototypů na jeden dokončený projekt, který se na investora. Ale jako prostě mě hlavně... A to je o tom, že samozřejmě každý si myslí, že ten jeho nápad je dobrý, protože já bys ho nedělal, že? Ale rozumíš, nešel, když jako... nic jako neumíš, nikdy si nic neudělal, nemáš nikomu co ukázat tak v zásadě, musíš zkusit něco tak udělat. Prostě nemůžeš chodit za žádnýma investorama, to nikdo peníze nedá prostě. A jediný, kde se to můžeš naučit, je, že to někde půjdeš jako, že buď to teda budeš po večerech si sám něco dělat a něco vypotíš, a nebo půjdeš někam pracovat a tam budeš mít prostě nějaký jako track record, že teda 5 let jsem dělal tady program nebo něco ve firmě, která vydala hru a já jsem tam byl zodpovědný za tohle a umím prostě programovat jako a vím, jak se to dělá a viděl jsem, jak se dělá hra, protože jsem tam 5 let u toho byl a pak můžeš dělat machry, jakože tak, že teď se osamostatním a budu si dělat vlastní hru, protože už to znám. Oni jako. Jsou v zásadě takový 2 cesty, jakým způsobem ten prototyp udělat, že jo. Jedna ta cesta, která se bohužel často používá u těch velkých titulů, je, že musíš udělat takzvaný vertical slice, to znamená, že uděláš malinký kousek té hry ve finální kvalitě, aby všichni viděli, že máš kapacitu tu věc udělat. Když to pro ty začátečníky by bylo daleko lepší udělat prototyp bez grafik, jako vyloženě prostě gameplay, jako nějakou symbolickou, aby se ukázalo, že ten nápad funguje, že to takhle funguje, třeba ty shapes se mi takhle líbily, to je vlastně abstraktní hra s abstraktníma tvarama, kde trošku funguje jako faktor, ale mnohem jednodušší, jako s mnohem primitivnější grafikou a to bylo jako možné udělat v menším počtu lidí. No. Prostě podle mě se to je důležité vybrat si ten správný cíl a to, co vlastně člověk chce ukázat. No. Mm-hmm. Filipe, ještě ty trošku podpoř Denise. Hele, já v tomhle tom souhlasím s Danem, no, jako těžký jako čekat, že někdo přijde a objeví tě, jo, je to prostě nesmysl, pokud k tomu neuděláš krok ty, no, tak nemáš šanci. Já jsem taky začal před těmi 15 lety jako nějaký tester a prostě v lokalizačním týmu jako prostě víceméně mi dávali, ten tým mi dával práci, kterou jsem nechtěl dělat. Jo, a nechtěl trvat někam ven, no, tak si tam prostě otevřeli jedno místo v tom týmu a takhle já jsem začal. Jo. A pak jsem prostě šel přes
koordinátora testerů, manažera prostě kvality, pak už manažera celého oddělení. Během toho jsem začal překládat a říkal jsem si, ale to mě vlastně baví nejvíc. Do teďka vlastně dělám tohle všechno, plus já nevím, dubbing a podobně, ale jo no. A další věc ještě, jako to je přesně ono. A je vidět, že jsi asi byl v tom dobrý a oni prostě ti dávali jako víc zodpovědnosti, protože viděli, hele, z těchto těch lidí, co tady jsou, tenhle ten jako je dobrý, tak tomu to necháme udělat. A prostě to je ten růst jako osobní. Prostě dobrých lidí moc není na světě, tak to prostě je. A když se někde nějaký objeví, tak je dost nepravděpodobný, že by si toho tam nevšimli. Jako samozřejmě jsou jako zmrdofirmy, kde to prostě nefunguje, naopak za kvalitu tě potrestají, jo? Ale řekněme, když jsi jako ve nějakým relativně zdravým prostředí, tak jako prostě by byli blbí, kdyby viděli maníka, který jako něco umí a prostě nevstoupal nahoru, protože prostě pro ně samotně je to výhodný. Že? Ale dneska zase to vidím jako, a stěžuje se na to strašně moc lidí, nejenom jako já, jako nejenom, že to je má osobní zkušenost, ale jako strašně často lidi říkají, ty lidi nemají vůbec žádný tah na branku. Jo, že prostě jako někde 10 let pracujou a vlastně se vůbec nikam neposunou. A pak ještě řeknou, že jsou vyhořelí. Říkám, no budeď bys nebyl, ty vole. Dělaj furt stejnou věc, zjevně tě nebaví, jako, ale vůbec se nesnažíš, abys teda dělal něco, jako já to vlastně nechápu. Jo. A k tomu samozřejmě potřebuješ trošku koule, že jako nikdo prostě se tě nebude ptát, ty hele, nechtěl bys něco lepšího, já bych ti dal šanci. To prostě si jako vlastně o tom musíš třeba říct a musíš na to taky mít a musíš něco předvíst. Jo. Prostě je to fakt jako strašně divný, protože a obvykle teda tyhle ty lidi dost často v ostatní jako serou ještě navíc, jo. Že prostě vlastně choděj a já mám taky lidi strašně rád a je strašně málo, ale vím, že prostě jsem dělal třeba s člověkem, který byl jako vlastně trošku jako švihlej, řekněme, jako v pozitivním slova smyslu, a jako, ale fakt jako sedíš v práci a on ti najednou prostě zjistí, že on tam je ještě v 10 večer a něco tam prostě šudlá a pak řekne, hele, já jsem tady vymyslel tohleto zlepšení, prostě mi se nelíbilo, jak to vypadá, tak jsem to tady zkusil prostě a něco a hele, kukni. A teď prostě, a oni to nechtějí udělat. Tak obíhá celou firmu, všichni tam přemluvá, aby to udělali prostě. A všichni jsou nasraný, že se to jako protáhne, až to je práce navíc, ty vole. Ne. Ale pak najednou díky tomu člověku zjistí, že máš, já nevím, nejlepší prostě vegetaci nebo něco. Prostě, že opravdu to posunu někam dál. Kdyby tam ní nebyl tady ten člověk, tak to je o 2 levely horší prostě. A všichni říkají, a jemu to trvá moc dlouho, a on se s tím moc patlá, a kvůli němu jsme nestihli termín, a já nevím co. Ale ten to posune nahoru prostě. A těch lidí je strašně málo, prostě a ještě většinou jsou na tady ty lidi nasraný, protože vlastně jim přidávají práci třeba, nebo jako přesně dělají jim prostě problémy termín. Vlastně. Jo. A je to strašně, strašně málo lidí to jako dělá, že přidají ty věci přidanou hodnotu, ale to mi nejlepší je, že to mi říká prostě jako lidi, co mají tyhle autoservis, jo. Jako že vlastně dneska se moc lidem nechce jako, že oni jako vlastně asi nepotřebují nic navíc, než mají, že nemají žádnou ambici jako mít větší bazén, lepší auto, větší televizi, větší barák. Prostě vlastně si to tak šudlají, protože všechno už jako vlastně tak nějak mají a vlastně žádný jako vize, co by mohli jako dokázat, kam se dostat, vlastně moc nemají. I když se to dneska furt nějaký motivační sračky furt jedou na YouTube a na Instagramech a na TikTokách, tak stejně na to všichni čumně a pak to nedělají. No mně teda připadá, že u toho vývoje jsou v podstatě 3 fundamentální cesty. Ta jedna je, že jsi prostě programátor a budeš prostě putovat tou cestou programátora, taková cesta meče svého druhu, nebo budeš grafik a půjdeš tou grafickou cestou a potom ty lidi, kteří nemají talent ani na jedno nebo na druhý, tak podle mě nejlepší, když začnou jako testři, protože se vlastně dostávají do toho vývojového cyklu, začínají chápat, jak funguje vývojový cyklus, začínají chápat, co funguje, co nefunguje, prostě oni sami na to přijdou, jako co je dobrý, co je špatný a to je podle mě dobrý místo, odkud se odpíchnout. Jako to je taky nejčastější vlastně taková vstupní pozice, že jo, v tom herním promyslu a za druhý to funguje jako skvělý síto. Protože tam musíš makat. Jednak, to se nedá prostě víš, všichni, taky mi jako psala strašně moc jako lidí, že chtějí práci taky v překladech, jestli jim nebudu prostě dávat práci, že jo? Protože přece pracovat na hrách je totálně úžasný a podobně. Ale jenom, když potom jsou jako testeři, tak jako zjistí jednak, že musí hrát. A to je fakt velký rozdíl mezi tím, když chceš hrát a musíš hrát. Veliký rozdíl. Navíc ty testeři si ty hry kolikrát strašně jako zhnusnej, tak záleží na tom, jestli to jsou, já nevím, lokační testeři nebo funkční testeři, vývojoví testeři, cokoliv, jo. Ale strašná spousta z nich vlastně jako odpadne, protože říká, že tohle vlastně dělat nechce.
Jo, ale přitom je strašně super. Ale přitom začít. O tom je ten vývoj. To, no to jasný, ale to já třeba prostě. Jsem byl rád, když jsem v tom našem týmu, který byl jako malej, začal jakoby ten tester a nějaký ten specialista, že jsem si vlastně prošel všema těma možnýma pozicema, co tam jsou, než jsem potom jako byl manažer a měl jsem tady ty lidi pod sebou. Já jsem byl strašně vděčný za to, že jsem věděl, co ta jejich práce obnáší. Abych jednak je případně, jednak abych věděl, co po nich reálně můžu chtít. A za druhý, abych mohl je případně zastoupit. Jo, a pak jsem si nakonec stejně řekl, že manažer jako vlastně být nechci a že mě nejvíc baví ten překlad. No. Od té doby jsem na volný noze. Víte, co je prdel, že já vlastně tohle ten přístup mám takovou jako historickou zátěž si nesu, že v těch devadesátkách, a vlastně, když jsem teda začínal, tak vlastně v ty hry, jak byl takový jako underground, i ty velký, že? Prostě i to Take-Two bylo vlastně taková firma, jako pracovali převážně alkoholici a tak, jakože to bylo fakt jako dost divočina. Změnilo se něco? Tak, no jako změnilo, jako ten korporát, z toho prostě brutální korporáty z toho jsou, teďka. Ale tam prostě to bylo tak, že jako přišel producent novej a věděl si, že to je bývalej tester a většinou to byl strašný kretén. Jo, jako to v těch firmách tak jako bylo, jestli viděl, jo, tester, asistent, producent, šéf. A vlastně si věděl, že ten člověk je jako úplná nula. Nic jako, on jako nic nikdy nevytvořil, ale najednou ti šéfuje. A vlastně často to byly úplný, ty lidi jako byli vlastně nevzdělaný, jo, často, jo, že prostě to nebyly jako žádný lumení velký. Takže já z toho, co říkám, ale dneska to je trošku jinak, jo, dneska prostě ty testovat hry je dovodost složitější. Je to vlastně, jako je to, a ty lidi u nás třeba často jako vlastně tester, no máme příklady, že vlastně tester třeba je pak z něj skriptér, no programátor, jo, že prostě to vidí, třeba se jako učí programovat, nebo nevěřil si, že jako neumí programovat dost dobře, jak šel na testera a pak jako vlastně pochopil, co má dělat, někdy se to a pak se stane tímhletím, jo. Někdy třeba na designera nebo na nějaký prostě jako prostě občas odejdou prostě do nějaký jiný pozice, což máme animátora tam teďka, jako že byl bývalý tester dokonce, že to není jenom, že pak seš najednou ten vole tvůrce. U mě je to bizarní případ, jsem jako grafik bývalej. A já vlastně vůbec jako fakticky to, a myslím si, že spousta lidí jako v té firmě si říká, jaký jsem kretén, že prostě já jako vlastně nevím, jak se spouští editor té hry. Já to prostě nepoužívám. Jo? Jako, což ale teda na druhou stranu neznamená, že kdybych to potřeboval používat, takže bych se to jako nedokázal relativně rychle naučit a prostě a pak jako teda občas někdo mě dráždí tím, že mi řekne, že něco nejde, ve mně to zbudí jako silnou chuť, jako mu dokázat, že to jde a tak to udělám. Čímž jako většinou ty dost často lidi naseru teda, obzvlášť když teda opravdu se ukáže, že to jde a že jsem to udělal já, který předtím si neuměl otevřít editor třeba, jo, jako, ale, takže já jsem vlastně takový jako týpek, který jako žvaní ostatním lidem do práce, kromě toho, že teda něco píše a to psaní taky jako je teda řemeslo dost jako obtížný, tak jako žvaním lidem do práce a říkám jim, jak mají něco dělat. A teď je prostě otázka, jestli jako, že samozřejmě v tom pak ten jediný, jak to posoudíš, jestli ten člověk je dement nebo ne, že buď tomu teda věříš, protože to, co ti říká, ti přijde dobrý, nebo mu nevěříš, ale víš, že už párkrát v minulosti teda, i když mu nevěřil, tak se ukázalo, že teda měl pravdu on a ne ty, takže to je prostě u mě jako vlastně hodnotící měřítko. A je to strašně, já to sám cítím, že umím všechno a nic, jo, že prostě vlastně takový to jako na něco se podívat a říct, co je na tom špatně, vlastně umí každej. Ale moje přidaná hodnota je, že jako to nějak umím líp než ostatní, jakože jako historicky se ukázalo, že prostě ten můj jako ty nápady, co já, když to vidím, do toho vnesu, že jako se jiným lidem líbily, tak by se dalo možná očekávat, že se to stane i někdy. A že vlastně já nejsem ani programátor, ani teďka už nejsem ani grafik, když jako grafik jako jsem vzděláním a jako a vlastně jsem nebyl úplně nejhorší, tak jako tak ale promiň, když takhle kecáš lidem do práce, jsi v kolektivu oblíben? Ne, samozřejmě, že ne. A já to ještě to dělám úplně strašně nepříjemně, že jo, když mě teda, nebo jako jak s kým, že jo, právě, že když se bavíš s člověkem, co je další jako problém, doufám, že všichni teďka poslouchají práci, a ne, když jako se bavíš s člověkem, o kterém jako víš, že jako je fakt jako dobrý, nebo, a nebo že jako prostě se snaží a je prostě dobrý a má nějaký jako respekt, tak s těma lidma takřka nikdy nemám jako konflikt, protože si jich jako opravdu vážím. A opravdu vím, že když něco dělají, že jako to dělají prostě
s nejlepšími úmysly, takže i když se mi to třeba nelíbí, tak ta debata s nima je, jako, tak vím, že se bavím s člověkem, který ví, a že se dohodneme nějak, nebo se snažím se dohodnout, a on to se snaží většinou taky, to je právě vzájemný většinou. Nejhorší je, když jako se někomu něco nepovede, já mu to řeknu a on ještě vlastně se urazí. To mě dráždí. To mě fakt jako dráždí. Takže to jsem pak nepříjemný a vlastně zbytečně třeba, jo, ten člověk to třeba jak nemyslí, to je jako těžký tohleto, ale většinou jako to není úplně hned, jako že spíš to, jako, že to ve mně tak jako bublá, že když někdo něco jako neudělá úplně nejlíp, já mu to jako, jako řeknu a on to jako ale vlastně si myslí, že to jako má pravdu on a ne já, ale zkusí to udělat znova, zase to není dobrý, tak a pak ještě jako teda si nenechá poradit, tak to mě jako fakt jako někdy dost rozdráždí teda. Filipe, chtěl bys dělat překlad, kdyby ti šéfoval Dan? Myslím, že tato otázka je mohla jít i druhým směrem úplně. Ale ne, ale tam je strašně, ale tam je jako, a druhá věc je, že u tohohle je strašně důležitá ta jako chemie osobní, jo, že prostě jsou prostě lidi, kteří třeba dělají dobře, ale nedělají to, co ty bys chtěl dělat, a oni za to nemůžou, ty za to nemůžeš, a prostě to nefunguje. Je, jo, to prostě je druhá věc, jo, prostě to nejde. Jo. A teď jako je ale prostě podstatný, že kdo teda je ten, kdo je nahoře a kdo se má podřídit. Jo. Prostě to prostě, jestli pracuješ někde, kde se úplně bytostně rozcházíš s tím, co jako tam dělají, tak jako fakt jako není způsob to tam jako sabotovat a prostě snažit se si to dělat po svým, když to zjevně nevyhovuje, jo, tak prostě buď to se podřídit, anebo to teda nedělat. Prostě to je... Speciálně hry jsou branže, ve které je možný, že se s někým prostě rozejdete, protože každý to vidí po svém, každý to vidí třeba jako poctivě, ale po svém a neschodnou se, ale přitom je to kolaborativní dílo, takže se prostě musí shodnout. V okamžiku, kdy ty osobnosti se nedokážou domluvit, tak je to lepší prostě rozpustit jako v míru a rozejít se prostě v přátelství, protože ta vize se prostě liší. A to se platí o jakýmkoliv jako tvůrčím procesu, no, když to děláš ve skupině. No, akorát ty hry možná stojí trošku víc než jiné procesy. Jsi tam jako víc jako angažovaný tím, a u těch her těch lidí strašně moc a vlastně to je další věc, že vlastně každý si, a tam ty lidi fakt dělají jako složitý věci, každý a každý má pocit, že ta jeho věc je nejdůležitější a tak, ale vlastně dělají jako drobný stavební kamínky jako ve výsledku všichni, jo, takže je těžký to jako koordinovat tak, aby každý byl šťastný a měl pocit, jako, že dělá něco strašně důležitého. A jenom bych ale podotknul, že zase třeba, tak Michal zná, jak se dělalo s Vochoskou. Mm-hmm. A přesně jako já bych o sobě řekl, že člověk by měl jako na druhou stranu jako vědět, kdy má být diplomat a kdy má být jako arrogant. trochu jako, že třeba s Vochoskou bylo fakt jako někdy těžký vít. Jako mafie vznikla v zásadě přes, jako skoro si myslím, že z velké části díky mým diplomatickým schopnostem, přestože většina lidí, která u toho byla, by řekla, že jsem agresivní hovado, no, na všechny jako jsem řval, ale vlastně jako toho Vochosku jsem dokázal přesvědčit, že to máme tak udělat takhle, jako jo, prostě a já jsem byl ten advokát toho, že to má být takhle, jo, kdybych tam já nebyl, tak to tak fakt jako nebude, jo, prostě to jsem, to jako si myslím, že... Já nevím přesně, jako o čem mluvíš, o kterých jako komponentách, ale vím, že to tam bývalo docela vypjatý, jako v mnoho případech. No ale to prostě... bylo třeba, víš, to, jako, že přišel Vochoska, někde se podělal v nějakým časopise, že teďka se dělá všechno zelený a přišel, udělej to celý zelený. A teď já úplně jenom. A teď jako mohla být reakce, ty kokote, vole, já ti na to seru, že jo, nebo něco. No tam jako těch a to já jsem ale směrem k němu jako nedělal, protože jsem viděl, že to že jako to prostě spousta, se nesetká s úspěchem. Tam spousta lidí si vzpomíná třeba na závod, že jo, prostě pro ně byla jako frustrace závod. Jako já naopak vím, že třeba pro mýho bratra byla frustrace ta mise, kdy člověk měl utíct tím dvorem. Protože z nějakého důvodu, přestože už tam byla šipka, na kterou jsme samozřejmě, to jsme, když jsme to dali s Ondřejem, jsme nebyli schopni přijít, takže tam prostě přibyla šipka, že má člověk tam, ale můj brat je to nějak jako přehlíd a zhruba týden tu hru hrál, s tím, že se pokoušel jako utíct někam jinam, zabít ty dva týpky a tak a byl úplně vyfrustrovaný prostě, jo, že prostě jako člověk něco vidí nebo nevidí a to vnímání je odlišný a když někomu upečeš misi, tak ty víš, jak máš hrát, on to neví, že jo, a může to víc jako k velkým frustracím a to je, když se bavíte o tom, jak ten level má vypadat, tak je to o té perspektivě, no, že prostě ty lidi ale to vidí jinak. Ale furt máš někoho nad sebou, tady to byl ten Vochoska, s ním to fakt nebylo někdy lehký, ty vole. Ten prostě přesně přišel a řekl, je to sračka, udělejte to jinak. A teď jako prostě to byla blbost, třeba to, co chtěl, a teď jako bylo na mě, abych ho přesvědčil, že je to blbost,
někdo mu to třeba jiný nakukal, nebo fakt někde viděl nějakou jinou hru a najednou si jako takový to prostě, že ježiš, vlastně jdeme dělat nějakou úplně jinou hru. A teď prostě ty musíš být ten diplomat, který tohle člověka přesvědčí, protože ten člověk to fakt může celý jako, má na to pozici, aby to celý jako poslal do koporu. Tak on měl hodně nápadů, a... že jo, a v té době jako vznikala spousta projektů, takže se jako nedivím tomu, že měl na spoustu věcí jako jiný názor. No, ale prostě pak musíš být jako diplomat a přesvědčit toho člověka jako o tom, že teda to, co se snažíš docílit, to je to konstantní boj, který člověk zažívá furt, já taky, pořád. A někdy to jako opravdu přeteče a díky tomu tady máme Kingdom Come, protože prostě to přesně tenkrát přeteklo a jsem řekl, jo, tak tohle už je prostě na mojí hranicí toho, co jsem ochotný snášet a jdu pryč. Mm-hmm. No. A jenom já bych to... Až tě jednou vyhodí, tak přeteče nějaká nová zase hra od jinou. Hele, věcí, co, to je právě ono, jakože věcí, co, a já už jsem to asi nějaký říkal, věcí, co bych jako chtěl dělat, je tak strašně moc, že se prostě nedají stihnout. Nikdy, jako, jo, že prostě, teda v roce 2040 má být nesmrtelnost, tuším, nebo 2030 už. Ty posloucháš Kurzweila nebo ne, Michale? No, to plánuješ nějaké Kingdom Come 4? Nějak tak, no 35, myslím, říkal něco takového. Kurzweil jako říká, že v roce 2030 bude nesmrtelnost. Ale pak se možná každý, tyhle ty seznamy jako toho, co se dá stihnout a nestihnout, trošku změní. Plus teda ty AIčka, vlastně možná to bude tak, že řekneš, udělej mi Skyrim 4 a mohu to dělat blik a budeš mít Skyrim 4. Jo, a dej tam víc jako chlapů s velkýma zadkama. A... OK. Filipe, chceš víc chlapů s velkýma zadkama? Ne, díky. Já jsem chtěl být jako korektní, takže... ale... To jsi to vzal zajímavou cestou, teda, té korektnosti. Ale ne, jako, tak jako v tyhle věci fakt jako bude asi brutál, co se bude dít, ale jako, fakt jako nápadů je hodně. Myslím si, že spousta z nich jako je vlastně mnohem rychleji udělatelnější než hry a vlastně zároveň jsou i jako spousta z nich si myslím, jsou komerčně jako validní. To mě na těch hrách nejvíce jde, že to trvá strašně dlouho, když chceš dělat jako velkou takovouhle hru, jako já dělávám. Ale to taky hodně riskantní, protože já jsem právě koukal na některé ty neúspěšné projekty a je opravdu jako smutný vidět lidi, kteří v podstatě jako měli autorskou vizi a investovali do toho všechno a zmařili na tom třeba hypotéku a přišli i o rodinu a tak dále a pak na tom jako vyhoří a to je fakt jako smutný, protože já chápu, že prostě do toho investovali všechno, co měli, ale je to nebezpečný, no. Je to tak. Fakt nebezpečný. A to třeba Denise nečeká tohle. Po dnešku, i když uvidíme, přátelé, půjdeme do posledních pár otázek, co tu máme. Aleš Mokrý, učitele chtěli, abychom znali neoriginální verze. Smajlík, usmívavý. To bylo asi na něco, co si... No, ty ano, knížky, to se týká těch příběhů. Já bych jenom zopakoval myšlenku, každý v kom našem vzdělávání nezlomilo lásku k učení, vyhrál. A to se týká prostě dějin, to se týká literatury, to se týká úplně všeho. Mhm. Já mám teďka problém, že se jedna moje dcera se tváří, že jí baví číst, a ta je mladší, a druhá ta moc číst nechce. A já jim jako čtu večer a tak a prostě a takže a teď jako vlastně jak do ní furt vintruju, že prostě měla by si číst, tak jako vím, že jí tím vlastně nasírám, že bude číst o to míň a vlastně nevím, jak na to přijít, jako co jí... To zkus obrácení, nečti, zakaží to. Jo, to je pravda. Jako mě to třeba... Zakážu ti čtení, jako jestli ještě jednou na mě zazveš, tak ti zakážu čtení. Tak si mě nepřej. Ale podle mě tam jako řešení existuje, protože třeba spousta lidí má ráda audioknihy a my jsme vlastně dneska v situaci, kdy vlastně už si můžeš nechat ten číst text nechat předčítat. No ona furt poslouchá Hurvínky, ale... ona zná všechny Hurvínky, a on jich je hodně Hurvínků, tak to furt poslouchá Hurvínky, to se bude baví. Vodit to Hurvínka? Aspoň to, ale vlastně jako trošku mě fakt jako irituje, že jsem moc nenašel nějakou knížku, která by mě přišla dobrá, jako, a teď zkouším různý, jo, jako, a co by jí zaujala, včetně komiksu, jo, že vlastně toho Kůstka hodně četl, to teda jako četlo, to jí bavilo aspoň. Ale já si myslím, že to je fakt jako nemá smysl lámat jako přes koleno, jo, protože třeba nemá, no. To, co mě doporučovali rodiče, abych čet, jako to jsou věci, které mě absolutně nebaví, já jsem si to vybíral sám. Tak samozřejmě knížky, které doporučuji, já jsou skvělý. No tak samozřejmě. Samozřejmě. To my všichni víme a vím, že jsem velký diplomat, takže ceny to miluji, jestli jsou po tobě, tak jako... Jaroslav Šikula doplňuje 5 euro, do Vox TV přispívám rád, je to totiž moje televize a stojí to za to podporovat. Rád bych se zeptal, jestli a jaká je vaše hra na odreagování. Candy Crush.
To je překvapivé Candy Crush, no. Je to stupidní, je to jednoduchý a patří to a do kategorie. To, aby si platil. Hajzlové hry. Já to neplatím. Já taky to ne. Samozřejmě vůbec neplatím. Prostě patří do kategorie hajzlové hry. Hajzlové hry, jinými slovy, patří do hajzlu. Hajzlové hry jsou sedíš prostě na záchodě, nemáš co dělat, prostě máš tam těch 5 minut, které jako potřebuješ, on tak si vytáhneš Candy Crush a zkusíš level, že? Já to mám před spaním, já dočtu knížku, u který usínám. A normální člověk, jako který není kokot, by teda položil knížku, zasnul a šel spát. Ano. Já vezmu mobil a ještě půl hodiny hraju Candy Crush. Což bys podle doporučení neudělal. Pleju si to modrý teda světlo do těho ksichtu, toho před tím spaním jako koko. Lepší by byla kniha, teplé žluté světlo a prostě k tomu dvojka červené. A ještě mám jas na maximum. Filipe. Hele, ani nevím, na mobilu nehraju, hajzlový hry taky nemám, protože tam trávím fakt jako málo času. Takže... Herní vývojář, abyste chtěli, aby hrál hry, ty vole. Ale poslední, já nevím, poslední asi rok jsem hrozně ujížděl na tyjo, nějaká starší hra, se jmenuje Spelunky. Je to na Steamu, jo. Taková nezávislá, je strašně jako nasírací, protože je jako docela brutálně těžká a mě to ku podivu vůbec nevadilo. Tak. Protože tam prostě tam jako umíráš furt. Kde je nějaká konzistence? Dark Souls to vyčítáš? No jenom, že víš co? Je to jedna obrazovka. Není, to se posouvá, ale jde o to, že prostě tam můžeš jako chcípnout třeba jako do 2 minut a když se ti podaří tu hru dohrát, tak ti to zabere maximálně 25 minut, jo? Nebo půl hodiny, pokud to děláš jako tím těžším způsobem. Jo? Takže prostě, když jsem relaxoval, no, tak jsem tam šel párkrát umřít a hotovo. Já jsem tu hru poprvé úspěšně dohrál až na pokus číslo 621. Ta hra ti to normálně čísluje, ta ti to prostě řekne. Jo? Teď tam mám asi 2000 umrtí. A je to normálně typický hra, u který bych jako relaxuje u nasíracích her. Jo, jsou no. Jo, ale já jsem právě, to byl ten paradox, normálně by to byla hra, u který bych rozkousal klávesnici, ale ve skutečnosti to bavilo a když jsem tam prostě chcípnul, když jsem se dostal daleko, tak jsem se prostě rozesmál. To se nějak generuje, to po každý stejně? Generuje. Jo. Já bych teda poznamenal, že já jsem poprvé rozbil svůj první klávesnici při testování Mafie, protože tam byla taková ta mise, kde musíš dovést nějakého umírajícího člověka do nemocnice včas. A já už jsem to skoro stihnul, když si to si mě náhle všimli policajti v protisměru, zapíchli to do mě, já to narval prostě do sloupu, všichni tam umřeli, a tak se mě zatměl před očima, když jsem se probral, tak klávesnice byla napůl. Prostě se mi to stalo, jako. No vidíš, že kritizuješ Dark Souls. Byl v šoku z auto nehody. Bylo horší ta Mafie. By the way, moje hajzl hra je Hnef a Tafl. To neznám, co to je. To jsou vikingské šachy. Jako původní. A to já hraju na ultra hard a počítač mě nemá šanci porazit. To si někdy dáme, přátelé. Livestream v Hnef a Tafl. Já teďka viděl nějaký video, jak hrál Kasparov simultánku v šachách, když teda řekl jako vikingské šachy. Zaujalo mě, na Instagramu jsem dead scrolloval prostě a tam najednou to, tam nějaký 17letý kluk, který hrál simultánku s Kasparovem a Kasparov prostě byl z toho dost jako frustrovaný, že bylo vidět, že nad tím přemýšlí a vždycky, když udělal tak, tak ten kluk udělal. No, vůbec o tom nepřemýšlel, prostě během 2 sekund táhnul a ten Kaspar tík hodil. Ten kluk s ním dohrál remízu. Ale ten Kasparov měl na těch hodinách třeba 3/4 hodiny, jako na ty tahy, a ten kluk 17 minut, vole. Bylo vidět, že toho Kasparova to fakt sere. A když se probral, kluk byl vejpůl, něco vtiskal v lesnici. Denis píše za 50 korun, máte pravdu, jen jsem to zkusil, ale za svým si stojím. Smajlík. Tak. Třeba ho to namotivovalo. FK posílá 2000 korun, děkujeme. Jsem rád, že existují lidi s názorama jako v dnešním streamu. Jsem rád, že Dan, i když je za vodou, nechává si srát na hlavu za své názory. A ještě díky... Dneska jsem byl v DVTV, to bylo dobrý, tam se to přesně dělo. A ještě víc díky za SOSP, PS, taky jsem nepříjemný tester. Počkej, tak povyprávěj nám ještě na závěr, jak jsi byl dneska v DVTV. Mám. To tak v rychlosti. No ne, takže jo, tak jako pojďte do DVTV bavit se o svobodě projevu. Tak mě bylo jasný, odkud vítrované teda, od začátku, jako proč tam ve zkušenosti budu, že jo. A říkám, OK, tak je to výzva, tyjo. Tak jsem si jako připravil prostě poslední případy, největší varující prostě, co se chystá, je to ohrožení prostě svobody slova, demokracie, tyjo. A takže vy jste tady napsali na Twitteru před půl rokem, že je někdo užitečný idiot. Vy se takhle chováte zprostě, jo? Kam? No jo, napsali, no.
A vy jste jako někomu zablokovali účet na Twitteru, vy jste někoho zablokovali, takže takhle vy děláte tu souboru slova. Říká, no, jo, přesně o tom to je. A ta Jana Zvírtek-Hamplová, se kterou jste se vyfotil, ta dvakrát lhala. Říkám, OK. A když se ukázalo, že to není pravda, řekla teda, že se omlouvá a že se teda spletla. No to jo. Takže se spletla a nelhala. Nebyl to úmysl, když se ukázalo, že to není pravda, jak se omluvila. OK. Takže nelhala. Ale to samozřejmě jako a jenom pro cílovka toho, DVTV, tohle to jako... Proti stranu imituješ přesně, takhle. No reagují. Jako je to parafráze. Koho jsi dostal teda? Veselský, a já jsem pak říkal, podívejte se, nejde vám to jako blbý, že jsme se mohli bavit fakt o důležitých věcech a bavili jsme se o tom, že někdo někomu napsal na Twitteru, že je dement, jako... Přičemž my jsme dělali teďka, jak to jsem teďka neříkal, to teďka jako rozvíjím ještě dál, ale my jsme dělali teďka konferenci, jo, kde prostě byli politici napříč stranama, ústavní právník, jo, a řešili jsme tyhle věci. Dělali jsme několik seminářů nebo prostě panelových diskuzí, bylo v Senátu a ve sněmovně, padaly tam poměrně závažné věci. Dějou se teďka věci, jako že třeba Evropská unie chce zakázat šifrování soukromých zpráv, aby to mohla číst. V Británii prostě policie rozjíždí projekt, že budou sledovat jako lidem, jaký navštěvují stránky a budou na základě toho dělat jejich profily. To znamená, že prostě vlezete na špatnou stránku a ocitnete se v nějaký databázi jako podezřelých osob. Jo. Jako takovéhle věci se dneska dějou. A my se hádáme o tom, že někdo někde jako někomu, jako, kdo mu psal, že je kreten, ho zablokoval, jako no, my, jako teda, jo, když bojujeme za tu svobodu slova, jsme jako zablokovali na Twitteru, když nám nadával do kreténu. Jsem říkal, jako fakt, jako tady dělám kádrový posudky. Takže vy jste tady zablokovali Frantu, vyfotili se s Hamplovou a říkám, hele, Hamplová nám radila s nějakýma smlouvama, prostě já s jejíma výrokama taky často nesouhlasím, ale prostě radila nám se smlouvama a to je prostě proto tam, jako ona nám neříká, jako jak to máme dělat, jako prostě to je externí, jako taková zadarmo paní, co nám pomohla, jako, protože je právnička a tyhle věci. Jako, a kdy to vyjde tady ten rozhovor? Nevím, jsme ho udělali, předpokládám, že jako brzo asi oni to asi se s tím moc neto. Ale jako, je to úplně vlastně, že jo, z 20 minut nebo půl hodiny, nebo jak to dlouho trvalo, prostě bylo 20 minut prostě žvanění o debilitách, jo, prostě jenom takový chytání se za slovíčko a pak ta důležitá věc, jako jsem tam teda něco byl schopný říct, ale to vlastně už bylo vidět, že už to je nezájem, jo? Že prostě, jo, tak teda. Jo, a přitom to jsou fakt jako zásadní věci, které se dějou. Prostě, a kdo to nevidí, ještě to nevidí novináři, když jim to jako nevadí. To je prostě strašně smutný. Mě tam tomu zaujala ta myšlenka, že se vlastně nerozlišuje mezi tím, že individuálně někoho blokuješ, protože se s ním prostě nechceš bavit. Já jsem tam samozřejmě řekl. No. Versus svobodou tím, že to jako plošně nikdo nesmí dělat, protože to zakazuje zákon. Jako to jsou a to já jsem přesně říkal, podívejte se, jako to, že já si zacpu uši, když na mě někdo ječí a nechci ho poslouchat, to jako není to prostě to samý, volba. Jako když mě stát nebo nějaký korporát prostě znemožní se vyjadřovat. A my, ať jsme co jsme, jo, ať jsme udělali, jaký chyby jsme udělali, tak my se snažíme, aby všichni, i lidi, se kterými nesouhlasíme, měli co nejširší možnost vyjadřovat svý názory, protože prostě to podle mě prakticky nemá žádný jako záporný účinky, jasně, jo, některý exoti můžou prostě mlet debility, ale pokud jsou extrémně nebezpeční a zasahují do svobod jiných, tak je to jako postižitelný. A to, že někdo má nějaký jiný názor na cokoliv, i když je třeba debilní, tak jako funkční demokracie by měla jako bez problému zvládnout. No a aspoň o těch lidech víš, co si doopravdy myslej, že jo, prostě to je důležitý. Protože ty tím, že lidem zakážeš mluvit, jako tím nevymažeš jejich uvažování. Naopak prostě uděláš z nich opravdu konspirátory. Jako reální konspirátory. Ale ta debata je prostě tak jako Sparta Slavie, že už prostě, jako já jsem si věděl, že se tohle stane, to jsem jako říkal přesně, první věc byla Hamplová, tak byla až druhá teda. No. Ale jakože já tam vlastně na tu cílovku, kterou pro který oni jsou, tam budu zakreténa. Prostě to absolutně nic, co jsem tam řekl, nikdo nebude brát, jakože to je něco, co ho by ho měl řešit. Jo? Vlastně, bude to jenom, ten ho tam nachytal na šestkách, oni někoho zabánovali, klauní, že jo, prostě. A v té naší jako cílovce, ty lidi, kteří zase jako sledují nás, tam to bude, to jsou kreténi, prostě tohle. A teď si říkám, ty prostě, jako proč? Jako vlastně, jaký je důvod si někoho pozvat kvůli něčemu a
pak ho tam jako vlastně potápět na chytání za slovíčka, víš, jakože... No to se děje úplně běžně, já se vzpomínám, jak před lety se nějaký youtuber navážel do televize Nova a oni s ním udělali rozhovor jenom proto, aby ho potopili. To byla vyloženě jako revenge. No tak tohle bylo jako v zásadě, jako nic jiného bych zatímhle taky nehledal, jo, to je prostě jenom o to, jestli já budu schopnej tam jako sedět a reagovat nějak jako tak, abych se úplně nestrapnil a bylo jasný, že cílem bude mě strapnit, jo, prostě a jako já nevím, jo, třeba tak jako já jsem tady dělal rozhovory, ale i jako asi nejdrsnější to bylo s tím Urzou, řekněme, jo, prostě, že a Urza, i s tím Urza jsme, je vyhraněnej, no. A, ale i s ním jsme byli schopní se jako vlastně normálně bavit, jako kdybych se tady měl hádat jako s Hankou Michailopoulou, nebo jak se jmenuje, z Pirátů, o tom, jestli je komunismus super. Já bych vlastně ani nechtěl, mě to bylo nepříjemné prostě se s někým, jako tam fakt asi bychom průnik nenašli, myslím si, že jako je úplně mimo realitu, takže vlastně nevím, o čem bych se s ní jako měl nějak rozumně bavit, protože... Jako, můžeš o Star Treku. No, v tomu trošku rozumím, je to můj oblíbený, býval to můj oblíbený seriál, takže jako možná tomu rozumím víc jak ona, ale a zase úplně bych, mně nepřijde, že to je jako komunismus, ty vole, všichni tam běhají se srpem a skladivem. Jako v těch některých nových sériích teda pravda ano, tam se to je velmi jako uvědomělý, ale v těch starších Star Trekách je sice jako taková trošku jako utopická společnost, ale ne úplně jako, že jsou druzy. No, tak oni tam vychází ze post-scarcity, že ta společnost je dostatečně bohatá, aby to nemusela vůbec řešit v zásadě. No. Mm-hmm. Filipe, jenom než půjdu k posledním úplně dotazům, půjdeš do DVTV, hrál bys s paní Michalidou třeba nějaký Star Trek hru, nebo přeložil bys to spolu s ní? Proč bych to měl překládat spolu s ní? No, aby je tam dodala nový kontext. Ale tohle se mi asi nestane, jak už jsem říkal předtím, sci-fi není úplně extra můj obor, takže jako tohle ne. Bych... Jako... Jakože třeba jako bys nedělal sci-fi hru, bys nepřekládal? Asi bych dělal sci-fi hru, akorát bych si musel, víš co, nemám k tomu zase takový vztah, jako jo, já mám mnohem radši fantasy než sci-fi. Takže jako hlášky, aktivujte aktivátory, stabilizujte stabilizátory. Ohřejte mi pár, jako děkuji. V čem to bylo, do prdele? Nemám úplně tu. Cože? Jo, tajemný hra v Karpatech, tam to je, je, no. V tom. Je to tam. Já vždycky si to v nějakém sci-fi, ale Tajemný hra v Karpatech je můj oblíbený film teda. No, tak no. Tam to je, tam to říká Hrušinský. A viděl jsem ho před půrkem, to je ta moje paměť. No, gratuluju. A navíc bych se musel trochu víc načíst, že jo, v nějakou tu terminologii a takhle. To je v pohodě, stačí, když si načteš jako, Markse, to je... To je... Ne, počkej, myslím, jako ne, ty ne, jazykový ne. Prostředky, to výrazy, bo, to je už ten Cyberpunk byl docela rádi, jako problém, protože do Cyberpunku se ta čeština skoro ani nehodila. A jako překladat tuhle tu hru bylo těžký. No, hele, znáte knížku Gateway? Ne. Se stěžení dílo science fiction teda. Že teda to protáhnu zase, viď? Už bys chtěl skončit, teda to se protáhnu. No v pořádku, protáhni. To teďka čtu totiž, protože jsem si řekl, že málo čtu a že bych si měl teda přečíst nějaké věci. A zrovna jsme se nějak bavili o nějakých přece klasikách sci-fi, jestli to zastaralo nebo ne, tak jsem si našel něco, co jsem nečet, nebo respektive, co jsem čet hodně mladý a nepochopil jsem to. A vzal jsem si Gateway od Frederika Pohla, nevím, jak se to vyslovuje. Což je nebo série románů o tom, že lidi najdou a podle mě v téhle době, nevím, jestli to není, jako najdou prostě asteroid, ve kterém jsou rakety mimozemšťanů, jako je to vlastně kosmická loď vytvořená z asteroidu, a která je stará 500 000 let a v ní jsou funkční rakety, které mají předprogramované kurzy, nikdo neví kam, a jako zjistili prvním metodou pokus omyl, zjistili, že teda když jako odletějí někam, tak tam někam odletí strašně daleko nad světelnou rychlostí a někdy se to vrátí zpátky. A objevují jako vesmír takhle, těch raket tam jako hodně a mají poměrně velkou jako úmrtnost teda. Takže tam jsou jako lidi, ta společnost je dost jako dystopická, že jim dochází jídlo a je dost taková kapitalistická drsná, takže tam jsou jako zoufalci, kteří vlastně jejich sen je zaplatit si $100 000 jízdenku na Gateway a tam se přihlásit na nějaký let a když tam jako něco objevějí, tak dostanou strašný prach, já jsou děsný pracháči pak, anebo taky chcípnou a ta šance je tak asi jako jedna ku jedný. A celý to je o tom, jak to takhle objevujou a teď tam má borec, jako teda viděl strašný prachy ve druhém dílu a má AIčka, je to napsaný tuším někdy v roce 80, dále ten díl, což tu teďka,
tam má AIčko jako Alberta Einsteina, čili je to online v době, kdy žádný internet vlastně jako nebyl. Ale jako byly ty BBS. Já tě nedá to pravo, ale to už byl. Jako. Ale prostě fakt to má jako, že má, vybudoval si prostě AIčko de facto chat GPT, dal mu nějaký vlastnosti a normálně si má kde Einsteina. A teď se s tím Einsteinem jako baví a ten Einstein mu radí vždycky, hele, teď tam máme tady ten problém, potřebuje to nějak vyřešit, co mi poradíš. A ten Einstein prostě si na tom internetu, na té vizi toho internetu, co on tam jako vyrobil, která vlastně úplně v pohodě, když to dneska čteš, tak to přijde jako, že to je nový. A teď mu radí a teď tam je prostě má přesně jako, že má nějaký glitche a že on se ho snaží nachytat a tam i vysvětluje, jak to funguje to AIčko, že to není uvažující AIčko a že když ho vypne, tak se to všechno zmizí. A ty to máš, že říkáš si, ty vole, to je normálně, kdyby to napsal včera v chatu GPT, ty vole, to prostě ty chatboti taky mají, že ho teďka nějaký osobnosti, teďka dokonce říkají, že prostě jim jsou schopný vytvořit nějakou osobnost, která bude mít nějaký znalosti a bude ti jako něco vysvětlovat. On si to přesně vytvořil, ta knižka je stará 43 let, ty vole. Čím jsem tě rozohnil? Že bys měl číst klasika, byl Vannevar Bush, prostě, což byl člověk, který koordinoval jaderný bomby jako za druhý světový války a který jako první jako přicházel s těma myšlenkama jako daleko předtím, než to opsali prostě slabší sci-fi autoři a udělali z toho něco. Jako není slabší, to je legenda. Já to fakt jako nechci. Já za opravdového vizionáře považuji někoho, kdo napsal knihu významně dřív, než se o tom bylo vědecký díl. A takových moc není. Hele, a ten počátek, ten Paul napsal, Biden napsal Obchodníky s vesmírem, to napsal někdy jsem v 50. letech. A je to taky zase taková dystopická společnost, je to vlastně spíš o společnosti, je to spíš taková sonda do dystopické společnosti, než jako, že by to bylo jako nějaký super sci-fi. Ale jako opravdu to čteš, je to starý prostě 70 let, ty vole. A ten normálně bys z fleku mohl natočit film a nikdo by nevěděl, jestli to vzniklo jako před 5 lety, před 10 lety. Je to prostě fakt jako hustý. Jakože ty reálie, které on tam popisuje. Že tu podle Velse točíme znova a znova a znova a furt to funguje. To je, ale ta trochu jako, ale tam trošičku to je takový, jakože víš, že ten originál, že to malinko jako, že by to asi takhle tu země kouli ty mimozemšťani neničili, že to je taková představa, že při nějaký robotě bude něco sbírat po jednom člověku. On to není vůbec hloupý, jako, ten originál, ten vůbec jako není hloupý. Oni přicházejí kolonizovat, že jo, prostě. Jako to jediné, co je na tom divný, je, že prostě nepředpokládají, že máme vlastně mikroorganismy, že jo, což my předpokládáme, prostě to jsme předpokládali už, když jsme letěli na měsíc. Přesně tak. Si říkal, že by tam mohlo být něco ošklivého, co bychom si mohli dovíst. A Jaroslav Šikula se ptá za 20 euro, co je to za hru? Já hraju šachy. To asi myslí na to, když jsme se bavili. Čiž ty tvoje vikingské šachy, ne? Jo, Jaroslave, nemyslíte Candy Crush? Ne. Viděli tady? Hnefatafl doporučuju, to jsou původní vikingské šachy, které hráli vikingové. A to si jsou... také rozestavíš. Figurky na šachovnici, jak znamená, že sekirku rozstavíš. Přesně tak. Ale musíš u toho mít tu helmu s rohama, jinak to nefunguje totiž. Jaroslav Šikula, FK, děkuji za podporu Vox TV. My děkujeme. A Jaroslav Šikula je aktuálně králem chatu, takže... Čekaj, my podporujeme Jaroslava Šikula Vox TV? Nebo ano, on děkuje za to, že my podporujeme Jaroslava Šikula? Ano. Je to složité, nesnažte to pochopit, tak to prostě je, život pluje vesmírem. A Honzík Eš za 200 korun, kluci, kdybyste chtěli žít ve hře, která by to byla? Vlastně tohle si lidi strašně idealizujou a většinou ty hry fakt nejsou světy, ve kterých by ty lidi chtěli žít. To se mi líbilo, jak prostě každý chce žít ve svém světě, kromě fanoušků Warhammeru 40 000, kdy v něm rozhodně žít nechtějí. No. Jako ne, jo, já bych třeba... Ale my žijeme ve hře, ale... V Candy Crushi, nebo... Já Candy Crush nehraju, kuci, jo. Já v Hnefatafl bych chtěl žít. Tak jako čekal bys, až někdo vezme sekerou. Ale já bych jako třeba klidně ve Skyrimu, proč ne? Ty vole, to ne. Ale já bych tam jsou všichni debilové. Ale v celém jako v tom vesmíru vše... Ale tak jako pravda, byl bys tam nejchytřejší. A to je co říct. Stavěcí strategie jsou super, protože tam žiješ jako ve městě, tak zajdeš si do imperiálního města na dovolenou prostě. Pohoda, ne? Jako třeba já hraju Traffic Fever 2 a tam týpka, co někdo střel do kolena. Jako jezdím s mými vlastními vlaky na výlet. Tak. Hele, měl bys svého vlastního fanouška, já to teď kombinuju všechny ty Elder Scrolls, který by tě vždycky jako
přišel přivítat, no to by bylo úžasné. Mě by zajímalo, jestli ve Starfieldu taky bude nějaký týpek. No jasně, říkat, budu, už ho ukázali, ne, ano. Chtěl jsem mít kosmonautem a trefili mě paprskometem do kolena. Budeš tam mít svoje fanoušky, prej. A nevím, jestli strážit. Ale neřekli jste tu hru teda ještě. My hrajeme? Traffic Fever 2. Tam jezdí vlakama s panákama na výlet, vždycky koukám, kde bydlej, prostě, kam jezdí na dovolenou, jestli berou trajekty nebo letadlo, můžeš si to užít. Tak ale neříkej to úplně, nepokračuj, nebo tam někdo zavolá psychiatra, tyhle. Já jsem divný, já jsem vždycky byl divný, prostě, takže podle mě jako hele, nevím, co tady hledáte za novou informaci. My už žijeme v simulaci, že jo, takže už jako to není jako... Ale veký... žijeme v blbý simulaci, prostě tady jako dálnice ti postaví, že jo, za 20 let, že jo, když to v Traffic Feveru si postavíš dálnice, teďka tyjo, právě, prostě máš. Teďka právě ten Game Master, tyjo, rozhodl, že udělá Shitstorm, tyjo, tak... no ale jako, že jo, to... Spousta lidí říká, že jako to je nejpravděpodobnější ve skutečnosti jako varianta, co to je vesmír, že to je simulace. By to jako opravdu jako je hodně pravděpodobná varianta. A nejlepší je, že... Chceš se pouštět na to? Michale, ty jsi takový chytrej, kromě toho, že jsi divnej, tak jsi chytrej, tak je vlastně způsob, kdybychom byli v simulaci, jak bychom mohli zjistit, že jsme v simulaci? O tomhle jsou velké debaty. A může postavička ze Skyrimu... Ivan bez M. Havel, prostě ABM Havel, a Ivan bez I. Havel, prostě brácha Václava Havla, tvrdil, že se to zjistit dá. Já se tím úplně jistý nejsem, protože tam už jako brousíme jako do těch složitých věcí. Může postavička ze Skyrimu zjistit, že je postavička ve Skyrimu? Protože vlastně nemůže, že jo? A ty myslím, ani že... jako hráč to nemůžeš nějakým způsobem sdělit. Prostě to není v tvej... Jsi jako vlastně nadpřirozená postava v tom jejich světě, že jo? Máš mnohem lepší možnosti než oni. A ani ty nemáš možnost jim jako vysvětlit, jako možná bys tam mohl takhle vzít sekirku a vysekat do sněhu těma partiklama nebo dekolama, jako... Žijete v simulaci, nebo SOS by se mohl napsat, tak prostě co takové udělat, prostě, stejně by to nevěřili, ale... Protože by se musel naprogramovat kapacitu, aby byli schopni... A rozumíš, jako, jako není v naší schopnosti, jakožto kdybychom byli v opravdu počítačové figurky v simulaci, to jako není v naší prostě schopnosti se přemístit do toho reálného světa venku, protože to prostě nejde, že jo? Filipe, jenom kde jsi říkal, že to bydlíš? V Bohnicích, já jsem za to jako docela rád, ale fakt se těším, až tam vrátím tady, nebo budu si připadat se normálně. To bylo, myslím, dílet South Parku, ne? Jak tam přiletěli mimozemštěni a řekli klukům, že jsou všichni simulace, že jsou prostě show, která se jmenuje Země. Jsou seriál. Jako, seriál, jsou to seriál, seriál prostě, a že ho musí zrušit, že jo, prostě. A nebejt z toho, že na té mimozemštěni našli inkriminující materiál, jo. Prostě, tak by nás zrušili, no. Tak ještě tu máme Jonáše za 100 korun. Zdraví, mohl by Dan trochu pohovořit o Kingdom Come 2? Začíná bouřka, držíte to? To je simulace. No, shitstorm se blíží. Jsem měl na hodinkách 3 bouřkový výstrahy, tyhle, tak... Tak hele, kdybys třeba někdy dělal nějakou hru z prostředí Sázavska, a o čem by tak byla? O vodákách, jak jezdí na kánoích, ty vole. Aha, takže? Začne bouřka, ty vole, a je tam velká voda a jede to rychleji, než čekali a mají z toho panický záchvat, ty vole. Takže, přátelé, Kingdom Come 2 bude vodácká epopej. Tak, přátelé, Jaroslav Šikula, ne, já hraju klasický šachy. Tak zkuste vikingské šachy, Jaroslave. Tak, přátelé, půjdem do finále, poslední, co říkám vždycky všem, vzkaz budoucím generacím. Už jste to absolvovali, tak už to máte natrénovaný. Co bys vzkázal budoucím generacím? Takové to poselství, co se jednou v Bohnicích bude tesat do mramoru. Nebuďte kokoti. To je hezký. A je to i krátký, takže ušetříš mramor. Hezký. Dneska jsem se snažil vzpomenout na to, co řekl nějaký, zase jsem skočil Michalovi do řeči. Ne, jako já už jsem řekl tolik poselství budoucím generacím, že už chci jenom držet kušnu, že jo, prostě podle mě by každý se měl starat o svý a měl by dělat to, co ho baví, jako to je celý prostě. A nevysílat se moc do ostatních, pokud možno, no, celý. Já, že jak mám ty děti, tak přemýšlím, jako, že jim nezděluji takový ty důležitý životní pravdy, takový ty jako vždycky ve filmu, jak ten tatínek prostě říká, jo, musíš, chlapče, se vždycky postarat o svoji mámu a tak jako. A
A ono, jak ty děti rychle rostou, tak neuzjistíš, že už jsou ve věku, třeba, že už jako vlastně jim to řekneš, akorát teď jim nasereš, že jo. Takže to teďka u té nejstarší už to možná jako ta období přichází, jo. Tak a teď jsem jeden americký podcaster řekl docela zajímavou hlášku. Chovej se, jako bys byl, jako když byl ve filmu hlavní postava a nechtěl bys, aby ta postava byl čůrák. Což je docela dobrá rada. A dneska ještě jsem včera někde poslouchal, nevím, kde to bylo, v nějakém filmu, ty vole. Jo, to Arnold, je ten dokument o Arnoldovi. Tak Arnold jako teda k jeho spoustě politických názorů mám výhrady, on by měl k mým, ale já ho nezajímám. Nicméně tam říkal, jako, že mu nějaký jeho mentor říkal be useful, což je taky jako dobrý docela. Ale on některý lidi zase snaží být užitečnější, užiteční napáchají víc škody než užitku, teda dost často. Co se týká i Arnolda, teda to potřeba říct. Zatím se tady FK, která Šikulovi děkuje za 500 korun a Jaroslav Šikula začali přehazovat o rum, který je vynikající. Je to platinový, to znamená, já teda to ještě, pardon, ještě by mě zajímalo teda, aby se mohli dopřeházet. Tady dáme teda ještě jednu rychlou kauzu. Minář měl rozdat šperky za 500 000, evidence na Hradě chybí. Jenom abyste tomu rozuměli, pan Minář podle toho to vypadá, že chodil do hradní šperkovnice a tam aktuálně chybí různé šperky, tu prsten, tu něco, za 500 000 celkem někam to rozdával. Nějaký komentář k tomu? Já nevím, mně už to vlastně přijde takový, já už bych to všechno zakázala, tyhle ty internety, protože... To je fotka ze včerejška, by the way, ho vyfotil Blesk, myslím. Já jsem teďka, a to je zase na dlouhý povídání, ty vole, že tyhle ty příběhy novinářský, mám k ním obrovskou rezervu, protože jednak jako už se to vlastně často píše i o mně a prostě vím, jako, jak to je v reálu. A teď jako kauza, na který jsem se já sám nachytal a omlouval jsem se za to pak dokonce. Kulomety za 1,5 miliardy, jestli jste zaregistrovali. Ne. No, to jsem Česká televize, v Reportérech, nebo co to je, prostě udělala reportáž, že si armáda objednala 1000 kulometů za 1,5 miliardy, což znamená, jeden stojí 1,5 milionu, a že to je prostě totálně šmečko, že v Norsku, že to koupili 5x levnějc, ty vole, podvod, a neznámá firma, co má sídlo někde v lese, prostě nikdy kulomety nikomu neprodávala, a prostě hrůza. A tak jako mě to vojenství zajímá, že jo, nějaký zbraně mám, tak jsem si říkal, tyjo, 1,5 milionu za kulák je fakt docela dost prší. Doufám, že to slyšíte. Když jste něco slyšeli ve zvuku, nevím, jak je to slyšet, tak se nám tady spustil simulační déšť teda. Takže vypadalo to úplně jasný šmečko, protože prostě ta cena je úplně absurdní prostě. A tak já jsem ale teda fakt jako teda zapojil kritický myšlení level 1000, ty vole. A začal jsem jako... kalkulovat, jako fakt jsem googlil jak svině, hledal jsem ceny všech komponent, co jsem, jako fakt jsem si přečet ty smlouvy zadávací od té armády, z toho jsem dedukoval, protože tam to nebylo napsaný výrobci a byly tam prostě jako specifikace, co to má být, tak jsem podle těch specifikací hledal to, co tam teda jako je součást té ceny. Prostě sestavil jsem si kulomet maximálně, jaký jsem si dovedl představit. Ještě jsem si k tomu něco přihodil a vyšlo mi ty vole více jak 600 tisíc, prostě nemohl stát s nejlepší optikou, s termovizí, prostě nemohl stát více jak 600 tisíc. Volal jsem, mám dva kamarády v armádě, který se tady těchto věcí jako trošku jako účastnějí, když to probíhá. Ty mi řekli, hele jo, armádní zakázky, to fakt jako klidně může být takhle přestřelený. Ono to není zase tak jednoduchý, ale vůbec bych se nedivil. Nevěděli o této konkrétní zakázce. No a pak mi napsal ten týpek z té firmy, co je v tom lese, že jsem jako kretén a lžu. A pak mi zavolal kámoš, který taky jako obchoduje se zbraněma a říkal mi, že jsem kretén a fakt jsem mimo realitu a že ten kšeft je úplně cajk. Tak jsem tomu týpkovi zavolal a prostě jsem se o tom s ním bavil a prostě je to úplně cajk. A ta reportáž v té české televizi byla fakt jako extrémně zavádějící, když už nic jiného teda řeknu. A prostě na tom kulometu je optika termovize asi za půl míče. A když jsem se bavil s vojákama, který ty kulomety budou dostávat, tak řekli jasně, dneska na té Ukrajině opravdu má termovizi každý jouda, vole, mysliveckou za 100 litrů.
a my potřebujeme ty věci, budeme dostávat v příštích 10 letech a potřebujeme, aby za 15 let to jako bylo top. Takže prostě teďka musíme koupit tu nejlepší. A rozhodně není špatně, že to tam je. A v té ceně jsou, a teď mi řekli, co všechno v té ceně, vlastně nějaký servisy a že vlastně ty kulomety se budou odebírat v malém množství po strašně dlouhou dobu, takže do toho je započítaná inflace a rizika a všechno možný. A vlastně opravdu, že ten týpek s největší pravděpodobností má na tom úplně normální jako slušnou marži. Není to šméčko, ta firma to, navíc tam byly jako zjevný lži, ta firma je oficiální dealer výrobce těch kulometů, takže není pravda, že to nikdy nedělali, což v té reportáži tuším bylo. Jo, prostě v lese jsou, protože tam mají střelnici, což tak jako ty firmy, co dodávají zbraně, obvykle mají, protože tam ty zbraně kompletujou a jako nemůžeš mít střelnici na kulomety v prostředku Prahy, logicky, tak to mají v lese, aby nikoho jako neotravovali hlukem. Je prostě úplně zavádějící sračka. Což tam ještě to sváděli na Babiše všechno. A já jsem si fakt říkal, ty jo, ty jako profesionální novináři ve veřejnoprávním médiu tohle vypotili s mnohem většíma prostředkama, než jsem měl já. A já jsem to během 24 hodin dokázal zjistit. Dobře, ještě jistá šance, že teda jsem obětí spiknutí těch jako lidí, co jsem se s nima bavil, ale těch lidí bylo dost, včetně lidí z armády, který mají na starosti zakázky. A všichni mi vlastně řekli víceméně to samý a neměli tuhle zakázku teda. A dobře je známa, nejsou to jako korupční svině. A teď jako prostě si říkáš, ty vole, tak teď už jako, tohle to je fakt jako úplně exemplární případ, jako a nevěřím už ničemu, takže vlastně tohle může být pravda a nemusí a to, jak se v tom jako vlastně teďka hnípou, aby Zeman je pryč, jo, prostě furt se řeší vlastně kraviny, že někdo ukradl příbory na Hradě, vlastně mě to ani moc jako nezajímá už, jako, že, ale jako, jestli jo, tak je ten, jako já mináře se nechci rozhodně zastávat teda, jo, jako, ale není mi to sympatický člověk a tak, ale... Já už ani nevím, jestli jsme slyšet, tady se nám strhlo. Ale já myslím, že jo, když takhle mluvím zblízka, že jo. Strhla to, přátelé, ale... FK to, FK vzdává dražbu, takže já dám úplně ještě poslední dotaz. Je nějaká série, plácnu třeba, jako byl Pán prstenů, co by se podle vás byla i super jako věc pro hru? Tuny. Jako podle mě jsou strašný kvanta. Podle mě jsou strašný kvanta, protože podle mě se realisticky implementovala jako menšina. Někdy proto jsou chráněný obchodníma značkama a tak dále. Jako třeba ten Warhammer 40 000, jako podle mě ten vytěžitel je do nekonečna. Ale oni se je chrání, že jo, ty svý značky, takže to nepůjde úplně jednoduše. A takhle věci bude obrovský množství, protože samozřejmě ty všechno neznáš. Všelijakých fantasy série, tak je mraky no. A když jsem četl Rogera Železného, Amber série, Amber. Byla super. To je o světě, kde nefunguje střelný prach, tak se tam šermujou, když mají vlastně pokročilý technologie jiný, tuším, a prolíná se to dimenze nějak s naší zemí, nebo co, jako, já už jsem moc, bylo super, jako, určitě by to bylo dobrý film nebo něco, ale blbý je, že prostě si to vezme Netflix nebo Apple, tak vlastně tam všichni budou řešit úplně jiné věci, než se řešili v té původní knížce. Filipe, ještě ty máš něco? Já souhlasím, těch serií je fakt strašný kvantum, jako a nenapadá mě momentálně žádný, který bych já chtěl, aby se předělalo do hry. Jo. Tak jo, přátelé, než nám tady, my tady máme průtrž, jak jsi to říkal, Matrixu, takže já my se... Já to mináře s těma řetězem, ty vole. Já ti to nechám vytetovat na ruku. Přátelé, vítězem, králem chatu je Jaroslav Šikula. Jaroslave, vy už to znáte, produkce zavináč Vox TV, my vám tady podepíšeme láhev. To sbírá ty rumy, ne? Ty ano, ano. A já vám všem děkuju a my se uvidíme zase příští týden. Tak jo, a přežijte tady bouřku, jestli i u vás. Dobrou noc a dobrou chuť.